Tak čau, opice a opičáci. My tady dneska pro vás máme fakt super epizodu, protože naším hostem byl Honza Hvízdal. A Honza je, jak ostatně uslyšíte, hrozně zajímavý týpek. On totiž žil asi dva roky na Špicberkách, kde se živil jako vůdce psího spřežení. v zemi, o který se aspoň říká, že tam žije víc ledních medvědů než lidí, v zemi, kde je neustále 20 stupňů pod nulou v zimě teda, a kde se absolutní tma střídá s absolutním světlem. A tak jsme se hodně jako bavili o tom, co to vlastně člověkem udělá, když žije v takovýhle hostinné přírodě. Bavili jsme se o to o té přírodě, o vztahu lidí k přírodě, bavili jsme se taky hodně o udržitelném lovu. A vy, co jste už byli na našem e-shopu na aroha.cz, tak právě víte, že my tam prodáváme krill oil a ten krill oil pochází právě z těch nejčistších vod světa. My to máme teda z břehu Antarktidy nebo od břehu Antarktidy a z dlouhodobě udržitelných lovů. Jo, protože na tyhle živočichy uh, platí ty nejpřísnější lovecké limity. Já tuším, že u krylu se smí ročně vylovit asi 1% té biomasy, protože je to prostě součást přirozeného potravinového řetězce. Tuším, že u ryb asi až 10% je Ale každopádně tohle je ten jakoby nejlepší zdroj té omega-3. My vám totiž ani nemůžeme říct, co jsme zjistili, protože by za nás zaklekli. Co vlastně ta Omega 3 všechna dělá? My tady máme prostě nějaký předpis, podle kterého vám vlastně můžu říct. Já jsem si to radši napsal, ať to neskoním. Že přispívá k udržení normálního stavu zraku a přispívá taky k normální činnosti mozku a srdce. Což vám prostě jako nic moc extra neřekne, že jo? Ale já věřím, že když si to vygooglete, normálně omega 3, tak zjistíte, jak hrozně důležitá je, jak hrozně důležitý je dostávat z pestrý stravy k sobě, do, do, do těla a když už to nedostáváte v té dostatečný míře, takže je dobré to suplementovat a když už jako suplementovat, tak ať je to aspoň to nejčistší a nejúčinnější, jako to máme my právě z toho krylu. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Jo, ještě vlastně, jo, vy jste nám to, vy jste nám psali, jestli by, bylo, jestli by jsme vám občas mohli říct, jestli je dobrý si tuhle epizodu poslechnout, nebo je lepší se na ní dívat. Tak tady vám můžeme doporučit, abyste si tu první polovinu třeba poslechli v nějaký podcastové aplikaci, ale tu druhou polovinu, kdy nám Honza začal ukazovat své fotky právě ze Špicberg, tak abyste se na, na ně mohli s náma podívat, jo, abyste se mohli kochat, protože to fakt stojí za to. A. Pak nám napište, pak nám napište, jestli se vám tahle epizoda líbila, napište nám to nevím kam do komentářů na YouTube nebo na Instač, nebo na Facebook. Ciao. 3 2 1 Adame, je to tvoje. Děkuji, děkuji. Já jsem dostal úžasnou příležitost to představit. <laughs> to, to <nechce. laughs> Takže dneska k nám zavítal nezaměstnaný dojíčkráv, vůdce psí smečky, a profesionální sběrač psíhoven, fotograf a dobrodruh Honza Hvízdal. Ahoj, vídáme tě. Ahoj. Ahoj, ahoj. jsem chtěli říct dobrý druh. Dobrý druh. Dobrý Pane. druh. Dobrý druh. Takže z toho se posral. Pane. Já do, já do toho musím hodit v suvku. Já bych hrozně rád přivítal i tu paní z plzeňského pracáku, která vždycky, když přijedu ze světa a řeknu jí, že jsem dojč nebo Česa třešní, nebo, nebo vůdce psího spřežení, tak vůbec jako nevěří, co ten člověk dělá, takže Opravdu to tam je. A jestli budu potřebovat zaplatit sociální a zdravotní, tak bych vás zase potřeboval. Zastavím se tam v září. Já ještě taky pošlem tohle video. Ano, mohli bychom poslat tohle video. Opravdu to dělám, neužívám. Prosím tě, ale jak se jak člověk, který chodil jenom 9 let zpátky nebo 10 let zpátky na Pozenskou univerzitu, jak se dostane na Svalbard? Tak jsme na tebe narazili, Métera? Jo. Tak ta cesta byla hrozně jakoby dlouhá. A vedlo to, vlastně začalo to někdy 9 let zpátky, kdy jsem vlastně zjistil, že už nemůžu být moc v Čechách, že mi to prostě nedává smysl a vlastně manželka mýho nejlepšího kamaráda vlastně našli rakovinu a potom za dva roky, za dva roky zemřela a nechtěl bych začínat takhle smutně, ale ono je to vlastně, vlastně je to to nejdůležitější, kdy jsem si vlastně uvědomil, že nechci žít tak, jak žiju v Čechách, a je tady spousta lidí, kteří jsou schopní tak žít. A mně to nedávalo smysl, takže jsem se snažil najít nějakou cestu pryč. A v té době byl hrozně ten Zéland, já vím, že je, to, že, je to, že, je to, že je to modní v broadcastu, že tak, když se řekne Zéland, tak se mluví hrozně dlouho. No počkej, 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 dva ze tří tam nebyli, jo? Dva ze tří tam nebyly. Zase tak jako modní to není. Dobře, no. Ale zdravíme všechny posluchače, kteří jsou právě na Zélandu, protože víme, že nás hodně lidí poslouchá, co jsou právě na Zélandu. A kdyby Zéland nebyl tak daleko a nebylo to tak těžký s výzama, tak jsem tam asi teď znovu. Já, to mi hrozně chybí, no Ale... To je trošku odbočka. <laughs> tak jsme se rozhodli, tak jsem se rozhodl, že vlastně pojedu na Zéland, že uteču. A byl to takový můj kamarád David Beran má takovou tezi o escapismu. Aha. A já si pořád nejsem jistý, jestli je to něco hezkého nebo něco špatného. Jestli vlastně je dobrý utíkat nebo je špatný utíkat. Aha. Ale v té době mi to bylo plus minus jedno. A to byla ještě doba, kdy vlastně víza na novém Zélandu. Si člověk mohl takzvaně koupit, hmm. že ještě nebylo, tam bylo asi 1500 víz a stačilo vlastně zaplatit ten poplatek, který byl nějakých 200 dolarů zélandských. A člověk vlastně na ten Zéland mohl odcestovat na tu working holiday, hmm. který je fantastický. A tak jsme si je koupili. V téhle době já myslím, že je tam snad 10 000 aplikací každý rok, že se tam hlásí strašně moc lidí a že je to opravdu časový souboj, že já. jsou snad ty firmy, co nabízejí, že tě tam dostanou. Hmm. A to jo. je nějak teď, že, že oni mají předem stanovený snad datum a čas, když Přesně se spustí tak. ty žádosti a hned je to pryč, že Protože na to všichni čekají. Vždycky to byl první březen a já jsem si ty víza vlastně koupil řekněme 30. března. Jo. V téhle době už vždycky 1. března všechny ty víza vždycky. jsou vyčerpaný bez, bez šance a tak jsme tam odjeli, letěli jsme vlastně přes Koreu a tam byl první stopover. Přes severní Koreu, <laughs> přesně tak. No, já, konec, jsem slyšel, čas... já jsem slyšel ten poslední podcast, ono to bude asi s nějakým časovým odstupem, ale jenom bych chtěl zmínit, že ve Plzni protože jsem ze Splzně. Takže ve Splzně, nemáme... Plzeň nevypadá jako Pyongyang. Ne. To je hrozně řekl, protože jsem se cítil... Věděl jsem, že jsem půjdu a před týdnem jsem slyšel podcast o tom, že jako v Pyongyangu to vypadá jako v Plzni a já si dovolím nesouhlasit. A viděl jsi tu fotku? Viděl jsem tu fotku. Já, já se opravdu nevypadalo to tak, jak v Plzni, ale někde jako v Praze na Jižním městě. Nebo ne, <laughs> ne, taky, nevím. Byla to v obdobná tramvaj. No. Tak, no, jako nev... tramvaj, baráky, všechno stejný, jako, hmm. identický nebo... <laughs> <laughs> to a, to a, taky se omlouváme Klatovům, protože údajně jsme řekli něco ošklivého na Klatovi a už vůbec nevím co. Těho. Já už tak se taky nepamatuju. Ně, něco, něco, že to tam vypadá jak v Pionkangu, taky nebo něco takového. No. Hmm. Takže tak ne, Demilitarizovaná zóna, vypadá. jako... DMZ, DMZ. DMZ, yeah. no. <laughs> No. No promiň, letěl jsem přes Koreu. Letěl jsem přes Koreu. letěl jsem přes Jižní Koreu a mají tam fantastický street food a byl to fantastický, fakt úžasný týden. Jestli a... máte šanci letět do Koreji, tak určitě letěte do Koreji, strašně hezký lidi, strašně fajn lidi, co pomůžou. Plastika. <coughs> Jaká plastika? Já jsem to taky nepochopil. Jsi říkal hezký lidi, ne? No hezký... Jo takhle, no, no jasně, krásný. <coughs> <coughs> No a tam jsme strávili vlastně týden a letěli jsme na Nový Zéland. Mm. A ještě jsme měli to štěstí, že z Aucklandu jsme hned vypadli, protože to nějak nedopadlo s autem, takový ten klasický život. Přiletíš na Nový Zéland, koupíš auto, jo. jedeš dělat dosadu, jediný, co vlastně v následujících dvou letech chceš dělat, je cestovat mm. a, a užívat si života. A tak jsme vlastně letěli, letěli jsme do Queenstownu, což možná asi úplně moc lidí nedělá. A já si úplně pamatuju, jak jsme letěli tím letadlem přes ty jižní Alpy. Hmm. A to je prostě úplně fantastická země. Hmm. A doletěli jsme do Queenstownu a vypadalo to jako jiný svět. Zélo, no. A tam oceň na třešně. No. A tam tam dole něco je jako třešně? No jasně. Cromwell. Meka. Nejvošklivější no. okay. město na Zélandu. <laughs> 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 velký, velký plastový ovoce a spousty sadů. Yeah, yeah. Okay. A, a... Zéland tam tyjo, já jako, já vždycky na mě vyskočí nějaký takový ty fotky, jak máš na Facebooku nebo na, na Instagramu taky ty memories. Hmm. Tak na mě furt vyskakují moje teda memories a já si vždycky říkám, ty vole, bych jel na zelen, ty jako po každý, jo. Protože tam na tom zelenu, měl jsi šanci to procestovat celý? Celý. Mně přijde, že každých 100 kilometrů je to prostě úplně jiná čas, čas světa. Prostě. Hmm, tak ono je to jako, když vezmeš ty dva ostrovy, hmm. tak vlastně vršek severního ostrova je na úrovni Melbourne, hmm. což je prakticky subtropický a jejich jižního ostrova je 4000 km od Antarktidy, hmm. což je svým způsobem jakoby polární na no. Stewart Island. Takže jo, nejlepší život. Strašně špatný auto. Strašně špatný auto jsem koupil. <laughs> a ujeli jsme s tím asi 30 000 km, jednou jsme málem umřeli. A když nám praskla pneumatika, fakt, že jsme dojížděli, jeli jsme, jestli znáte Tongariro, hmm. samozřejmě spá na prstenů. A Jo. a jeli jsme přes Tongariro a hrozně, hrozně, jsme se potřebovali posunout třeba 700 kilometrů za den, takže jsme to pořád valili prostě 110, 120 s kempervanem a. a. pak jsme dojeli na jednu křižovatku a tam prostě praskla pneumatika. Mm. Takže kdyby nám praskla v těch 110 s tou 100 kilovou postaví, kterou jsme měli za sebou, tak, tak to asi nebylo veselí. No, ale... Jak dlouho tenhle ten vejlet trval? Hele, na Zélandu plus minus 13 měsíců, pak mm. nějaký dva měsíce v Polynézii, Samoa, Tonga a Fidži. Mm. A pak vlastně Ázii jsme letěli na Bali, z Bali na Jávu, Tajsko, Vietnam, Kambodža, Malajzie. A do Nepálu jsme se dostali tři dny, což je jakoby vrcholem toho, toho tripu měl být Nepal. Mm. A tam jsme se dostali tři dny po zemětřesení. No. No. Okay. Takže tam jsme akorát přestoupili. A docela sranda byla, že jsem svojí mamince, to mi bylo 28 let a říkal jsem jí, že se budu snažit dobrovolničit v tom Nepálu, ale já jak jsem měl tu velkou kérku, by ze Zélandu, tak jsem tam měl hodně infekcí, takže jsem celou, celý Zéland jsem... Nebo ne, celý celou Ázii jsem vlastně jel s infekcí na ruce. Ono, když spíš v autě hmm. a děláš si jakoby kerku přes celou ruku, tak to není, není ideální varianta, co se týče hygieny. Hmm. Takže já jsem v Ázii měl celkem dost infekcí a hodně jsem tam byl na antibiotikách. A moje matka jako rezolutně řekla: Nikam nejdeš, nikam hmm. dobrovolničit nejdeš. A já jsem říkal, že jdu. A vlastně jsem jí posílal fotky pořád ještě z Větnamu a nějaký i stáhnutý z Nepálu. S a... takovým tím vodoznakem. Bez vodoznaku, já byl chytrý, anebo jsem to kropoval. Ale vlastně už jsem byl v Čechách. A to bylo asi to, spousta cestovatelů to zná, že prostě přijedeš domů a vlastně ty lidi chceš překvapit. Takže jsem po 19 měsících nebo po 20 se ukázal doma a zeptal se jí, jak vajíčka, a ona začala brečet. A všechno bylo v pořádku. A. a tak to je taková, taková klasická trasa, tak jaký popisy, že hodně lidí, co i do Austrálie nebo na Zeland, tak tam někde pracuje, že jo, potom vyrazí Jasně. na dva měsíce nějaký ten pacifik, a, nebo hmm. na měsíc pacifika, a pak třeba na měsíc Azii a přesto Bali pak letí zpátky. Nebo Přesně nějakej tak. Je hodně oblíbený. A ta měsíc. Polynézie byla teda první kulturní šok, protože já jsem si nějak v Koreji jsem si připadal jako dobře, hmm. no, přišlo až jako evropský. A ty jsi byl ve městě v Koreji? Já jsem byl, já jsem byl v Soulu a okolo Soulu. A, jenom. Mm, okay. Jsme tam jeli asi na street food vyloženě, protože to jídlo je tam fakt fantastický a nějaký hory okolo, ale spíš jako takový kulturní výlet. Byl to první, první moje azijská země. takže, mm. Ale tam jsem si připadal strašně evropský, Zéland je úplně evropský, tam jako není co řešit, kromě mm. toho, že na kruháčích jezdíš v opačně, samozřejmě prvních pět pokusů, jako vždycky do protisměru, jak se jezdí naopak. Ale když jsem přiletěl na samou, tak to byl vlastně první kulturní šok. A myslím si, že jestli někomu můžu doporučit, nebo jestli někdo je na Zélandu, tak Vanuatu, který je trošku divočejší, anebo Samoa, tak to je prostě... A kvůli čemu? A kvůli lidem. Jsou úplně, my jsme vlastně přistáli na Samoe a tam žádný, žádný domy tam nemají vlastně stěny. To jsou jenom sloupy hmm. a jenom střechy a ty lidi byli strašně vyčilený, byli strašně klidný a, a, asi to možná mělo vliv, já mám takovej, ten můj přístup k tomu životu je, že úplně v té západní civilizaci jako mi to nesvědčí. Já si myslím, že jsme strašně úspěchaný a že spoustu věcí děláme zbytečně, že bychom se měli možná soustředit trošku víc na sebe, hmm. než na to všechno, co je okolo nás. A na té samoje jim to bylo plus minus jedno, jim bylo jedno, jako kolik vydělají peněz, jim šlo o to, aby si chytli rybu, aby si chytli chobotnici a nejdůležitější bylo, aby byli jako v tom kruhu rodiny. Takže já mám vystudovanou antropologii a Samoa vždycky byla, jakoby antropologové hodně jezdili do Polynézie. A... A, či, a čím to je? Čím to je, protože to byla britská tradice a dělali se tam ty terénní výzkumy. Bylo to, bylo to jako místo, které bylo strašně vzdálené a kde ty kultury vlastně žily úplně jinak. Hmm. Ono asi tím studiem těch původních kultur, které hmm. do dneška jsou někde třeba v Amazonii, že nebo na hmm. takových opuštěných ostrovech, zachovaných stále, tak tím ček, ten, který s tím zabývá, tak asi umí jako dost věcí pochopit potom, hmm. co se týče historie. Asi, no. To je strašně hustý, oni dělali třeba Uh, oni dělali třeba, jmenuje se to Cargo Cult, mm -hmm. a oni když viděli, když viděli Američany, jak tam vlastně vítají v letadlech, tak oni stavili z rákosu letadla, protože si mysleli, že ty letadla jim jakoby přinesou, přinesou bohatství. Možná můžela vy, vygooglovat Cargo Cult, Cargo, anglicky kult. A to je docela sranda. cargo, to mě, cargo kult. kult, spadla tady aplikace a oni se snažili fakt jakoby z toho rákosu. Jinak ještě teda, že než to tam lavin nahodí, tak pro ty, co nás posloucháte, tak teda jako se omlouváme, ale tohle je další taková epizoda, která bude možná trochu vizuálnější, protože Honza nám přines spoustu fotek z celého světa, nebo respektive hodně z, Arktidy, z Antarktidy a to tam všechno máš. Mm. Takže jako rozhodně doporučuji přejít potom na video, nebo si to pustit znova na video. Na YouTube. Myslím, že to bude zajímavý. To doufám. No nicméně Cargo Kult, jo, to je, o tom jsem ani neslyšel, já jsem slyšel. Kult, C-U-L-T, už ho tam máš. A ono je to hrozně vtipný, kvůli tomu to říkám. Když dáš obrázky, třeba tam, <laughs> ono je, on je to strašně dobrý, tohle je ta antropologie, která mě hrozně bavila, že ta je dobrý, je, tahle je krásná, jo, to, to je definitely. prostě boží. Čekáš, čekáš na dar z nebes. A oni to stavěli kvůli čemu, si říkal? Oni to stavěli kvůli tomu, že si mysleli, když tam jezdi, když tam jezdili, když tam lítali ty Evropani, koukej na ten satelit fantastický. Ten ze Slávy, ne? Bylo jasně, bylo. že jo. Oni si mysleli, že jim to přinese bohatství. <laughs> to je skvělý. <laughs> jo, je to, je to skvělý. A to byla ta antropologie, která mě bavila, mě ta věda obecně bavila. Jako je to zajímavý, ale pak jsem se i na vejsce dostal v chvíli, jsem myslel, že budu učit, hmm. ale dostal jsem se do takový skepse sociálních věd, že prostě to byla teze na tezi, hmm. prostě článek na článek, ten rozebíral to, co rozebíral ten přední, a ten další tohle. Reflexe na reflexe. Reflexe na reflexi a už jsem z toho byl <laughs> strašně. Fakt jsem z toho byl hrozně unavený. Takže už jsem neměl chuť. Ale tohle, tohle byla ta antropologie, která mě fakt jako bavila. Tak na tohle je zajímavý, že ty původní kmeny, a hmm. vůbec té téma samou sobě hmm. Jako to se nedělí, že tohleto tě bavilo, no. A my máme pak do budoucna, jestli se dostaneme k nějakým budoucím projektům, tak mm. tam mám něco zajímavého, co bychom chtěli dělat. No pak řekni. S jednou takovou pražskou produkční společností. A je to taky navázané trošku na to antropologii. Ale myslím si, že je to super věda v tom jádru. Mm. A, a no, tak. Teda, tak dost, byl se na Samoe a jak se teda ze Samoe dostal, nebo i v Nepálu, jak se prostě dostal na Svalbard? Svalbard, o... To bylo, to, protože... promiň, to, bylo, to bylo hned potom, nebo? Ne, pak jsem se vrátil, zamiloval a rozhodl, že budu žít v Praze. Ok. <laughs> nebo ne, úplně rozhod. ale jako věděl jsem, že chci, že chci jít zase pryč, okay. takže escapismus 2.0. A, a co, je, co je to prosím tě za tezy teda? To jsem escapismus. Nepo... No. No že když ti něco nevyhovuje, tak si zvolíš nějakou formu úniku a nějaký místo, kam utéct můžeš mm -hmm. a totálně překopeš svůj život a vlastně změníš to, co tě na tom vadí. To znamená, že jako, když pracuješ v kanceláři, mm -hmm. tak prostě najednou půjdeš prostě trhat třešně a budeš žít jako totální hippík u jezera na Zélandu mm -hmm. nebo v Kanadě nebo cokoliv. Prostě nabouráš, nabouráš ten standard té společnosti, nabouráš to, co vlastně děláš tady tak to dotáhneš do úplnýho extrému. Zkusíš všechno, co si přemýšlel, jestli... Já jsem na Zélandu dojel krávy, proto vím, že už se jako v životě ničeho neleknu, proto mm. to byla tak strašná práce, nebo jako strašná, já tam zůstal 4,5 a půl měsíce, mm. ale oba moje rodiče jsou zemědělský inženýři ze Suchdola, protože maminka chtěla studovat přírodovědu, tak za zakomančují, řekli, chcete přírodovědu, tak budete studovat zemědělství. Jo, krávou, takže, takže, <laughs> takže takže klasika hmm. a jako když jsem jim zavolal ze Zélandu, že máme 1800 krav a že budu, že budu pracovat jako na mléčné farmě, tak tak prostě se smáli, no. Co jste tam ještě teda dělal, kromě třešně? Hele, třešně? Vyráběl jsem víno Což mm -hmm. mě rozbavilo. V Marlboro nebo jo, někde? jasně. Tam, ty vole, jasně. nejlepší víno. Nebo jako, nevím, nejlepší, ale vynikající. Vynikající víno a hezký hodně slunce. A pak jsme dělali v nějaký tiskárně. A pak vlastně jsme dojeli krávy a dali jsme si druhou sezónu třešní zase. Protože třešně jsou skvělý. Mm. Prostě třešně jsou dobrý, jsi u jezera, děláš osmičky a vyděláš spoustu peněz, který pak utratíš v fázi, mm. který, což je naprosto. ono ještě i, i tohle, ty si říkal, že jako jsou dva takový extrémy, jeden ten, ten v ta, ta kancelářská krysa, mm. co, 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 prostě maká a v těch 60 nebo 70 nebo bůh v kolika, bude do důchodu s tím, že prostě, nevím, za život pracovala, někde seděla, že jo, a teď jako mm. se to bude užívat. A, a druhý extrém je, někdo, kdo teda jakoby uteče, stane se z něj nějaký hippík a bude žít jako ve v stanu na pláži nebo něco podobného. Mně hmm. se třeba jako líbí, nebo takový cíl je jako, být takový bohatý hippík, jo. jo. to je super. Jo, víš, ví, že <laughs> prostě <protože laughs> ne, ne, nemusíš jako řešit nějak moc jako peníze, nebo že minimálně hmm. už máš našetřeno tolik a investuješ třeba, vlastně na trzích to máš zainvestovaný, takže tě ty výnosy v podstatě hmm. uživí a což mimochodem a na to nepotřebuješ zase tolik miliard jako, nebo milionů, co si lidi myslí hmm. a, a, v podstatě jako za našetřenýma pár milionama asi jako, můžeš krásně žít někde i v zahraničí a jednou z těch je, výnosů. To mě baví. A to je takové, jako, to si myslím, že takové, jako, není všechno jako bílý nebo černý, tohle mi přijde hmm. jako, takové, jako, realistický nějaká prostřední varianta. Tak vždycky pro mě vždycky je super jako vydělávat peníze, tam, kde to má hodnotu, a utrácet je tam, kde samozřejmě Bejší, no? věci jsou věci jsou levnější. Hmm. Ale s tímhle naprosto souhlasím a proto mě baví Norsko třeba teď. Hmm. Protože hmm. za prvý jsou tam fajn lidi a ta země je krásná, a za druhý samozřejmě, pokud budu převádět norskou korunu do český, tak pak tady můžu mít hezký prázdniny a nemusím se úplně stresovat hmm. tím, čím jsem se stresoval. A skončili jsme u té Kanady hmm. nebo u té Prahy tak jsem si našel práci tady v Praze a nedal jsem to klasicky. Jako bylo to, bylo to na mě hrozně moc. A někdy v kanceláři, nebo No, ve špatný kanceláři. <laughs> <laughs> jako našel jsem tam dobrý kamarády, ale, ale byl tam můj... Dostal jsem takového vedoucího, který prostě neměl vůbec... Vůbec to neměl smysl prostě. Vždycky jsem chtěl ve 4.30, jsem chtěl jít cvičit do Domina. A... Chtěl jsem mi prostě cvičit a on věděl, že ve 4:30 potřebuji odcházet, tak si mě ve 4:28 zavolal a chtěl mi tam prostě 30 minut dávat úkoly, abych je musel dělat do 6. Prostě tak klasická taková ta věc, jak prostě je to velký špatný. Mm. A, a v té firmě jsem prostě věděl, že nechci zůstat. a nejlepší věc, která se stala, že jsem prostě pak dal výpověď a dostal jsem vízi, víza do Kanady. Mm. A jeli jsme do Kanady. Trhat třešně. Klasika? šešně <laughs> jsou dobrý, javka jsou hrozně těžký. Třešně jsou fajn. A vlastně klasika zase: Koupený Kempervan, nádherná Britská Kolumbie, jako Vancouver, hmm. v létě super. Hmm. pak vlastně do Okanaganu, já mám hrozně rád místa, kde se pěstuje víno. To je jako to Malborou, to je jako to centrální Otago na Zélandu, který je skvělý, jako Okanagan. Ono by spousta lidí neví, ale v Kanadě je třeba plus 45 nebo plus 43 v Okanaganu, jakoby v jižní britský ja. Kolumbii, no. Nádherný. Tak to, je, to je, to už je tam skoro někde u Kalifornie, hmm, ale... Mh, mh. ale... jako víc, víc centrálně. Jo. A víc by dovnitř. A jsou tam jezera, prostě je to tam hrozně hezký, je tam dobrý víno. Tady tam jsme viděli prachy a pak jsme dali hodně dlouhý road trip, přes Albertu, přes britskou Kolumbii, přes Yukon, na Aljašku a vlastně na hranicích úkonu Aljašky jsem potkal psa. <laughs> a to bylo jakoby, jak když jsem byl mladší, tak mi vždycky nějaká, nějaká žena mi říkala, že má jakoby vnitřní pocit, jako že cítí něco. A já jsem vždycky říkal, to je blbost, tam nic jako není. Čistě racionálně, jako nic hmm. takového neexistuje. A tohle byl plus minus první okamžik, kdy jakoby já jsem, se, já jsem se na to psa podíval, a věděl jsem, že prostě to chci dělat. Mm. A pak mi všichni říkali, jako, spousta lidí umí hrozně dobře soudit a spousta lidí ví věci líp, než jako člověk sám. A já jsem prostě věděl, že to chci dělat. Mm. Tak Češi jsou v tomhle dobrý, jsme, že specificky. Jsme, fantastický, <laughs> jako. Národní sport, no, tady každý Já je. si pamatuju, já si pamatuju Všechno? kamaráda. Ty ani nevíš, jaký plemena, jak mají vysoký kohoutek. A říkám, no, ale prostě to chci dělat, prostě budu tomu věnovat energii, budu se snažit, věci načtu, jako v tu chvíli, kdy máš Google, tak máš vlastně jakýkoliv zdroj informací, tam hmm. je to, v tu chvíli je to úplně, úplně jedno. Co a... to bylo zapsat pro mě? Já tě do toho no šličen. bylo to hasky. Ja. <laughs> a byl to aliášský hasky, což je vlastně, což je vlastně míchaný plemeno a já se omlouvám, jestli budu používat nějaký anglicko-český názvy nebo něco takového, protože posledních deset let mluvím hlavně v angličtině tak mi ty český občas vypadávají. Ale mluvíš daleko líp, protože Adam, když se vrátil z Ameriky, tak mluvil vlastně jen v, Americe, v, americ, v američtině, že jo, a, a machroval tady na nás na všechny, že už si vlastně češtinu na ani nepamatuje. A hlavně v Nagánu no. jsme se smáli, jak drověk, když no, říkal no, to, no. tohle je důležitý turnament, a všichni se smáli, a já jsem pak, že o dva roky v zahraničí a vůbec jsem neznal český slova, ne. No. Takže jo, takže no. je to pravda, jo. jo, jo. je to pravda, jo. No. No nicméně, ty, my, my zmiňujeme ty psy, protože to je vlastně to, čím ty se teďko nějakou dobu živil že? Hmm. Na, na těch špicberkách. Přesně tak a já jsem se tím živil, živil v, vlastně i v Kanadě. Jo, ok. A a tam, kde jsi začal teda. Tam jsem začal jo. a jakmile jsem viděl vlastně toho pejska, mě hrozně dostalo, že to byla, to byla malá čubinka, jakoby alieskýho haskyho tím, jak je to míchaný plemeno, tak prostě ty psy můžou být malý, velký, mm. prostě většinou jsou to, většinou jsou to nějaký tažný psy míchaný potom a s dalšíma plemenama, s vlčákama, s ovčákama, s border colliem, a my jsme měli chrtí, mm. jako aviařský husky s chrtem, který byly, byli, byli nádherný. A jak jsem viděl, jak prostě ten pest tahá, tak mi to přišlo hrozně fantasticky. Já jsem dělal sport vlastně plus minus od pěti let. Mm. A přišlo mi to hrozně fantasticky. A přišlo mi to takový, jako najednou jsem věděl, jak jsem utíkal od té společnosti, tak najednou mi to hrozně všechno dávalo smysl. Věděl jsem, že jako viděl jsem ty lidi, co tam dělají, ty guidey. Já mám rád lidi, rád s lidma mluvím, jsem takový otevřený. Hmm. Je to v přírodě, je to se zvířatama, je to nádherný v horách. Hmm. Tak mi to prostě najednou začalo dávat smysl a to je taková další věc, kterou dělám že když něco chci, tak píšu e-maily. Mm -hmm. Jakože skrytá kopie hromadná a, a píšu e-maily, tak jsem prostě poslal 300 e-mailů v okolo Ameriky. Je mm -hmm. Že jsem nejlepší vůdce psího spřežení, který nikdy ne zpřežení spřežení. <laughs> a že by mi měli dát práci, protože to budeme jakoby všechno. A, a pak jsem dostal jakoby dvě nabídky té práce, jedno byl jenom pohovor, jedna byla nabídka takový dobrovolničení v Ontáriu, ale Ontario je hrozně flat, nejsou tam žádný hory prostě, jo. což bylo to, co mi vadilo. A... Přkej, tam je Blue Mountain, tam jsem byl. <laughs> 1200? No to možná ani ne. <laughs> možná 600. To je jako kopeček zál, když Takový tam kopeček budeš, za Torontem. No a já moc nejsem na ty města, takže Toronto byla moje největší deprese v životě, protože to jsou jako... Já jsem tam byl v mrakodrapu, v nějakém Airbnb ubytovaném hmm. mrakodrapu, asi ve 30. patře, což bylo jako poprvé, co jsem byl takhle jako v takové budově. Ty vole, já jsem z toho, já jsem si připěl jak křeček, nebo jak králík, nebo něco. Jako hezký výhled na, tu, to jezero a tak, ale jako, když tam jdeš a jdeš do toho baráku a tam máš deset vý, výtahů vedle sebe a vidíš ty lidi, jak tam přicházejí a odchází, co tam bydlí, říkáš, ty vole, tady si nikdo nezná, víš v jednom baráku si tady si nikdo nezná, ani se nepozdraví nic, prostě. Tři nezná. milionová aglomerace, prostě já jsem měl z letiště, myslím, že jsem měl 47 zastávek a bylo to jenom rovně. Tam je, V Ontariu je, je nejdelší silnice, asi 6000 km, prostě úplně, úplně čistě do pekla. Takže, no. takže v Ontariu, jako by tam šlo o ty kopce, ale pak jsem dostal, vlastně přemluvil jsem toho šéfa v Kenmore, vlastně ve skalistých horách, uh -huh. v Lake Louis, což je, máš Kenmore, Banff je hodně známý, no. a Lake Louis je ještě za, tam se jezdí Světák. Mm. Takže nádherný kopce Jasper, tam je snad 54 tisícovek, nádherný kopce a jel jsem tam na měsíc a půl dělat dobrovolníka, jako by s těma pejskama, naučit se to, plus minus profesionální sbírač ven, takže prostě <hým> na měsíc a půl sbírat, lejna a, a mazlit psy a potom měsíce a půl vlastně začala sezóna a my jsme nějakým způsobem začali pracovat trošku smutně, asi to nebyl nejlepší operátor, nebo rozhodně to nebyl nejlepší operátor a s těma pejskama je to hrozně, ať člověk pracuje se zvířatama, tak je to vždycky hrozně tenkej let a pokud si člověk pořídí i psa, anebo jako když si pořídí 30 psů, tak to je závazek na celý život hmm. a tyhle lidi to asi nedělali moc dobře, ale já to v té době neviděl, takže já jsem si dal já jsem si dal jakoby dobrou sezónu dobrou sezónu ve Skalistej horách bylo to nádherný strašně mě to bavilo a když se na to koukám zpětně, tak o ty jsme se, nebo jako my jo, ale ten majitel se o ně nestaral dostatečně dobře. Aha. Což jsem pochopil až zase pak zpětně v té perspektivě toho, co jsem dělal na těch špicberkách, hmm. kde všechno jako by bylo pravý. Hmm. A je to hrozně těžký. Spousta lidí by se podívá na ty, na ty tažný plemena nebo takhle a říká, to je strašný, ty psy musí tahat. Jo. to je to nejlepší, co se tomu psovi jakoby může stát, že bude, že bude tahat. Hmm. Takže... Jako kvůli tomu pohybu? Hmm. Protože, protože ten pesto to nevybije jako třeba sibirský husky. Má teďka strašně těžký časy kvůli Game of Thrones. Po Game of Thrones každý chce vlka. Každý chce vlka. Já, já, jsem to neviděl sám já, já taky ne. <laughs> <laughs> ale, ale jako viděl jsem některé části a Prostě ty vlci jsou strašně populární, ale to je strašně specifický specifický zvíře, který potřebuje jakoby specifický přístup. Mm. A když lidi, třeba můj kamarád o, v Kelgery, má svůj psinec ze 40 čistých sibirských huskyů, to jsou takový, ty většinou chundelatý, to je mm. čistý, to je čistý plemeno, mm. který má většinou jedno vokomodrý, druhý hnědý, což je další průser, protože všichni to hrozně chtějí. A, a v čem je to špatný, že mají? A, není to špatný, ale tomu psovi musíš věnovat život. Jakmile ho nezabavíš, tak on ti zničí všechno. Koje jenom barvy očí? Nebo ne, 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 ne. Proč ne, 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 ne. má to způsobený? Ne. To, tou barvou očí je strašně populární. To každý chce. Jo. A to chci třeba i já. Prostě jednou chci fenku sibirského hasky, která bude mít třeba modlý oči, protože se mi to strašně líbí. Hmm. Ale nejlépe dva, protože jsou to smečkový zvířata, to znamená lepší, když jsou ve dvou a musí být prostě unavený. Moje celá práce na Špitzberkách, kde já jsem vlastně pracoval s celou smečkou těch psů, tak já jsem byl nejšťastnější, když leželi na zemi unavený. Nechci říct k smrti, protože to by mě zase někdo chytil. A když jsme prostě uběhli 70, 60 kilometrů nebo něco takového, nebo 50. A viděl jsem, že ty psy jsou unavený, tak jsem byl prostě šťastný nakrmit a ráno mají zase motor. A můžou znova. A toho, pokud pracuješ v kanceláři, tak to strašně těžko docílíš. A ty sibirské huskyové jsou v Albertě a v Britské Kolumbii strašně populární, ale pokud lidi dělají v kanclu, tak to obsa nechají třeba 8 hodin doma. Hmm. Ten pes zničí všechno. Pak si přijdou domů a diví všechno, se, že je všechno Všechno Najděte si to na YouTube. Hmm. Sa Siberian husky destroy my couch. Já jsem viděl hmm. prostě couch uh, z IKEA prostě zničený na mikročástice. Prostě na, on to bude ničit jako 8 hodin prostě a pak se na tebe podívá a bude na to koukat, jako to je stejně tvoje chyba, protože si mě prostě neto. A no má pravdu. Má pravdu, no. Ten pes na to není dělaný, aby se <laughs> se málel doma celý den. S tím se prostě musí pracovat a ten můj kamarád jich má 40. Hmm. Nějaký tři, tři, nefunkční vztahy, tak po třetím nefunkčním vztahu asi v 50 letech si začal brát psi z ulice a má fantastický. A má barák, jako velký barák, a tam jsou jenom psi. A to je v té Kanadě? No a samozřejmě, samozřejmě běhá. Hmm. Ale pak je, to zase, pak je to zase složitější, to je prostě to je na celý život. Tam hmm. z toho nejde uhnout. Jeden pes, je zá, jeden pes je závazek, který ti dá spoustu práce. Jakmile si pořídíš tažný psy, tak je to samozřejmě, samozřejmě strašně těžký. A já myslím, v Čechách, když vidím, nebo jsem v kontaktu s lidmi, kteří to dělají, tak z 99% jsou to fantastický lidi, kteří jsou tomu oddaný, mm. ale já bych to nikdy neudělal. Mm. Protože je tady vedro. Mm. A protože nesněží. A protože je to deprese. Mm. A tam mají možná nějaký lidi v Čechách, které, tak to musí být někde na horách, ne? Ono je to na horách, ale třeba letos zrky, prostě v jezerských horách je to hodně. Mm -hmm. Myslím, že Jana Henichová strašně často jezdí na Finnmark to znamená do severního, do Laponska, do severního, do severního Norska a to je pak super, když si vemeš prostě vozík a odvezeš si těch 16, 16 pejsků, si odvezeš nahoru a tam mm. s nima celou sezonu běháš a pak je máš v létě tady prostě a máš je puštěný na volno, ale je to strašně, strašně specifický plemeno a mm. ta práce s tím je strašně specifická. Takže já bych si to nikde nepořídil. Já... No, ne, ještě jenom předušu, ono jako, le, možná, ty, ty psy jsou jako hrozně specifický v tom, nebo tyhle, ty, o kterých ty mluvíš, že mm. uh, oni sice si můžou lidi myslet, že vy je tam přivážete za, za Saně a oni jako teď vám budou dělat otroky, mm. ale oni jsou specifický v tom, my se na to možná i dostaneme, protože ty jsi to tady zmiňoval, než jsme začali natáčet. Že oni prostě i jen to tělo, jak je prostě mm. jak, jak je dělaný na to, aby dělali za tím polárním kruhem, mm. tak mají úplně neskutečně nastartovaný metabolismus, mm. funguje úplně jinak. Ty jsi mm. to popisoval vlastně tím, že. Vlastně, když je večer dáš spát, tak ráno je probudeš, dáš, oni leží samozřejmě na tom ledu, že jo? Mm. Ráno se probudí v kaluži vody, že, jo, že, mm. myslí, že oni... Nebo spíš jako v ledu, oni spí na sněhu. A pak jakoby tím metabolismem to zahřejou tak, a ono to zase zmrzne, protože máš těch minus 30. Ale to, bylo, to byla vlastně ta nejlepší, nejlepší věc, co se mi stala. Že jsem dělal v té Kanadě a přišlo mi to strašně fantastický, a už jsem nechtěl zpátky do kanceláře. Mm. Tak jsem udělal další věc, co dělám, jak jsem to říkal, tak jsem zase začal psát maily. A ono je to docela vtipné, a začal jsem psát maily všude po Evropě, protože australský víza jsem nemohl dostat, Zélandský už jsem měl, kanadský jsem měl hotový, nechtěl jsem dělat hausky pra, já jsem chtěl zůstat v Kanadě, protože je to krásný, ale jako jako guide někde v divočině nebo něco cokoliv takového, tak víza nedostanou, jako housekeeper je dostaneš. Úklid baráku. Proto... Jo, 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 jasně, úklid, úklid baráku. Ty gramrnacís. a to je mimochodem nejhorší práce na světě. Počkej, protože... teď si budu myslet, že jsme zase na cestě, ty vole. To ne, to ne, to ne. To je jenom SPD, si to myslí. To je jenom, jo. jo. Zdravím Tomi a Okamoru. <laughs> Ale takový ten housekeeping v těch hotelech, který jsem taky dělal, jenom si přivydělat, tak to je nejhorší práce. To si po šesti hodinách unavený, nic než po šestnácti spejskama. Ale to je jedno. Tak jsem začal psát maily, a k tomu je taky taková docela vtipná historka. Tak jsem psal všude po Evropě, Island, Norsko a kontinentální Evropa, a odpověděl mi ze Svalbardu. Já jsem nikdy neslyšel Svalbard. Nebo? Ale já jsem ti do toho chtěl skočit, já jsem před... Já nevím, Já jsem špicber, jako všichni víme, že špicberky tak nějak existují ale nikdo tak nějak jako nikdy ani nevíme, jako kde to pořádně je, že jo. Já jsem to měla takhle. A já jsem asi před dvěma rokama narazil na Instagramu na účet, který se jmenuje Vizit Svalbard a od té doby mm. jsem úplně zamilovaný prostě do té lokace. Je to pěkný, veď. Je to úplně neuvěřitelný. A to samé jako Vizit Greenland nebo mm. Vizit Faroe Islands nebo Island nebo cokoliv, mm. že? tyhle ty severské státy. A mám pocit, že tyhle ty jako accounty to docela dobře přibližou, mm. ale teda než si pustíme do Špitsberku, tak bychom to možná mohli aspoň najít na mapě. Jo, protože nevím, jestli jste jako všichni Češi tak nějak jako tuší, aspoň kde to je. No každopádně, než to Lavin najde, já se ještě dozeptám, ty jsi zmiňoval, že když jsi vlastně psal do té Kanady, hmm. tak jsi psal, že jsi nejlepší jakoby, člověk na psy na, na, světě no. a přitom si neměl žádný zkušenosti. Šlo? Ale já jsem mi napsal, že nemám žádný zkušenosti. Jo, takhle, okay. Jako, že to bylo, že to bylo fair. Já, tak... já jsem řekl, <laughs> že, jsi... byl jsem strašný. Byl jsem <laughs> fakt jako... A tam se to teda naučil, jako. V Kanadě, v, Kanadě, v Kanadě si myslím, že jsem se to. Ono je to, ono je to strašně těžký, protože v Kanadě vlastně já jsem, já jsem vedl túry, kdy jsem měl čtyři hosty maximálně a bylo to na rovině a na jezeře. Mh. Takže prakticky jako by tam nebylo nic složitého. Když to pak porovnáš s tím Svalbardem, tak na Svalbard a o tom budu mluvit jsem přijel v prosinci, Vyvola. na začátku prosince, kdy je tam vlastně naprostá tma. Jo, ale podívej se, jak je to ještě daleko od Islandu, <laughs> to je, je Je, to hezký. Je to krásné. To je, to je vzdálenost, když si jdeš k, kousek, níž. Jak, jak, je to, jak je, to, daleko je to daleko? 1100 Norska? od, já myslím, že Tromzo je to 1100. Aha. Tromzo je na severu Norska. No, největší město. Je tady. Tak ještě, ještě 1100 nahoru si a myslím. A Tromzo, to je tak úroveň Islandu? nebo? Ne, tak? vůbec. Ne. Tromzo je podle mě 66 sever, takže nějaká to je úroveň Anchorage, Aljašky. Na, to je na to. Protože na, takhle, na Island je vlastně tak, že když na, na severu Islandu je 66, to znamená Polární hmm. kruh. Říkám to dobře. Jo, těsně, Polární kruh je 66. Jo, tak těsně na, když, tady hlavě, když jsme tady u toho od, odzumu, a to na Island, jenom abych nekecal. Ale mám pocit, že sever Islandu je přesně. Já myslím, že je trošku níž, ale možná bude. Jo. Trochu, no? Já mám pocit, že těsně nad tím severem, když tam přiblížíš, tam, no, tady tady na to. No, to. tady asi nebude, viď, tady na tom Google. No, to je jedno. A já mám pocit, že tady nahoře někde byl ostrov nebo tak něco, tady. Mm. A tam, pro, tady, ten mám pocit, že to je zrovna on. A tam, že procházíte 66. Může to takovýho. být. Může to být. Nevím. Ale tak jako si to vybavil. Takže hmm. vlastně máš pravdu, Island je těsně pod polárním hmm. kruhem. Ale máš tam polární den a polární no, noc, No, akorát, že se to samozřejmě. Ale není to asi takový extrémní, jako nahoře v Ty špicberky jsou psycho. Ale jenom abych to dorovnal, to znamená, v Kanadě světlo uh, jeden guide na čtyři hosty a vždycky jsme jezdili spolu, třeba pět guideů, hmm. takže jsme brali 20 lidí nebo dohromady. No a na špicberky jsem přijel. A vlastně úplně tam nej, nejvíc neuvěřitelná zkušenost je, že jsem vlastně dostal na starost 30 psů, který byli jenom moji. Já jsem byl zodpovědný jakoby za jakoukoliv část, za všechno, jakoby za jídlo, za to, aby ty psy byly šťastný, za to, aby ty tury probíhaly bezpečně, aby to bavilo samozřejmě ty zákazníky, ale v tříměsíční tmě, v habitatu ledního medvěda, z kopce do kopce, ledovka, každý den. To, když jsme třeba v Kanadě, když bylo 50 km za hodinu a trošku sněhu, tak jsme prostě nejeli. Tak na Svalbardu jsem měl asi nejvíce, měl, asi 110 110 za hodinu v bouřce, prostě úplný nesmysl. Rychlost větru, myslíš? Rychlost větru, jasně. 110 km za hodinu, rychlost větru, bouřka. Ale zároveň, já už jsem si to mohl dovolit, protože jak jsem pracoval s tou smečkou, tak jsem znal všechny psy, mm -hmm. věděl jsem, co dělají, a po třech, po třech letech, kdy se tam vlastně pohybuješ, tak dokážeš odhadnout lidi. Mm protože já vlastně potřebuji, já dostanu 8 60 letech nebo 70 letech důchodců a já je v naprostý tmě potřebuji naučit, jak řídit psí spřežení, který nikdy neřídili, když nejsou schopní tam ani dojít. Jako. Hmm. Takže potom je spousta, spousta věcí, které jsou jakoby trošku na hraně, ale zároveň to byla strašná zábava, a to jsi dělal teda i v Kanadě, že si vzal takhle skupinu, jsi říkal čtyři lidi, hmm. každý měl vlastní saně, nebo jak to bylo? Ne, ne, ne. Já jsem měl vždycky, v Kanadě to byly čtyři lidi, tři lidi, tři lidi, omlouvám hmm. se. Takže jednou, jeden seděl v mých saních a dva byly za náma. Jeden řidič, jeden sedí v saních. Jo, ale pak třeba samozřejmě já jsem se prohodil s tím člověkem, co seděl v mých saních, pokud chtěl řídit. Ona to jako není jaderná fyzika ale v dlouhodobém kontextu je tam spoustu věcí, který se, na který je potřeba dávat pozor mm. a na rovině je to úplně v pořádku, když člověk není vůl, tak šlape na brzdu a ty psy se nepředbíhají. Když je to v úplný tmě z kopce, člověk neumí anglicky, bouřka mm. a oni ty lidi se všichni bojí samozřejmě, nebo většina těch lidí se bojí jako... Oni si ani nedokážou představit, co si kupují. Ale to je ten Svalbard. Já možná začnu od začátku. protože to je ono. Já možná začnu od začátku, protože potom to dostane větší logiku. Kdyže to? Tak jo. No tak jsem zase posílal maily a odpověděli no. mi z nějakého svalbardu. A já jsem to jenom rychle vygoogloval a viděl jsem tam NO, jsem říkal Norsko, Kouknu jsem se na Prachy, říkal, ty je dobrý. <laughs> Hodně dobrý. Norsko, dobrý seafood. Hezká země, super lidi, tak pojedeme do Norska. A to bylo ještě v plné sezóně v Kanadě, takže jsem vlastně nevěděl vůbec, na jakou práci, jakou práci žádám. A potom mi přišel, pamatuju si ho jako teď, a četl jsem ho nedávno e-mail od mojí šéfové, která mi napsala, protože jsem samozřejmě řekl, že přijedu v listopadu, což je na konci listopadu, což je začátek plární noci. Mm. A moje šéfová mi napsala, jestli si přijdu psychicky stabilní, abych vydržel tři měsíce ve tmě, jaký jsou moje zkušenosti s puškou a dostal jsem 80 stránkový manuál k, tomu, k té práci. S má jako můj šéf je trošičku, trošičku šílenec a je to voják z Grónska, ale jako fantastický člověk, přesně člověk, který by měl vést jako biznis na špicberkách. A jako když jsem si poprvé čet, poprvé čet ten manuál a bylo tam napsáno, jako pokud zastřelíte ledního medvěda, jako celý, celý ten manuál k tomu, jak se chovat k tomu medvědovi, jak ho odehnat, protože vy samozřejmě ledního medvěda nikdy nechcete zastřelit, ale ten život tam je tak trošku na hraně a prostě nikdy nedokážete predikovat, co se stane. Prostě nedokážete. Nejde to. Tam je snad dokonce víc ledních medvědů než lidí, ne? To je taková, to je taková iluze. Jo, není. No, jako říká se to. Ale jenom k tomuhle, ta populace je v Barencově moři. Jo. Takže ona se to říká, samozřejmě dobře se to prodává, je to jo. kvůli turismu. Říká se, že je tam tři a půl tisíce, tři a půl tisíce ledních medvědů a 2200 lidí, hmm. ale vlastně je to iluze, protože ty medvědi jsou v celém Barencově moři a posouvají se podle toho, kde je zmrzlej led. Ono to totiž tohle, to na tom Google zkresluje, že jo? protože v zimě to je zmrzlý, že? Jasně v zimě je to, v zimě je to zmizlí, ale už taky ne a možná se k tomu pak, hmm. pak dostaneme k tomu, co se vlastně děje na té planetě, což je, což je strašný. A Jak a se jmenuje hlavní město? Já jsem nebyl schopný long, to... Já Nesem schopný to vyslovit. A bien, je, Bien je město norsky no. a Longir byl američan, který se tam dostal asi v roce 1907 Aha. a založil tam, založil tam osadu. No, ale abych pokračoval, tak jsem nastal ten manuál a čtu tam, no, tak pokud nedokážete, s tím medvědem je to strašně těžký. Jako v tu chvíli jsem si jako vytvořil svůj osobní vztah s ledním medvědem, který pokračoval tři roky. Mm -hmm. A bylo strašně těžký, jako ty toho medvěda můžeš zastřelit maximálně na 30 metrů, ale on běží 40 za hodinu, mm -hmm. což je prostě takový ambivalentní vztah, který prostě jako nepochopíš. Mm. Prostě jako je to tak, že nikdy ho nechceš zastřelit, je to tak, že ten medvěd v 90 nebo v 80 nebo v 70 nikdo neví, procentech případů nemusí být vůbec agresivní, ale když do toho přičteš boušku a totální tmu a šest lidí, který neumí řídit ty saně s těma psama, který ty vlastně vedeš, tak už se z toho stává taková, taková komplexní záležitost a je to, strašně, je to strašně těžký pojmout. No a on tam psal, že jako když trefíte toho medvěda, pokud jste museli ochránit ty svoje hosty, a to v té úplný tmě tam s tebou jedou dvouletý děti, tříletý děti ve spacácích, no jasně. Lidi jsou blázni. <laughs> a... <Aha. laughs> ty jsi na mě skrhu, to podcast, ty no. větě. <laughs> Já si myslím, že jsem docela to, já si myslím, že jsem docela dobrý guide, to nechci být arrogantní, ale nevím, jestli bych sám se sebou pustil dvouletý dítě. Hmm. Jako svoje. <laughs> no, děku, to asi... Dělal si, dělal si z toho legraci. Ale víš co, mně, přijde, že dneska už jako lidně, některý lidi uvožují tak, že by možná vzali dvouletý dítě někam na Everest, jo, nebo něco takového. Já nevím. Možná, že už tam bylo. Ale... Nebo, nebo vegani, že by šli na Everest. to, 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 to už jsme, to už jsme probíhal, <laughs> to, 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 tak, to, jsme tady No, ale byla tam hláška prostě v tom manuálu, hmm. že pokud už bychom museli zabít toho ledního medvěda, což je poslední věc, kterou kdyby si chtěl udělat, hmm. a ten medvěd sejtí ty psy, ty psy cítí toho medvěda hmm. a podobně. Tak už kdyby jsme to museli udělat, tak první co, že si nemáš dělat fotky, to bylo v tom manuálu. Yeah. Že máš zkontrolovat vlastně ty tesáky toho zvířete, hmm. protože ten jazyk a ty tesáky jsou většinou ještě ukazují to, jestli to zvíře je naživu nebo ne. Aha. A že máš fotky nechat na potom, že tvoji zákazníci jich budou mít spoustu. <laughs> to bylo to, co jsem četl v tom manuálu. A, a, já jsem a, se... a, a promiň, jak poznáš na těch tesácích, jestli je to, to, zvíře na živu nebo ne? No tak on by reagoval. Jako, kdyby si, mu, kdyby si mu třeba zvednul red, nebo jo, jako, takže se kdyby, si, kdyby si se, k něma, kdyby, si se k němu přibližoval. Aha. Jako první ne aby, si, hmm. ne, aby si šel slavit a říkal, pane že jsem na živu, ale že by si prostě zkontroloval, jestli to zvíře opravdu, hmm. opravdu je mrtvý. Ale abych to řekl, to no. se nikdy nestalo na Svalbardu v žádný, v žádný komerční túře se to jako nikdy nestalo. Jako a, že by zastřelili že by zastřelil ledního medvěda. Třeba tam je těch společností šest hmm. a opravdu jsou to extrémní túry, i když lidi nechápou, že jsou to extrémní túry. Ale hmm. samozřejmě se stalo, že toho medvěda zastřelili a, ale nestalo se to nikdy jako nad, s těma tůrama na, na psích spřeženích, hmm. protože my jsme ještě teoreticky blízko, blízko k městu. My jsme 15 kilometrů od města a pak výjíždíme třeba maximálně 100 kilometrů od města nebo takhle hmm. s těma hostama, ale tam ta koncentrace těch ledních medvědů není taková. Samozřejmě hmm. se stalo, že, že byl lední medvěd zastřelený někde dál, když lidi když lidi třeba trekovali nebo něco podobného, ale hmm. nám se to plus minus nestalo. Tak ne, jako nestává, není to tam něco, co by se dělo denně, že tam někdo jde a za zastřelí za barákem nebo něco? Ne? Denně ne, ale my jsme měli teďka strašně strašný špatný začátek sezóny, my jsme jakoby s tím svalbardem, s těma špicberkama, když se tam někdo odstěhuje, tak hrozně často se s tím místem začne identifikovat, protože třeba ty guide, ty průvodci, co tam pracujou, tak většinou pracují hrozně tvrdě na tom, aby se stali těma průvodcema. Je to prostě, snažíš se hodně načíst o historii, snažíš se být, jako bereš osm lidí, který si nikdy v životě neviděl a máš pušku a prostě bereš je ven za každýho počasí a každý den je tam prostě možnost toho, že toho medvěda potkáš. To znamená, že tam plus minus v Kanadě jsme si mohli jít do dvou do rána dát pár piv, když byla příležitost, ne každý den, a druhý den si mohl čestí guidovat, protože si věděl, že budeš na plochém jezeře a že plus minus se tam nemůže nic stát. Ale na Svalbardu si to jako prostě nedovolíš. A na proměně v té Kanadě, když skočím, tak tam nebyl nějaký problém s medvědem v té oblasti nebo něco podobného. No, tak medvědi spí většinou přes zimu a on je strašně velký problém mezi hnědým, oh, problém, strašně velký rozdíl mezi hnědým, černým grizzlyem a ledním medvědem. Já jsem vlastně potkal všechny z nich, mm -hmm. jak v Kanadě, tak na Aljašce. A hnědý, černý a grizzlyové plus minus jsou vegetariáni. Samozřejmě jsou fotky z Aljašky, kde žerou lososy, to je strašně malý procento těch medvědů. A většina medvědů prostě žerou bobule, žerou brusinky, žerou borůvky. Mm. A pokud se lidi chovají zodpovědně, to znamená vytahujou, vytahujou třeba věci na hajkách, na trekách, vytahují věci do vejšky, ke stromům a nenechávají zbytky, tak vlastně ty medvědy ani nenapadne, že by měly jít po mase. Protože oni žerou trávu, oni jsou vegani, vegetariáni. Já ti do toho teďka skočím. Já jsem, vid, já jsem, koukal dneska zase na ten náš takový oblíbený Instagramový účet. Poznáváme se vlastně prostřednictvím Instagramu a ne Jasně. jako ty, že bych se rozjel někam jako do Kanady koukat na medvědy, hmm. ale byl Influ Influencers in the Wild a tam byl, a tam byl teďka příběh. Lavi, jestli to, já ti to ukážu. Já to jsem viděl. Jak tam, holčina normálně vedle medvěda se ho snažila vyfotit a ten medvěd na ní byl. Ne? A je to hrozně zábavný. Ty ale některý, to tam, některý tím, tím, lidi by tady, potřebovali ty vole, nevím. Já jako teda jako ještě zůstat ve sklepě někde. Základní, základní premisa, se kterou já tam Instač, hele. pracuju Poslední tři roky, kdy jakoby průvod jsou na špicberkách, že lidi jsou prostě depilové. Mm, ja. A pokud ještě vedeš lidi, a já samozřejmě neříkám všichni lidi, ale je spousta jo, je vana, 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 je jenom... spousta lidí, kteří jsou prostě strašně. No, tam. No, a to bude Kanada podle mě. Jo, to já myslím, že je Kanada. No jasně. A paní prostě zastávala určitě, písej... že si vyfotí medvěda, a to není restartoval, že. Teď jsem nech, nechytil tu značku na tom autě, co tam je. To bude A, Kanada nebo, nebo možná, může to být i sever nějaký. Já si jako jedno, jo, ale přišlo mi to úplně tak. Jak debilní musíš být, aby si se no ta, šel ta, vyfotit s medvědem. To je, je úplně blbá, ale. No. A teď, teď jde o to, vem si to zvíře, vem si ten stres, jaký to zvíře má z hmm. aut, jaký to zvíře má z lidí, protože to jsou věci, které to zvíře prostě nezná. A to je právě ten důvod, když chodíš v Kanadě nebo na Aljašce do lesa. Tak se snažíš být nahlas. Když chodíš v Čechách do lesa, tak tě máma vždycky učila, že by si měl být potichu hmm. a užít si jakoby té přírody. V Kanadě se prostě mluví nahlas, máš s sebou psa. Hmm. A jakmile je tam nějaká zákruta nebo nějaký roh, Tak to jsou přesně ty místa, kde se snažíš být, kde se snažíš být hlučnej. Protože chceš, aby ten medvěd o tobě věděl. A tady je přesně vidět to chování toho medvěda, že ten medvěd vlastně vůbec není agresivní. Hmm. On neví, co se děje, že On vlastně. neví, co se děje ale. Hmm. Tam je jediný to, že když bude chtít, tak tě prostě rozsápe mm -hmm. ne, a pak ho zastřelí. Mm. Ne kvůli tomu, že ten medvěd by byl agresivní, ale že my jsme vlastně zapomněli, co to je divočina. Jako. Mm. To je to, samé s vlkama mi přijde a to samé měli jsme tady jednoho medvěda, byla to, byla to zpráva na několik... několik Celý let několik... měli pobesky dech. Těma. Celý, celý, léto ho hodili to ne? ne? nebo kdy to bylo Před jo, já, jsem to, já jsem to sledoval. A co no. se tady dělo? že jsme tady měli v Čechách medvěda? No, no, Peskydech prostě pobíhal medvěd celý léto, že jo, a teď ho všichni se snažili vystupovat, aby já nevím, no. co ho mohli vyfotit, nebo já nevím, to proč To bylo asi vstupoval. jak s mambou, nebo co to on bylo? Ona no, mamba byla taky, ale on asi, eh? on asi, on asi, on no. asi, trhal trhal nějaký ovce možná a to je to samý s vlkama, jakoby já si myslím, ta moderní společnost se strašně bije s divokou přírodou, to je samozřejmě úplně jasný a vlk je jedno z mých nejoblíbenějších zvířat a strašně doplácí na to, každá každá země má pohádku o červený karkulce. Každá země. Hmm. A v každé zemi prostě se ve středověku vyvolal uh, odpor k vlkům jako k něčemu, k něčemu, co je prostě nebezpečný a Vlci jsou přitom strašně šáj, prostě to jsou, to jsou zvířata, který vůbec nebudou vyhledávat člověka. Pro mě je to nejúžasnější zvíře, žijou ve smečkách, ta organizace a všechno je fantastický. Plachý, jenom pro je tě, to co plachý, neví. Jo, já se omlouvám. To, na tohle... Gramatikové na, tohle, na tohle, slovo se vždycky zapomenu. Ale... A my je tady prostě budeme vybíjet. A já samozřejmě to vidím, jak už jsme se bavili, tak nejdůležitější slovo pro mě v životě je kontext. A já samozřejmě vidím Lidi, co mají ovce, když jim ten vlk jim tam ty ovce roztrhá a plus minus, ani to zvíře nesežere. Tak já, protože jsem pro vlky, tak si myslím, že by si měli pořídit lepší psy, nebo se tomu snažit nějak vyrovnat. Zároveň vidím, že oni pokud nemají vztah k tomu vlkovi, tak samozřejmě chápu, že pro ně je to jako něco hnusného. A pro mě je to pro mě je to znak toho, že se sem vrací divoká příroda, což je něče, něco, čeho bychom se měli vážit. A já nevím, jestli znáte Yellowstoneský příklad. V, ro v roce 1929 plus minus vyvraždili všechny vlky a za 20 let v Yellowstoneu nebylo žádný zvíře. Zůstávali tam jenom karibu, vlastně takový jeleni. Velký jeleni. Velký jeleni, který sežrali, který sežrali veškerou zeleň. Tím, že sežrali, když to řeknu úplně zjednodušeně, sežrali stromy, bobři nemohli stavět hráze. O, nebyly tam žádný zdechliny těch Jelenů, protože ty vlci je nelovili, mm. takže odtáhli všechny divoký ptáci mm. o, tím, že nemohli stavět hráze, tak odtáhli všechny žáby, všichni vodní ptáci a tak dále. A najednou v roce 50 v Yellowstoneu nebylo žádný zvíře. V roce 89 tam ty vlky vrátili a za deset let je měly, takže mm. jedna z věcí o moderním člověku je to, že my si myslíme, že všechno ovládáme ale jediný, co můžeme ovládat plus minus, jako je to, aby jsme si v té alze vybrali ten nákup, jako mm. není to tak. Ta příroda prostě vládne a vždycky vládnout bude. Ne jenom o to, jak my se k ní budeme chovat a jak ji budeme zneužívat nebo využívat. My jsme se vlastně ještě předtím, než jsme začali natáčet, tak jsme se bavili o těch velrybách a o tom mm. množství, že jo? Mm. Já nevím, jestli to chceš říct, zmínit. Klidně. Protože tam taky v jeden okamžik vlastně se zlikvidovala celá ta populace těch mm. pašnáci si říkal tuším asi 4000 tisíce kusů. Plejtváky, plejtváky u Antarktidy jsme dostali asi na 4000 kusů a protože je to obrovský zvíře, který samozřejmě plave pomalu, tak se prostě jakoby nedokázali najít tak, aby, aby se oplodnili. Mm. To znamená, že ale... Southern Right Wales. Ty, ty velryby se nazývaly, to je zase z angličtiny, ale vždycky, jak už v Arktidě nebo na Antarktidě, tak se ty velryby, když tam byly ty lovci těch velryb, tak oni jim vlastně říkali, že je to ta pravá velryba. Vždycky je to Southern Night Wales nebo Northern mm. Right Wales, jako severní pravá velryba a jižní pravá velryba. A tam šlo o to, že oni vlastně, když je lovili, tak potřebovali velrybu, co je pomalá. A velrybu co plave na hladině? Hmm. Protože když ji zabili, tak aby vlastně měla dostatek tuku a aby měla hodně tuku, samozřejmě. Takže když ji zabili, aby vlastně ta velryba zůstala na hladině a oni ji potom vlastně mohli přitáhnout k tomu břehu a mohli ji zpracovat teda. Hmm. A v tom jsou samozřejmě špicberky v nějakém 17. století a tak teda spíš v 18. a 19. A zase možná se budeme bavit trošku o lovcích tady a o tom kontextu. Tak lovci, třeba Inuiti, ať už jsou to kanadský, grónský nebo aliaský, mm. tak by svým způsobem nikdy nezapříčinili to, že by nějaký druh vyhnul, mm. protože loví jenom pro svoji potřebu. Zase to byla západní civilizace, která vlastně některé druhy dotáhla až na pokraj vy, vyhubení. Ono to bylo vlastně, já jsem ti říkal, že že těch 4000 kusů, jak jsi zmiňoval těch velryb, hmm. že to bylo podobné. Já, si, já jsem si totiž zrovna nedávno četl nějaký článek o bizonech ve Severní Americe, kde ještě na začátku, tuším, 19. století, tam bylo, já nevím, půl milionu kusů, abych nekecal, hmm. to vlastně, jako Myslím si, že stovky milionů kusů jsem tam četl. Hmm. A v roce 1900, s tím, jak se to šířilo na ten západ v té Severní Americe, tak tam zbývalo tuším pár tisíc kusů, asi čtyři tisíce, pět tisíc, nebo já nevím, nějaký mm. takový číslo se odhaduje. A to si jako na, na poslední chvíli mm. si uvědomili, že to asi jako úplně je dobrý, když tam všude ty indiáni na tom, že jo, indiáni žili s bizonama, že oni se stěhovali s bizonama, protože vždycky si jedde, jednoho to z, toho... Z toho ulovili a, a... Tohle je hezký. A vlastně od té doby, jak si to uvědomili, tak vlastně najednou teďka ta populace je zase jako v stovkách tisíc nebo mm. něco podobného, takže ten druh se jako v úzovkách zachránil. Jo. Ale je, tak je to, to není jenom bizon nebo velryba, mm. že takových případů asi bude mm. spousta. A ty velci na tom trpí, protože třeba medvědy a podobně, tak potřebuješ povolení, ať už na Aljašce nebo v Kanadě, na vlky ne. Mm. Takže velký můžeš svým způsobem střílet, jakoby, a není to nějak optimalizovaný, není to nějak omezený. Ale mm. my jsme tady měli kdysi, já nevím, někde kolem 20. epizody, mám pocit režiséra Havlíka, a on natáčel dokument, ten se maroval na vlastní nohy. A bylo to na české televizi, mm. to běželo. A jedna z těch prvních epizod, kterou, dokonce první, kterou natočil, tak byla právě o Špicberkách. A teď, když jsme se ptali, jako jestli bude natáčet druhou sérii, tak říkal, že by hrozně rád navštívil Fairský ostrovy, protože mm. tam taky probíhá. T... Jsou to velryby? Jsou to, uh, jsou to pilot whales, ale je to delfín spíš. Delfín? No, no, no jakový... on je to. Já myslím, že on, ona to je nějaký druh menší velryby. Jo, jo. Ký, že to je to nějaká velryba gigantická. Hmm. Ale... Tak ono zase, orka. orka no. se říká Killer whale. Jako kosatka, hm. ale je to delfín, jako Aha, v řádově. A jmenuje se to Killer Whale, protože to vlastně zabíjí zabíjí uh, velryby. A on tam právě v tom, v to, že by se chtěl na Færských ostrovech to, v tom dokumentu věnovat tomu, proč to ty Færská dělají. Ty jsi na tom byl, ne? Si říkal? Nebo já jsi to jsem. Zažil? Já jsem na Færských ostrovech byl v červnu minulého roku. Aha. A je to úplně je to úplně fantastický místo. Hrozně se mi to líbí. Já jsem se taky zamiloval. No. Baví mě Fajer, ani mě přijdou strašně. Super bunda. Já docela stopuju. Stopuju ne, abych ušetřil peníze, ale spíš jako kulturní záležitost. A na fajerských ostrovech Počkejme. stopování je prostě vohovně s prominutí. <laughs> protože prostě tam stopneš rychlejš než kdyby si prostě pořídil taxíka. Tam si prostě ja? stoupneš na stranu silnice, zvedneš palec, a tím to končí. Prostě za minutu máš auto a když to auto nejede tvým směrem, tak tě tam doveze stejně, protože je to všechno 30 nebo 40... A co, co jiného mají ten den dělat, 30 nebo 40 kilometrů, je to tam... Mně to tam fakt přišlo jako... Jo, famózní, měl jsem to tam rád a byli jsme i... jmenuje se to... Hem, nevím, jestli jste byli, jmenuje se to Hemoglibny nebo něco takového. Ve fejrštině to znamená pohostinost. Aha. A oni si tě pozvou, je to, je to fakt skvělý, a oni si tě pozvou do svého domova a vlastně uvaří ti večeři. Není to Hezky. restaurace a je to strašně dobrý a tam mi právě dávali tu naselenou velrybu. Já jsem jí teda dal jet i na, na, na těch špicberkách a samozřejmě je to kontroverzní téma. A celkově k těm velrybám viděl jsem, viděl jsem i popravu těch velryb a úplně nevím, co si o tom mám myslet, ale... No ten kontext je takový, že oni to už prostě dělají jako tisíc let, že jo? Přesně tak, ale nemusí. Ale nemusí. Jo, je to tak, mě to jakoby, jak říkám, studoval jsem antropologii a... Víc než tam jsou takové dva koncepty. Jedno je etnocentrismus, druhý je kulturní relativismus. Etnocentrismus říká, že, že plas, vlastně koukáš jenom tím pohledem té své společnosti. Kulturní relativismus říká, že ta každá společnost je relativní, že funguje na základě svých vlastních kulturních vzorců a chování a historie a geografie a podobně. Hmm. A prostě nás vzbudil asi v jedenáct večer a on byl polární den byl červen. Takže bylo světlo. A říkali, tak je to tady. Chcete? Mm -hmm. A jako my jsme šli, a já velryby miluju, jakoby já jsem, říkám, já jsem je pozoroval na Zélandu, v Austrálii, na Tonze, v Kanadě, na Aliašce, na Špicberkách, na Antarktidě a opravdu jsem tím zvířatem úplně fascinovaný a, a jsou to naprosto úžasný zvířata, ale právě se snažím, pro mě to nejdůležitější slovo je ten kontext a a jako proč já ze střední Evropy bych měl někomu říkat, že nemá dělat něco, čemu vůbec nerozumím. Zase mi přijde fér, oni, oni to maso neprodávají vůbec. To jsem říct, no. já jsem tam byl taky, já teda třeba na Islandu velryby prodávají a v, v v obchodech, hmm. ale je to jako, že hodně musíš hledat, abys tam něco, to tam našel někde v mrazáku schovaný. A není, tam, není to jako nějaká masovka, jo? Není, jestli si lidi myslí, že jdeš normálně do supermarketu a tam je ten ta vitrína, kde je napsáno velryba, tak, tak to není. Jo? Je to jedna krabička v celém supermarketu, která hmm. je schovaná někde na dněm razáku. Jo? A třeba na, na Fajerech se nedá koupit vůbec. To, ja. já, já, na, na Islandu jsem si sem tam koupil a když jsem ji někde objevil, na Firech jsem jí měl jenom jednou, a to jenom proto, že jsem se ptal v obchodě. Řekl mi, že hmm. to se nedá sehnat, tak jsme šli do nějaký rybárny, tam se taky nedal sehnat, ale ten zápek mi říkal: Hele, tak, tak máme, mám ještě doma nějakou mrazáku, tak přijď zítra a, a dostal jsem hmm. kousek, ochutnat prostě z jeho soukromí, jako hmm. mrazáku, jako že mi, když jsem si koupil. Ale není to něco, co je, jako je nějaká masivní věc. Hmm. No, a, prostě souhlasím. A ten kontext ještě z tohohle pohledu. Já tuším, že jestli oni za rok vyloví 100 kusů z třeba půl milionu nebo 200 tisíc, nebo něco takového, jako prostě. Norskolový 250 kusů z 500 tisíc. a ono, hmm. no, no, když to pak ten kontext ještě převedem, tak ještě prase je chytřejší než velryba. ryba. To znamená, že já samozřejmě rozumím vegetariánům, rozumím veganům, já nejsem ani jedno. A To je evidentní. To... Jo. <laughs> Ale. Jako nevyhovovalo mi to. Já bych nikdy třeba nedokázal, i na špicberkách se hodně loví, hmm. a já bych nikdy nedokázal jakoby u... trefit zvíře. Nedokázal bych ulovit zvíře. Možná asi jako, kdybych žil úplně mimo společnost, a potřeboval bych to k tomu, abych přežil. Ale jinak prostě nechci zabíjet zvířata, nedělá mi to dobře. Ale spíš se na to právě snažím koukat tou perspektivou Tý společnosti. A já jsem to tam viděl, bylo mi to vrcholně nepříjemný, hmm. mám z toho spoustu fotek a byl tam takový krvavý západ slunce, jako by na jižních Fajerských ostrovech, jestli zavili 20, 20 těch pilotů a pilot, pilot whales, já nevím, jak se to jmenuje v češtině, a, ale pak jsem viděl, prostě tam byl chlapeček, táta, děda a praděda, Jo, měl by to být Pilot Wales. No, kulohlavci mm. jsou tu mm. nějaký. Kulohlavec sil. je to, ne? Jo, jmenuje se to kulohlavec. A oni, pro ně to bylo prostě naprosto, naprosto normální. Další věc na těch Fajerských ostrovech je, že oni, oni za nima nevyjíždějí na moře. Mm. A to já to teďka vůbec neobhaju. Já vůbec neříkám, že je to dobrý. Já jenom ze svého pohledu na svět si myslím, že nemám právo soudit, jestli je to dobrý nebo špatný. Mm. A opravdu se nebavíme o něčem, kdy by prostě nějaký druh byl dovedený k tomu, aby, aby prostě vyhynul. To nikdy nedělají lovci. No, lovci určitě. To vždycky hmm. dělají jenom industriální společnosti a dělali jsme to. To je jako s ledním medvědem, jako lední medvěd čísla nejvíc klesly, když jsme vynalezli sněžný skútr. Hmm. Protože nemusíš být žádný hrdina, aby si sednul na sněžný skútr a na špicberkách dojel k fjordu a tam si prostě trefil medvěda. Nemusíš být žádný hrdina. Hmm. A vždycky, vždycky to dopadalo takhle. A když už se bavíme o tom kontextu, jako v, o tom nejdůležitějším slově, tak já musím říct ten příklad, že se mi, snažím se nekomentovat na Facebooku a přišla, byla to nějaká... Proč? Sp... Ty, to je skvělý sport? Mě Mně je z toho vždycky špatně. Já bych, já bych, řekl, že to je taky trošku sebepoškozování. Jako. to si vždycky, to se vždycky pak cítíš hrozně špatně. <laughs> To je jako ráno, když si večer nechce řád panáka prostě a pak je ti ráno špatně a víš, že si udělal něco, co si neměl. Ale byla tam nějaká česká společnost pro ochranu zvířat a byla tam vlastně fotka, kde byl na horní půdce, byla rozdělená na dvě části, na horní půdce byl lední medvěd, který byl trefený vlastně nějakým inuitem, Vlastně neříká se Eskimo, protože Eskimo znamená jakoby ten, co žere syrový maso, mm -hmm. říká, se Eskimo, říká se Inuit nebo First Nations v Kanadě mm. Mm. a vlastně tak na horním půlce té fotky byl Inuit, který měl velkýho ledního medvěda, který ho střelil a usmíval se a dělal si selfie a na dolní fotce byl prostě bílej člověk, který držel mládě ledního medvěda. A bylo tam napsané, jak krásný by byl svět, kdyby jsme se chovali jako lidé. A teďka všichni říkají, no to je hnusný. Ten nahoře, jak ho trefil, jak zabil toho ledního mervěda, koukej, kolik jich máme. A Ježíš Maria, ale to je krásný mládě, jak ho tam drží, abych si ho pochovala. Mm -hmm. A pro mě jako, ať si dělá každý, co chce, ale to mělo snad 5000 lajků, 600 čérů, 3000 komentů. Ale nejhorší na tom je, že ono je to vlastně úplně v obrácení, hmm. že ten Inuit, který střelil toho ledního medvěda, tak to je vlastně úplně správně a ten člověk, co ho drží to mládě, tak vlastně to mládě nemá žádnou žádnou budoucnost. To mládě má budoucnost, že půjde do zoologické zahrady, což je prostě koncentrák pro lední medvědy. Hmm. Ačkoliv mi někdo říkal, že potom ze zoologický zahrady stroje, je, že je, <laughs> že je vysadíme do, do arktidy ty medvědy, Tým tak malý. jsem si prostě řekl, že, že nemám komentovat na Facebooku, protože jestli si někdo myslí, že ten medvěd, který byl schopný přežít na trávě v Troje, ten má, to je zase, to je zase jiný trošku medvěd, to je jako letní medvěd. Letní medvěd. Letní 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 medvěd. Trošku lední ale to je opravdu ty zoo medvědy nemůžeme vysadit do Arktidy, protože ten, ten medvěd má tak těžký život a musí být tak dokonalý lovec, že, že prostě to nejde. Představte si to jako toho kapra, který jste měli teďka v té vaně, že jo? Ten já jsem ten den, to chci, já jsem aby jste chtě... ho pustit. Já Dělá. jsem to chtěl říct před chvilou, tak když, ty, když, ty, když si říkal ten kontext, tak by uh, si tady, nebo nějaký prostě, já nevím, strašně jako ekologicky conscious, já nevím, uvědomělej člověk někde, já nevím, v Americe nebo buchví, kde, v tak, tak, vidí, nebo v tak vidí prostě <laughs> fotku, že ledního medvěda a úplně se jako rozplývá nebo, nebo nerozplývá, úplně se nad tím jako hroutí, co to, jako, jak je to možný. Ale já když byl poprvé v Americe a vyprávil jsem o tom, že se tady dělají zabíjačky, tak on mě hmm. koukal, jako, že děláš prdel, na ty tebe rodiče jako malý dítě vzali na místo, kde zabili prase a teď to tam jako porcovali před tebou, co to jako masové přeci ze supermarketu, jako co děláš. No, a pak jsem jim ještě řekl, když jsem vyprávěl, jak u nás fungují Vánoce, tak jsem jim řekl, jako, že se, jako, když pro kapra živý, ho dáš no do vany a pak prostě táta nebo někdo ho doma zapíchne. A, a zabíjel to zav... někdy? Já, kapr, no jistě, já jsem zabíjel všechny zvířata. Ty, já jsem měl to... stáhnout králíka dřív, než jsem uměl počítat, to... Ty, no, to mám pocit. Jsme fakt, že my z máme dědu, děda s babičkou bez z vesnice, takže a? my jsme jako měli zvířata a všechno od malička. Jako. Tam když, tam, když jsme chtěli kuře, tak babička šla píchla. No, tak, a píchla. Tak... tak, venku zahejkalo a bylo, <laughs> že tak mě to samozřejmě, je to nějaká historie toho státu a je to něco, v čem jsme byli jakoby vychovaní. A mm. tak jako to není jenom historie státu, to je historie nebo přírody, že všeho, jako, jako když si chtěl se najíst dřív, nevím, kolik mm. tisíc let zpátky jdi zpátky, nebo kolik milionů let, jak, mm. jak dlouho chceš jít zpátky. Vždycky to bylo o tom, teď, já jsem si četl, mě hrozně fascinuje třeba to, jak našli toho Eciho, že? V mm. někde v, v těch v Rakousku. Alpách, v Rak a co u ní našli? Co u našli? Samozřejmě nějaký nějaký look sheep, nějaký, nějakou, nějakou koženou va, mm. kožený vak, ve který měl trochu bylinek, pár zrníček, nějaký, nějakou čaga houbu a, a, to bylo všechno. Ty mm. lidi dřív byli zvyklí, že prostě no, měli nějakou zbraní, nůž nebo něco, co si vyrobili a šli a když měli hlad, tak ty zvěře bylo tři prdele úplně všude, tak si prostě něco chytli, zabili, upekli nebo snědli si mm. Prostě to je a to je historie milionů let, to mm. není jako, a teď jako, že se někdo bude hroutit, ty vole, jako. No je to ten kontext, no. No je to ten kontext, přesně je to ten, tak. Kontext, no? A ten kontext. je úplně jako uvedený do absurdity tím, co říkáš ty, že no jo. Že tam Inuit jako si zachrání život, když už jako. Jo, oni to. Ty, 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 ty si to řekl výborně, když jsme ještě ne, jako, než jsme za, nezačali natáčet, že ještě před rádem tisíci lety ten, ten místní Inuita by jo, no, šel no, do té jeskyně, že jo. No, protože oni mě napadli já, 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 jsem tam napsal takovou tu jednu a čtyřku, kde jsem jim teda vysvětlil, co je vlastně špatný a co je vlastně dobrý, hmm. že jakmile to mládě se prostě dostane k člověku, tak buď půjde do zoo, anebo se do toho lidského osídlení bude pořád vracet, hmm. a až bude jednou hladový a velký, tak prostě ho někdo buď zastřeví, anebo to mládě někoho sežere, že prostě tyhle divoký zvířata by prostě měly zůstat divoký. Ještě jednou pro mě jako lední medvěd v troj je prostě koncentrační tábor a neskutečný, neskutečný ponížení zvířete. A, a, pak mě tam někdo jako oponoval, teda oponovali mě s tím, že je vysadí do Arktidy, tak jsem jim, tak jsem jim říkal, že ne. A pak mi někdo oponoval, ale proč se ten Inuit na té fotce usmívá a dělá si selfie? A já mu říkám, no, protože může. Kdyby to bylo tři let zpátky, tak strávíš 14 dní v tím, že to tam bude tesat, a bude prostě dělat neumělej obrázek, jak on trefil toho medvěda, kterým prostě nakrmí svoji rodinu a ze kterého kůže si udělá kalhoty, protože tak to funguje prostě. Hmm. Ať už je to východní Grónsko, Aljaška nebo Arktická Kanada, tak to prostě je a vždycky to tak bude. A taky jako přemohl někoho, kdo je, já nevím, o kolik se víc kilogramů těší, rychlejší. Ale s tou puškou to není tak. No to jo, ale jako to, to prostě to jsme vynalezli já nevím, v posledních nevím, 300 letech, nebo čtyřistáletech. Mm, je to Co tak. Se používali takov... luky, no. fantastický jsou, my jsme chtěli vyrábět s kamarádem, protože v té Antarktidě a v té Arktidě máš často to světlo, jakoby hrozně silný a odráží se to. Mm. Tak já nevím, jestli znáte inuitský braille? Ne, no, mm. ne, ne, uka. Zkus vygooglovat, lovey. Inuit no. sunglasses. <laughs> a to je fakt jako fantazie. No, Tohle, to jsem viděl, tohle, je fantazie a oni, ona každá, ta kultura má nějakou logiku a v tomhle ty jsi schopný jakoby úplně pracovat. To je skvělý. Ale to bychom mohli prodávat na e-shopu. to k antarktickému krylu, dodáváme jedny brýle zdarma. Z papíru, ty varo. To, je ze dřeva? Jenom, pro ty, nás teda poslouchají, co to nevidí, tak to jsou normálně vypráté, jak to je? To to dřevěný, anebo z kosti. Tady jsou z kosti. Ta, ale je tam takový proužek, který je úplně jako fakt vizionářský. To vypadá jako, jako, že to je z budoucnosti. Nebo jako to bude spíš z kosti, protože samozřejmě, jak kosti, se je. pohybuješ nahoru fakt ty tak samozřejmě nemá žádný stromy. Takže to bude, a nosila je i Ody Hepburn. No hlavně tyhle <laughs> ty braille jsou dělaný proto, aby viděl líp, hmm. protože tím menší, to je, tím menší to je, tím je to ostrější. To máte jako hmm. v úclony. Přesně tak. Máš to No Nic, ten kontext jako je v tom, že přesně jak říkáš, že tady se někdo bude hroutit tamhle nad tím, že někde někdo hmm. má, nemá zabíjačku, dobře, nemá, nemá to, že si domů přinese kapra, ale prostě mají tradici, že jednou v létě prostě hmm. jeden víkend prostě tam zabijou nevím, 20 takových menších velryb a, a pak prostě z toho rok žijou že? a rozdělí si docela vesnice, což mě teda hmm. na těch fajerech docela zajímalo taky. Tam fakt jako přijde, se, sejde celá vesnice, všechny ty lidi z těch baráčků kolem a pak si to maso rozdělí, že tam si to naportuje, ja. udělí rozdělí si to, každý si to vezme domů. Tak je to, tak... těžké, um, tam tak jako teče to ulici, nebo tou ulici teče krem, no, není jo. to hezký, Není, jako to, já. není to hezký, jo. A do, kdo, když, když ji nemáš rád, a tak mys... prostě tě je z toho blbě. Hmm. A my jsme se o tom bavili a já jako vážně nemám nic k vegetariánům, byl jsem sám vegetarián, snažím se jíst míň masa, protože si myslím, že je to že je to uvědomělý globálně a myslím si, že je to i nezdravý jíst jako český maso. Jakože k snídaní šunku, k obědu vepřový, no, a ono, večer hovězí ne, ne, a sedm dní v týdnu. Jako prostě snažím se to dělat trošku jinak. No, nezdravý je jíst maso, který je někde z koncentračního no, tábora. Což je to plus minus 90% toho, co máme vlastně. My, mimo jiný, a já si tady chci my, mimo jiný, a chceme udělat jako, jo si odskočit. Jsem jednou jako v nějaký, řekněme, blízký budoucnosti udělat epizodu na, na regenerativní agri culture. Agri -culture. Jo, jo. S, profesorem, s, profesorem, Hruškou. Protože, no, s ním taky, ale já jsem třeba psal tomu americkému doktorovi, se jmenuje Zack Bush, a ten na to má úplně skvělý, a já jsem koukal teďko na spoustu dokumentů, to byla taková docela rabbit hole, a, a, a způsob, jak, jak jakoby udržitelně to... jako ten způsob, jak, jak, udržitelně prostě, nevím, mít dostatek masa pro všechny lidi na světě, aniž by se z toho prostě ta planeta zbláznila. Jo. My jsme to teda přerušili, protože jsi byl na záchodě a já už nevím, co jsem říkal, ale každopádně... O, o regenerativní půdě, ale pak jsme tady měli výpadek s Audiem, takže jo, okay. navazujem. Na od Brady, hele, to, já, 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 chci vědět, jak jsou lidi, lidé na Svalbardu. Hele, to je strašně, mně se ta komunita strašně líbí. To znamená, že my tam máme cca 2,5 tisíce lidí, je tam velká univerzita s výzkumem, ať už je to podmořská biologie, ať už je to arktický průvodce, spousta je tam fyzika, NASA tam moc, vlastně odpaluje spousta raket a zbytek jsou blázni, dobrodruzi, horolezci, yeah. jachtaři. Prostě je to tím, že vlastně tam nejsou žádný víza, tak je to přístupný plus minus komukoliv, kdo si dokáže sehnat práci a zajistit bydlení, je to tam extrémně drahý. Prostě jako Norsko je drahý a tohle je arktický Norsko, to znamená všechno se musí dopravit po lodi a tím pádem ty ceny rostou a jinak ta komunita strašně, strašně hezky se tam žije. Já co jsem pochopil z těch všech jako dokumentů, co jsme si teďka nakoukávali, tak dřív tam se těžilo uhlí, nebo Jasně. možná ještě se tak trošku těží. Čiž. A teď se snaží tu ekonomiku přetočit právě na turismus, co jsem pochopil. Mm -hmm. Když to, když to vevneme úplně od začátku, já myslím, že 1596 to bylo objevené Williamem Barencem, mm -hmm. holanděnem, který vlastně pak o, zemřel na, na jednom, nad, nad Sibiří na ostrově ale zbytek těch Holandianů se dostal do Amsterdamu, což byl, což byl velký hub, prostě kde bylo spousta námořníků a dozvěděli se o Velrybách. Mm -hmm. A tam byla taková, takový příběh, že tam nahoře Spitsbergen je vlastně špicatá, špičatá hora, <laughs> ostrá hora a tam nahoře na Spitsbergen, že je tolik Velryb, že dokážete přejít fjord suchou nohou. <laughs> to je ta první historka a oni opravdu jako já jsem byl na Antarktidě, letos a že za těma velrybama jezdím hodně, tak tolik velryb, kolik jsem viděl na Antarktidě, tak jsem neviděl plus minus nikde. Jako bylo to neuvěřitelný, prostě strašně. A v tom 16. století se tam dostali a začali lovit vlastně velryby. A to tam vydrželo třeba 16. 17. století, v 18. století se začalo trepovat trošku a od nějakého 19. od 20. století se vlastně začalo těžit uhlí, protože jak ta Arktida je strašně bohatá na minerály. Takže se začalo těžit uhlí, nejdřív v tom Longyearbyenu, teďka vlastně jeden důl se zavírá ve Svea, což je 60 km jižně, další důl je v Barensburgu, mm. taky jižně, to ještě funguje, to je ruská komunita, a pak je tam vlastně město duchů, který se jmenuje Pyramiden a... To je taky ruský. To je taky ruský. Sovětský. A, a je to bizár a je to absurdní a je to neuvěřitelný. A v čem? To... Tak vlastně, aspoň podle toho, podle těch informací, které mám já, tak to mělo být prominentní STB město, mm -hmm. <laughs> kde vlastně to bylo založené asi 19, no, 1910 švédama a 1927 to vlastně koupili Rusové. A tam je taková specifická hora, květně můžeš vygooglovat Pyramiden. Normálně stvrdím i Pyramiden Svalbard. A jmenuje se to, jmenuje se to teda podle té hory. A tady máme Sochu na krásnou. Ty vlásky. A tohle je vlastně ta pyramida. A je to teda nádherný místo. A je to... Je to úplně neskutečný. Tady asi tady máme i nějaký popisky, drone video. Hmm. Je to vlastně svým způsobem opuštěné město na 79. rovnoběžce a vlastně upaty jednoho z největších ledovců na Špicberkách, kde ve svý době žilo asi pět tisíc lidí a v tuhle chvíli tam funguje fantastický sovětský hotel, kde hmm. si tam dostaneš boršť, vodku a a dostaneš pivko. Ty na to mám zrovna dneska chuť. A, tak to máš kousek. 15. 15. července se otevírají hranice znovu. Já. Ale svým způsobem 8 lidí tam žije přes zimu, 2 lidi tam žijou přes let, 8 lidí tam žije přes léto, dva lidi tam žijou přes zimu a jsou tam potom nějaký procházky, kdy vlastně člověk může chodit těma, těma budovama a byl tam důl, tady ta zimní fotka asi ukáže taky trošku o tom Svalbardu. Protože to je taková typická krajina, je to celý bez stromů a tam hodně chodí polární lišky, je tam celkem dost medvědů, je tam česká stanice, česká stanice polární ekologie jakoby za rohem a v takovém zálivu, který se jmenuje Petunia bukta a oni vlastně v tomhle městě mají jenom kontajner, ve kterém občas přespávají mm -hmm. a za rohem je, to je taková veselá historka z natáčení, a vlastně za rohem je ta stanice a teďka někdo byl v tom zálivu a druhý člověk byl vlastně v tom pyramidenu. No a v zálivu mají medvěda jednoho dost často. Hmm. Hrozně často po něm házejí kameny, protože už nechtějí střílet ty světlice. Ten medvěd tam žije, oni tam žijou. Prostě je to tak, že když se přiblíží na 50 metrů, tak po něm začnou házet šutry a on zase odejde. <laughs> on respektuje je, oni respektují jeho. A teď tam byl nějaký jiný medvěd a vlastně z toho zálivu se vydal směrem město. Tak vlastně můj kamarád, který byl v tom městě se svým synem 14 letým, tak vlastně si ho jenom přejmuli, protože to je po pobřeží. Ten medvěd nemůže jít nikam jinam než do města. Tak oni vlastně v tom městě počkali, když ten medvěd procházel, tak se vlastně zařadili 50 metrů za něj, nebo 100 metrů, nebo 200 metrů za něj, protože jako nechceš jít spát, když ti jako lední medvěd prochází okolo té chalupy. Mm. Chceš ho bezpečně vyvést z toho města a až bude 6 km za městem, tak si půjdeš, tak si půjdeš prostě v klidu vyspat. No a kamarádovo manželka bývalá, tak volala tomu synovi, co vlastně vyváděl s medvěda, byl teda 200 metrů za chlapama ještě úplně vzadu. A a ptala se, co si dělal včera? A ten 13. letý kluk říkal, venčil jsem ledního medvěda. A oni ho fakt takhle provedli tím městečkem, jako v klidu. Ten medvěd věděl, co dělá, oni šli 200 metrů za ním, měli mm. prostě připravený signální pistole, mm. pušky, to dítě šlo ještě 200 metrů za ním, a samozřejmě, aby bylo v pořádku. A ten medvěd jenom prostě to odťapal. Ale opravdu, jako nechceš jít spát, když ten medvěd jako projde 500 metrů, tak opravdu, jako nechceš jít spát. Mm chceš si být jistý, že ten medvěd prostě přejde někam jinam. Ty jsi měl dokonce i na verandě, si říkal v nějakém historku si měl. Já jsem ho měl omylem na verandě a k tomu můžeme dát asi fotky. Jo, já, teď máme hodně fotek, dát, no. Jsme úplně zapomněli. A nebo můžeme, můžeme možná od začátku ne, začít. to od začátku, protože my jsme to od začátku přeskočili, ale to byla ta první fotka, co jsme nám vyprávěli, ještě než jsme začali natáčet. To Mám bylo tam asi dát ještě první. To tro, tromzo předtím. Tam byl ještě tromzo jedno. A tromzo? Je to úplně spadlo? Prá, Já, si ne, si nějakou prezentaci, hele, si myslím. Co jsi tam zmáčknul? Nic. Tož samo šlo. Jo. Aha. Dobrý. Můžeme dát, můžeme dát krátký tromzo, protože tam je jedna věc, by styl, jakým cestuju. Letěl jsem na Svalbard, měl jsem dvě hodiny stopover a z toho stopoveru jsem udělal nakonec asi tři týdny. Fakt, jo? No, jasně. Prostě jenom jsem si to na tři týdny a neměl jsem moc peněz, tak jsem zase, zase jsem začal psát e-maily a odpověděli mi vlastně sámové laponci, co se starají osoby v severním Tromzo. Hmm. A plus minus, jakoby Norsko je drahý, ale oni mě vyzvedli na letišti. Hmm. Já jsem jim nabídl, že jim, u nich budou pracovat a oni mi budou dávat ubytování a jídlo. Hmm. A vlastně to dopadlo tak, že jsem u nich tři týdny žil. Za práci a za stravu, a to je takový, jestli zná někdo Workaway mm -hmm. nebo woofing, takový strašně dobrý způsob, jak jako strávit čas, když člověk nechce utrácet peníze. A já tak jedu teďka do Švýcarska, mm -hmm. takhle jedeme. A prostě jsem u nich zůstal tři týdny a bylo to strašně dobrý, že jsme prostě za polárním kruhem se stádem 200 sobů. Oni dělali ještě reindeer sledding, takže jezdili na saních jakoby s těma sobama. A vlastně jsme s nimi jedli, žili, všechno, bylo to, bylo to strašně dobrý. Mám, mám z toho spoustu fotek a bylo to strašně hezký. Jaký byly ty místní tam? Ty Laponci, víš co, je, víš co je největší sranda, šest dní v týdnu jedli soba. Měl by si je vidět, když si dávali v neděli pizzu. <laughs> oni, oni, jako měli, oni měli hodně, hodně měli ty tradiční oblečení, ale spíš kvůli tomu, že zase ta kultura má logiku a Není asi moc lepších věcí než sob, mm. protože je to hrozně teplý a vlastně tam nahoře jakoby v severním Norsku, v Laponsku, Finsku a Rusku, tak vlastně oni z toho soba mají boty, mají z toho kabáty a tam je suchá zima, takže do minus 50 mají prostě boty ze soba, nepoužívají ponožky, jdou do toho bosy mm. a vlastně používají trávu suchou, která vytáhne tu vlhkost. No. Takže zase to etnikum, který někde žilo, tak, tak má to svoji logiku, proč používá ty věci, který, který používá. Jedli teda jenom soba, což bylo na mě, to byla teda masitá záležitost. Ale tak ono, ty jsi to už naťukl předtím, že jo, ten, ten lovec, který je opravdu lovec a není to takový ten mm. idiot, co si jede a. někam jako zabít slona nebo něco takového, mm. aby měl jenom kel, že jo, já nevím, jestli to vůbec U, dneska ještě To už se, no právě že dek, ale, ale... ale. Ale jako je to ten pravý lovec, který prostě jí, si něco uloví, jo. uloví si maso, pak to tam má v mrazáku a jí to prostě jo. nevím, půl roku. Jo, lidi tak žijou tisíce let. Přesně, prostě. tak, tak ty původní kultury ty vždycky využili celý to zvíře. Mm. A to je, asi ten, to je asi ten, důvod, proč na to nahlížím tak, jak nahlížím. No a tam jsem s ním 14 dní, bylo to strašně dobrý. Poprvé jsem ochutnal kafe z Jerkis a kafe se sírem. Fakt a to je. zase dává logiku. No, tam byla taková laponka, která jako nemluvila moc anglicky a ukazovala mi, jakoby samozřejmě to zvíře, zvíře se snaží využít celý, takže mi, takže mi ukazovala, jako jestli chci Jerkis jako sušený maso. Hmm. A já říkám samozřejmě, že jo. A měl jsem na stole kafe a ona mi hodila ty jerkys do toho kafe. A já říkám, co se děje. A pak mi do toho hodila i sír. A ona to zase dává logiku, když ješ v minus 40 ve stanu, yeah. tak prostě jak sír, tak prostě sušený maso nebo je schopný vůbec nějak sníst. Hmm. To znamená, že oni ti to hodí do kafe a ty to potom sníš, protože jakoby máš vlastně máš možnost to takhle sníst. Hele, za deset, do deseti dnů od vydání téhle epizody jdete někam v Karlině do kavárny, ty vole. Tady už se dělalo avokádový kapučíno, já už Avokádový děl... kapučíno, to už dneska je frčí v Karlině a v Hlašovicích možná už taky. Teďka do toho budu házet, házet tam budou házet A teďka tam budou házet sír a... A jerkis. A ono <laughs> to bylo docela dobrý, tělo, to, je to nejhorší. Jo. Bylo to takový slaný kafe, jako salty karamel mm. a takový slaný kafe. Jo, sorry. No tak my jsme tady měli takový technický výpadek teď, takže rovnou se přesuneme a mrkneme na ty fotky, ne? Jasně. A, takže to je první den, co jsi říkal, první den na Svalbardu? Jo. Tohle, to tohle... Je vypadá ještě spokojně. <laughs> tohle je první den, kdy jsem vlastně přiletěl na Svalbard a já jsem předtím samozřejmě prošel kurzem střelby z pušky, akorát ty německý nacistický zbraně v Čechách se z nich moc nestřílí, takže samozřejmě jsem zkoušel trošku jinou pušku a k té pušce se potom dostaneme později, ale tak je docela dobrý zmínit, že vlastně na těch špicberkách je tři měsíce úplná noc. To znamená, že krásný let stromzo, kde byla asi hodina světla, někdy na konci listopadu, ale pak o to světlo přicházíte a vlastně přijedete v jednu odpoledne někam, kde je naprostá tma, vánice a nic není. A je tam letiště jenom jako v hlavním městě? Tam je jenom jedno město. Tam je jenom jedno město, <laughs> tam žije 80 obyvota, je 80% obyvatel nebo jaký No 95 nečetl. bych řekl. Jo. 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 Okay. Tak jenom aby jsme to zmínili, tak tam je hlavní město Longyearbyen, dvě ruské osady Pyramiden a Barensburg těžební. A bývalý norský důl v Ní Alesundu, což už teďka je spíš vědecká stanice, která, kterou využívá NASA a kde žije jenom malá komunita vědců hmm. z různých zemí, Korea, Čína, Amerika a tak dále. Hmm. Ale veškerý život a všechny turistické cesty začínají v Longíru, letiště, který doká, dokáže přijmout jakoby velký letadla a tam prostě, když přiletíte v prosinci tak vlastně neuvidíte vůbec nic. Hmm. A ty lidi tam pořád lítají, to je základ toho biznesu, protože v Tromzo, což je severní Norsko, tam lítá spoustu Indů a Číňanů, kteří chtějí vidět polární záře. A? a když přiletí do Tromzo, tak jim řeknou, chcete letět na severní pol, kde medvědi polární, medvědi lední dávají dobrou noc a do nejdivočejšího místa na světě. A oni samozřejmě řeknou, že jo. Hmm. A je jedno, že mají tepláky a tenisky. A pak prostě vystoupí do mě, do, do, minus, do minus 30, vystoupí v keckách. A já jsem třeba, to, to jsou úplně absurdní story, kdy jsem prostě vyzvedával paní na hotelu někdy 15. prosince, to znamená úplná tma. A ona přiletěla nočním letem den předtím. A já jsem začal klasicky, jako, hi, my name is Jan, I'm gonna be your guide today, jakože budu váš průvodce. A ona říká, Jan. What is happening? Jako, co se děje? A já říkám, co myslíte? A kde je slunce? A já říkám, tak vy jste si ten trénink udělala moc dobře, přečetla jste si o Špicberkách, to jsem moc rád. Slunce je, slunce je asi tak 6 tisíc, 3 kilometrů daleko. A on říká, no a, a kdy přijde slunce? A on to byl prosinec. A já říkám, mám no myslím, že tak 15. února. A a co budeme dělat? No, tak jste zaplatila 200 euro za výšku se přím spřežením, tak pojedeme se přím přežením Ve tmě. Takže to je taková... Tak, I tací lidé tam jezdí, hmm. prostě, že neví vůbec nic, nechaj si, koupí si určitou službu, koupí si letenku a pak přijedou prostě do čistého pekla. A, a... je vůbec jako v noci, když je vezmete ten někde něco vidět, nebo je fakt úplně na tma? Ideální, ide, všechno je o měsíci, Protože jakmile, jakmile je třeba úplněk, mm. tak to strašně krásně odráží, odeáží vlastně, a to uvidíme na dalších fotkách, strašně hezky to odráží tu krajinu. Mm. A je to úplně absurdní prostor, který vypadá jako měsíc Mars. Je to beze stromů, jsou to 700 až 1000 metrů vysoký hory, zvrásněný ledovce a celkově ten život v té polární noci je naprosto absurdní. My bychom možná nebo na začátku jsme zmiňovali, že ty jsi jako dobrodruh a milovník a psů a tak dál a tak dál, ale že ty jsi hlavně primárně i úplně geniální fotograf, ty fotky jsou neuvěřitelné. teda. Tak to, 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 co jsi tam jako na fotě, nebo to, to, tohle fotku máme přeskočit, si říkal? Ne, ne, v pohodě. <laughs> tak těch, fotek, těch fotek, za kterým asi stojím, tak ty budou přicházet spíš později, Aha. ale tohle je ještě opravdu levným foťákem plus minus zadarmo. Tohle je chata asi tak 8 metrů čtverečních, bez tekoucí vody, ve které jsme, jsme žili asi rok. To znamená chata bez tekoucí vody se suchým záchodem. Hmm. A když přeskočíme na tuhle fotku, ale... Hned za to modrou, no. tak no. jsem z Plzně. <laughs> A chtěl bych říct, že Plzeň mají všude, takže... Jedna, jedna, z důležitých věcí je, že Plzeň vám opravdu nevychladne. A byla to jedna z věcí, která mě asi zachraňovala po šichtě, když jsem strávil 16 hodin, 16 hodin v naprostý tmě. Kolik tam stojí pevko Strašně levný, my jsme bezdaňová zóna, takže Plzeň stojí 20 norských korun, 50 jo. korun na český, tak takže super. Počkej, norská koruna je 3 koruny, ne? 2,5. 2,5, Tak možná můžeme přeskočit sem, teda to je na fotku číslo 3. To je, to je, naše střelnice a to je asi to nejdůležitější. Ten Svalbard je ten Svalbard je známý tím, že je tam velká populace ledních medvědů, která žije v Barencově moři a člověk se musí být schopný se bránit, jakmile se dostane za město. Takže když přeskočíme na další fotku, jestli můžu takhle říkat, tak tohle je vlastně Longyearbyen, standardní. Hmm. Můžete vidět sněžní skútry, těch je tam víc než, víc než aut. My máme vlastně jenom 50 kilometrů dálnic a 50 km silnic, samozřejmě, omlouvám se. D1, u nás. D jedniček, takových, takových, lepších D a zbytek, zbytek, tam probíhá, zbytek tam probíhá na sněžných skútrech. Teďka vidíme, že je docela málo sněhu v prosinci, ale zároveň tím, jak se mění klima, tak vlastně všechny tyhle kopce jsou lavinoví. To znamená, že Arktida i Antarktida jsou vlastně pouště. To je jako věčný chytá, když se někdo zeptá, co je nejsuší místo na světě, tak je to Antarktida. Antarktida no. Není to Sahara, není to Kalahary, ale bude to Antarktida. A to samé je s Arktidou, ale tím, že samozřejmě to klima se absolutně mění a my jsme v Arktidě přišli plus minus o veškerý pevninský led, tak tím pádem je to vlhčí a vlhčí a tím pádem padají i laviny. To znamená v těchto domech, Umřelo v roce 2015 asi pět lidí, umřelo pod lavinou 24. prosince nebo 23. prosince. Jo, to, bylo, to, to, se myslím, to jsem hmm. nějak zaznamenal. Je to, je to, je to velký a když si lidé. představíte, že jako já jsem měl třeba nasadních rodinu toho pána, co umřel, který měl tři děti a ta jeho manželka vlastně další dv, měsíc a půl vlastně strávila ve tmě naprostý. A ta tma, a o tom se pak budeme moc bavit, má jakoby obrovský vliv na tu psychiku, Možná, když popojedeme na další... Jo, hele, ještě, kdybych třeba nechtěl navštívit Svalbard um, ve tmě, musím přijet prostě na jaře. Až do září? Já si myslím, že nejkrásnější čas je tak 15. února, kdy vlastně to slunce se dostane na obzor, to znamená, mm. že vytváří dostatek světla, ale zároveň není polární den. Mm. Takže kdybych měl lehce načrtnout to, jak ta příroda funguje. Tak od 15. října a je to opravdu přibližně. Od 15. října do 30. ledna je naprostá tma, čisto čistá tma každou vteřinu dne. A proto tam jsou tak levné letenky. Proto jsou tam tak levné letenky. A potom vlastně řekněme, od 1. února začíná přicházet slunce. Ono to slunce už je pod horizontem. Nejde nad horizont, jo. ale přesto vytváří jakoby určitý jste, jste světlo. To je právě to, proč je to nejlepší na fotografii, protože fotografové hledají by tu modrou hodinu nebo ty červánky a my máme třeba měsíc, kdy to máme celý den. Proto ty fotky jsou, a pak je i najdeme, proto ty fotky jsou tak úžasný. Kuba, se si to posloucháš, tak jedeme svou na, sval Svalbard. Měli byste, měli byste jet. <laughs> S novým objektivem 1224 GM, dneska jsem to čet. A... a to jsou to, to jsou hafani? Jo, jo. tohle je náš, tohle je náš dovní jahrt. Tadyhle to je vlastně chatové, který jsem žil plus minus rok a měli jsme asi 50 metrů od toho jsme měli medvěda a jak říkám, bez tekoucí vody, se suchým záchodem, ale strašně jakoby svobodný život. Mě to, to byla nejlepší zima mýho života a já ještě jednou musím říct, že já nejsem žádný hrdina, takže jsem si to, takže jsem si to trošku jakoby odstonal, jak psychicky, tak fyzicky. Ale mám takový názor, že jako čím víc člověk věnuje něčemu, tak tím víc potom je ta odměna. Hmm. Takže pro mě na tom Svalbardu to bylo tak, že jakoby jsem si protrpěl tu první polární noc, že jsem byl šíleně vyděšený z medvědů. Šíleně. A já jsem jakoby, největší můj problém byl, že jsem chtěl všechno na 100%. A to prostě nejde. Já myslím, že to nejde v Praze. A o to hůř to je na těch Špicberkách, kde je spousta, jakoby, spousta věcí, které neovlivníte. Ani ze 100%. Hmm. Neovlivníte jako prostě, když budete mít, když to řeknu úplně špatně, nebo jako úplně přesně, když budete mít hodně, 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 hodně špatný den, tak vás ten medvěd prostě sežere. Ale jako hodně, hodně. Ale to samé, když budete na Žižkově, tak vás někdo může postřevit, pobodat, nebo akorát, že my, ty nebezpečí, mi připadá, že v té moderní společnosti jako spousta z nás kouří a nepřipouštíme si rakovinu. Ten medvěd je takový čistý, přímý nebezpečí, na který my už nejsme vůbec zvyklí. Hmm. A s tím, já jsem, s tím já jsem narazil, když jsem tam přijel a dostal jsem se už i tím, že jsem takový strašpitého trošku, hmm. tak jsem se dostal jakoby na hranice, na hranice strachu, který jsem prostě netušil. A byl jsem jako venku každý den, celou tu polární noc, prostě hmm. všechny bouřky, všechny, prostě 16 hodin denně, prvním měsícem chodil vlastně pět kilometrů do práce, pět kilometrů z práce. Vůbec si pamatuju mýho strašně dobrýho kamaráda Krise, to byla jediná moje záchrana, se kterým jsem bydlel a to je kluk, který guidoval výlety za horskýma gorilama v Kongu v Demokratické republice. A jako žil, žil, teď nevím, jak se jmenuje ta rezervace, teďka žije hodně v Patagonii, Australan a ten byl prostě vyčilený, měl rád pivko a prostě já si pamatuju jeden den, tam je takový pořekadlo, vždycky je to sop. Jakmile se to hejbe, tak je to sop. Mm -hmm. Ale je strašně vtipný, co tam místo dokáže vytvořit. A to medvěda viděl. Mm. A stejně to byl sop jenom tím, že jsem byl prostě unavený, vystresovaný a šel jsem domů prostě s moronou, s mým pejskem a bylo to posledních 300 metrů a já už jsem i nabíjel pušku. Už jsem ji fakt nabil a pak jsem viděl, že je to sop a přišel jsem domů a on říká jenom, a zdar, tady máš pivo, uvařil jsem ti těstoviny. A to bylo prostě asi v půl jedenáct večer. <laughs> asi po 16 hodinách. A já jsem to teďka vsal a říkal jsem mu, za tohle tě budu do konce života milovat, protože já jsem byl prostě... Já jsem byl... Dělali jsme šest dní z osmi a vlastně ten den vypadal, že jsem šel ráno 5 kilometrů, pak jsem nějakých 12-14 hodin dělal, dvě tury, 12 třeba, a pak jsem šel 5 kilometrů zpátky. Mm. A tohle není jako pláč, bylo to z mojí volby, ale občas, jako kolik mi zapadlo aut, jako kolik jsem vykopal aut ze sněhu, to je taková maličkost. My jsme nesměli s Chrisem, jsme nesměli používat firemní auta, takže samozřejmě jsme si ho první večer vzali, protože jsme říkali, už nejdem pěšky. Hmm. Tak jsme si ho vzali a samozřejmě jsme zapadli. Hmm. Takže jsme ráno nestihli jakoby tu túru a bylo to... A teď to kopeš prostě hodně. Jsi úplně vyštělený, jak psychicky, tak fyzicky. A jak nastartuješ, nejde baterka, minus 30. Hmm nastartuješ, nevědeš, prostě for wheel a máš tam 40 cm sněhu. A takovýhle maličkosti prostě všechno zamrzá, všechno trvá dvakrát díl. A takže ta a, a z čeho je zima... Zima, ty zima ani ne, hele. Ne? Zima je ti jenom na ruce, protože máš jako fantastický v oblečení, máš prostě, máš prostě ovčí vlnu, ty norové se jakoby vypravujou, vypravujou do tý do té Arktidy od roku 1890 nebo takhle, oni mají fakt dobrý věci. Hmm. Na tělo ti zima není, zima je ti, když když prostě padneš do vody, já jsem s těma psama, jsem xkrát plaval, jako že jsme plavali v ledovcových řekách, že jsme plavali v ledovcových řekách, třeba že jsme přejížděli tu řeku, hmm. že prostě tam tekla voda a my jsme to prostě museli přejet, protože protože nemáš co jiného dělat, tak pak se namočíš. Ztratil jsem botu, třeba jsem měl 4 hodiny bez boty v minus jedna špatný, hmm. jako s mokrou nohou na ocelový brzdě, takže to prostě bolí a hmm. pak se jako přemlouváš, ale pak, když se podíváš na ty fotky, třeba ta další. A z čeho promení ten strach, by z těch medvědů, nebo pramenil? To je z toho, že prostě ta mytma, ty je nevidíš pořádně, nebo i vlastně bys si ani neviděl pořádně ve no. jako Asi z toho setkání, že si jakoby nejsi jistý, co by si v tu chvíli udělal. Hmm. A určitě tak, jakoby lidský je strach ze smrti, nějakým způsobem, nebo jako raz. Já byl poprvé, a tohle bude hodně osobní, já byl poprvé u psychologa v pěti letech, mm -hmm. protože ostatní děti si hráli prostě na pískoviště a já jsem přemýšlel o nekonečnosti kosmu a o tom, jako, co je po smrti. Yeah. Takže já si to sebou trošku nesu a možná, když se dostaneme úplně na dřeň a jakoby na esenci, tak tohle je důvod, proč dělám to, co dělám, protože si toho života jakoby strašně vážím a potřebuju tepat, potřebuju dělat, dělat něco, přičem dokážu vypnout mozek. A na tohle, tohle je fantastický, protože ti je ti taková klenda a je to fyzicky tak náročný, že vlastně vůbec nepřemýšlíš a odjedeš si 12 hodin asi unavený a jdeš spát a jakoby ráno se probudíš a znova, a znova, a znova. A ten rytmus mi jakoby strašně vyhovoval. Tohle je vlastně, často se to nestává, ale tohle je jakoby... Tohle je úplněk, úplněk polární září. Úplně k, úplně k spolární září a nás tam žije víc. Hmm. To, co tam svítí vzadu, je vlastně důl, takže to je veškeré... Úplně expolární září. Úplně expolární září není běžný, protože to, není to, osvětluje, samozřejmě to osvětluje, ale většina Evropy tak má vlastně takový světelný znečištění, že vlastně neuvě... nevidíš ani jakoby hvězdy pořádně. Hmm. A v té Arktidě si 2000 km od velkého města hmm. na obě strany, hmm. nebo jako kolem dokola 360. Takže vlastně ty oblohy jsou úplně neuvěřitelné. A to, co se tam děje, řekněme od února, jako zažít ten přechod z polární noci do polárního dne, je, a je to prostě čistý porno. Hmm. Můžeme popovědět skvětně další. Tohle je vlastně to, co děláme. Tohle je krevasa, jako celkem velká v ledovci. Hmm. A to, co my vlastně děláme, co to znamená krevasa? Krevasa je jakoby dá se říct kanál, kudy teče, kudy teče uh, voda melting, melting water channel, mm -hmm. když, ta, když ta voda rozstává, tak si tam tudy vytváří, vytváří jakoby cestu, takže kanion plus mm -hmm. minus. A samozřejmě ty problémy jsou, že to může být přikrytý sněhem, takže když před na to šlápneš, jsou místa, kde máš 4, 4 metry na stropě, a jsou místa, který máš 30 cm. Mm. A ty místa můžou být od sebe metr. Mm. Takže jako těžký, samozřejmě důležitý, a je to v ledovci, to znamená důležitý se dobře orientovat a pokud člověk přechází ledovec, tak vědět, kde ty krevasy můžou být. A vlastně jeden z těch. Jeden z těch výletů, který děláme, který prodáváme, se jmenuje Ice Cave. To znamená, že jdeme do téhle jeskyně. Jestli můžeme přejet další fotku. Prakticky já potkám lidi u jeskyně ráno. Tohle je, řekněme, 10. únor. <laughs> prostě je to, celý se to, celý se to barví do neuvěřitelný růžový. Je to všechno o tom pohybu toho slunce. A my plus minus o, potkám ty svoje zákazníky, za 10 minut je naučím jezdit, potom dojedeme. Jo, je to, je to takový sranda, taková sranda velká. Za 10 minut naučím jezdit, dojedeme 15 kilometrů, tam dáme psy na řetě, jdeme dovnitř do té jeskyně a pak jedeme jako velký, hodně skopce, jako velký downhill, třeba takový 4 kilometry, opravdu, že když se, to, když se, to, nepovede, tak tam můžou být velký problémy, protože samozřejmě ten reakční čas na spoustu věcí, na spoustu věcí je malej a tohle je úplně už třeba 30 kilometrů od města a je tam jenom čistý, ticho, nádherný, hmm. nádherný oblohy. Můžeme jít skutně dál, asi se budeme pohybovat. Takhle... Je fakt nádherný. A to je Alfa 6000, to bych chtěl teda promovat, že Sony je nejlepší, nejlepší značka fotoaparátů. Sice mi nic nedávají, ale chtěl jsem naštvat lavida. <laughs> Ty se na to podíval. Jo, jo, já vím. Mě to, tohle to hrozně připomíná nad... Island. Island, no. Protože ne? tam je ta skala, to vypadá jako tenhle ten baráček je přesně, já jsem i bydlel na podobném místě v Reykjaviku hmm. a koukal jsem na ty kopce na druhé straně ty zátoky, tady ty opravdu hmm. stejně. Tak tady máme ty pejsky a ono je neuvěřitelné, jak se to během toho roku mění, jako jak, jak se ty špicberky mění. Já jsem vždycky byl Vždycky mě bavily oblohy. Kvůli tomu jsem měl rád Zéland, protože když jsem přijel na jejich Zélandu, tak jsem říkal, wow, co to je. Hmm. A čím blíž se přiblížíš jak k severnímu, nebo k jižnímu polu, tak tím krásnější ty oblohy jsou. A je to všechno o pohybu toho slunce, jak se pohybuje. Takže Plzničky, plzničky můžeme jít dál. To je zase... krásně. Jo. jo, ale tady si prostě sedneš... tohle je třeba... tohle může být v 9 ráno. Hmm. A tohle jsou asi nejlepší, nejlepší zážitky, které můžou být. V obdobném počasí jsem jel tu jeskyni jednu, a to má zase tenhle příběh, má jakoby dopad, nebo má kontext, a jel jsem jeskyni a prostě nádherný trip. Prostě mě často lidi, často lidi brečeli po té túře, protože oni jakoby je vyzvedneš a teďka je tma. Teďka jim řekneš o těch ledních medvědech, oni se začnou bát, teďka tam dáváš ty dominantní psy, prostě ty žvou, prostě skáčou na sebe, tak jsou lidi úplně podělaný, potom vědou, zjistí, že ty psy jsou úplně neuvěřitelný, že jsou to fantastický parťáci a že to vlastně mají hrozně rádi. A potom vědou do té jeskyně, udělají wow, jdeš 400 metrů krevasou prostě, potom se vrátí zpátky, dáš si v oběd kafe, sjedeš ten downhill, ten kopec, který je úplně neuvěřitelný. Zkusíš šušen, weather's, weather is good a Potom najednou dojedeš zpátky a ty psi prostě vrtí těma oca sama jsou šťastný a oni najednou zjistili, že strávili 8 hodin prostě někde venku. A tak občas někdo brečí a já to měl holku z Holandska, která hrozně brečela a její snoubenec říká, to tohle je nejlepší práce na světě. A já mu říkám, tak zase počkej, ve to byl sympatiák, tak říkám zase jako zabrzdíme, samozřejmě jsou lepší dny a jsou horší dny, jsou dny, kdy prostě si ve 30 cm vody 10 hodin denně a jsou dny, kdy prostě fouká, kdy je hnusná zima a pak jsou dny jako tyhle, kdy opravdu prostě je to nejneuvěřitelnější věc na světě a on říká, to chci dělat. A on říká, no, tak to dělej. A řekl jsem mu, ať napíše mail. On napsal úplně ten samý mail, který jsem já napsal v Kanadě. Tak on napsal moje šéfu a mi ho poslal. A říká, vezmeme tohohle člověka. A já říkám, my jsme taková rodina spíš. A říkám, no, tak tohle člověka vememe. Takže jeho jmenuje se Nick, je z Holandska. Takže prodali v Holandsku barák, odstěhovali se na Svalbard, je to manažer, takový střední manažerská pozice. 34 let, na všechno se vykašlal. Prodali barák, vzali si jednoho psa, jednoho vína, odstěhovali se na Svalbard, a teďka ještě, jakoby, když jsme v těch cyklech. Tak on převzal ty moje psy, který já jsem tři roky jakoby ved, hmm. ale on je strašný sympatiák a převzal ty psy, se kterými on vlastně poprvý jel rok předtím, Jaha. tak je teďka převzal jako guide. Po půl roce, co se jakoby učil s těma psama. Hmm. Famózní, jako jsem strašně rád. Můžeme hezky dál? V tom dole, když je tamhle vidím dálce, tam se pracuje nějak na shifty, hmm. nebo jak to jo, neví, jo, víš, jo, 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 jo. Jsou to normálně, normálně třikrát 8 a těží se tam asi 100 000 tun ročně. A vlastně veškerá, veškerá elektřina v Longyearbyenu je z uhlí. Hmm. Samozřejmě spoustu lidí by chtělo zelený zdroj, ale my, když to uhlí budeme vyvážet, tak stejně znečištíme zemi víc, než když ho tam využijeme. A vlast... A to, to není geotermální. Říkám, ne, není to geotermální. Hmm. Jsou, tam nějaký, jsou tam nějaký prameny, ale není jich tam moc. Hmm. A to uhlí, je to minerální uhlí vlastně. To znamená, že má obrovskou výhřevnost. My ho používáme v těch chatách a zbytek se používá pro Mercedesy a pro Bavoráky na karbonový, karbonový spoilery. Takže hodně kvalitní uhlí. No, tohle je normálně, když už začíná slunce, tady vepředu je můj nadpes na pravý straně. No, tohle je žádost o ruku. <laughs> žádost o packu. No, tohle je nejlepší pes, jaký jsem kdy měl a Tadyhle ta čubinka mi odlídovala asi 20 tisíc kilometrů a teďka právě řeším, jak ji dostat do Čech, protože jsem si ji nemohl vzít, uh -huh. když jsem odjížděl kvůli koroně, protože jsem měl v plánu odjet, odjet z prvního, prvního června musel jsem odjet z prvního května a ona v té době ještě nemohla letět. Ale prakticky tohle je to, co děláš, když máš volno. Prostě jdeš ven a uděláš si kafe, sedneš si, sedneš si někam k moři a tam sedíš, jako by no. Hrozně hezký Přes léto, kdyby měl někdo zájem, tak tak je tam spoustu výprav na lodi. Co <těk> no, se můžeme domluvit? Já se rovnou <těk> tohle jsem. Tohle je neuvěřitelný. Tohle je rok, loď z roku 1956 a je to Národní dědictví uh, Norského království. Hmm. Jmenuje se to Norčtěrnen a já jsem s ní byl třikrát jakoby na 80. rovnoběžku a je to vlastně ta společnost, pro kterou pracuju jako průvodce pak na Antarktidě. Takže, takže moc dobrý. Můžeme, můžeme jet. 60%, 60 špicberků je pokrytých ledovcema, hmm. 35% kamenem, skálou, a zbytek je jenom tunda. Teď mi došlo, že ty jsi fakt jako rodilý průvodce, protože ty to vyprávíš jako v <laughs> já, já, to mám, asi natrénovaný z těch tří let. Mm. Možná můžeme teďka trošku... Já rý... to vykoupat, jo. Jo, my se koupeme. A tohle už je fotka, za kterou si stojím teda. A nepřibližovat. <laughs> <laughs> že, jsi, to chtěl přiblížit. Kolik to měl ne, stou, to tak, má dala, tam. A teď, když si vezmeš to slunce, tak to je třeba nějaký takový srpen. A to slunce jenom putuje vlastně o, po té obloze nikdy nezapadne. Hmm. Takže my máme vlastně pět měsíců pět měsíců. Jako elipsa, se točí. Jo, jo. ale jako pět měsíců bez noci. Takže to je mnohem náročnější. No. <laughs> Kdyby poslouchal někdo z Ray-Ban Czech Republic, tak tohle bychom chtěli prodat. <laughs> <What dát? laughs> <laughs> tohle, tohle bychom chtěli prodat. Pes, pes se slunečníma brýlema je asi nejvtipnější věc a já to dělám pořád. Takže... A že si to nechají dát? Je? Jo, to je Texas totiž. Yeah. Ten má, ten má, se, no, on je, to, on je <laughs> ten to je jako Maui, víno. to je to samý. No. Je taky a v létě samozřejmě, v létě samozřejmě Uh, máme trošku jiné aktivity, buď jezdíme na kolech, což budou ty další, což bude třeba ta další fotka, což není úplně zábavný, není to úplně zábavný pro nás, jako pro guidy, mm -hmm. protože si připadáme spíš jako taxikáři, ale je to skvělý pro psy a je to skvělý pro ty lidi a je to pohoda. Když máte, vlastně pokud se bavíme o ledních medvědech, tak s tou viditelností, kterou máte v tuhle chvíli, tak vlastně to, že by zautočil nějaký lední medvěd, se prakticky blíží nule, protože lední medvěd se samozřejmě pohybuje pomalu a snaží se nepálit kalorie. To znamená, že kdyby teďka třeba kamarád potkal ledního medvěda tady 600 metrů vodněj, hmm. prostě jenom projel. Prostě ten medvěd nejeví žádnou známku toho, že by měl že by měl zájem jako útočit nebo něco takového, tak prostě projedeš, zavoláš guvernéra mm. a jedeš dál. Takže tohle je jako taková mnohem větší pohoda, ale zároveň je to trošku nuda. Mm. To jsou, samozřejmě děláme hajky, takže chodíme do hor, bereme turisty. Hezký takový, to léto je, to léto je odpočinkový. Mm. To léto je ta a zim. Jezdí víc lidí Jež, ten má oči. v létě nebo v zimě? Paradoxně v létě. Jo. Tam je spousta lidí, jo, to je Utah, to je ségra toho, co má ty brejle, to je Texas, Utah, Hawaii, Alaska, většinou když se dávají jména tomu, tomu jednomu vrhu, hmm. tak se snažíš držet téma, ja, ja. takže Utah, Hawaii, Alaska a Texas. Pochopil jsem, jsem, že to jsou květiny. Jo, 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 přesně tak. Máme Game of Thrones, máme Star Wars, máme Čubaku, máme spoustu, spoustu zajímavých věcí většinou. Tady to jsem tam dával jako... Je nejlepší je, že člověk může být fakt špinavý a nikdo ho nesoudí. Má jednu fantastickou story, nebo mně přijde fantastická, kdy... Mně to přijde dobrý. A doufám, že nejsem arrogantní, ale... Ráno někdy takový květen, všechno taje, všechno smrdí a všechno se lepí a je to takový vošklivý, prostě únor, březenců krásný, minus 30, psi se usmívají, prostě všechno je v pořádku a v tom květnu už je to takový jako rozbředlý, ale my jdeme každý den, nám je to jedno, my jdeme prostě 365 dní v roce. Tohle můžeme nechat, já možná potom promluvím. A, a takhle si připravuju ty psy, řekněme, že v 7 začnu, dám jim nějakou polívčičku a potom samozřejmě je vyčistím, potom připravím sáně a jedu si pro hosty k hotelu. Hm. Sednu si do auta a říkám, ty ta je smrdí. Říkám, co to je, to jsem musel vyšlápnout v nějaký hovno, prostě psí. No. Hm. Tak jsme prostě špinaví mašeři ze Špitsberg, No, tak co se dá dělat? Tak dojedu k tomu hotelu a tam je pětihvězdičkovej Radisson Blue, ne, samozřejmě to už je první konflikt, jakoby... <gličí> konflikt společností, prostě kluk, který profesionální sběrač psí a, a manažer z Ameriky. A říkám, dobrý den, jmenuji se Jan a budu dneska váš guide, můžete prosím do auta. A ten člověk říká, máte asi čokoládu na čele. a, <laughs> a já říkám, jo, jo, tak si jenom sedněte do auta a já si zatím skočím na záchod, potřebuju na malou. No a samozřejmě, jak, jak to všechno, jak to všechno taje a jak je to všechno mokrý, tak jsem si samozřejmě rukavicí šáhnul na čelo v ten nejhorší okamžik, jaký jsem mohl. A, ale ono je to, to mě baví na tom guidingu, ono to může strašně dobře prodat, protože jim tu historku pak řekneš a oni se najednou strašně uvolní. A potom najednou se staneš plus minus jako i kámošema, když, když ty lidi jsou, když ty lidi jsou dobrý, tak to za to stojí, když ty lidi jsou hloupí, tak to přežiješ, když ty lidi jsou arrogantní, tak je to prostě špatný. No. Měl jsem lidi, kteří mi v půlce údolí v naprostý tmě a řekli, že dál nejedou. A to máš šest dalších, který prostě to a oni mi řeknou, jako zůstávám tady. Lední medvědi, mě to jedno, zůstávám tady. Já jsem za vás odpovědný, mě to jedno, zůstávám tady, ty si na mě řval. Říkám, no, já na tebe řval, protože 70 km za hodinu vítr a jsem 30 metrů před tebou. mě to jedno, ty si na mě řval, zůstávám tady. Takže to je ze života gajda. no. V takové situaci by No. Nebo jsi udělal? Vomluvil jsem se, i když jsem nechtěl, yeah. a i když to byl debil. Yeah. I když dělal, prostě on byl, machroval před ženskou fotečky, videa a já od těch lidí potřebuji, aby něco dělali. To není jako aktivita, na kterou si člověk sedne a oni to i podepisujou. Mm. Ale tenhle byl čistě, prostě, že předjížděl saně další a to ty nechceš, ty chceš být v řadě s rozestupama mm -hmm protože ty lidi nemají zkušenost s tím ježděním a ty psy, ačkoliv jsou dobře socializovaný, tak ty lidi neví, jak se chovat. Takže když předjíždíš saně, tak se může stát, že ty psy se poperou. Nemusí se to stát ale jakmile se poperou, tak tím, že ty tam máš vlastně sedm lidí, který neví, co dělat a máš venku 30 psů, tak to může být komplikace, která bude trvat hodinu, než se vyřeší, nebo něco obdobného. A ty psi se můžou porafat nebo něco takového. To znamená, že já vždycky dobře vysvětluju, co mají dělat. A on byl prostě arrogantní a předjížděl saně, dělal si z toho srandu, no tak jsem ho trošku. Takže polkneš ego a... Jo. Někdy, musím, <laughs> někdy musím poknout ego a zanadávat v, Čech, v češtině. Ale tak to není profesionální, asi je to celý, celý je to vytváření příběhu a ty lidi by se měli cítit dobře, platí za to hodně peněz mm. a, a měli by vlastně odcházet s tím, že my jsme vždycky, to je speciální společnost a my chceme být nejlepší ve všem. Mm. Nebo ta společnost, pro kterou jsem pracovala v budoucnu, asi budu pracovat znova, tak chceme mít nejlepší psy, stavíme si sami saně, občas sami lovíme ty soby, děláme, děláme všechno, jako žijeme to. Je to pro nás, je to pro nás to, co chceme dělat. Jsme tam, protože jsme tam rádi a když jsme tam rádi, tak chceme být nejlepší. To je zrovna SOP tady? To je zrovna SOP, arktické populace, asi 17 tisíc na Svalbardu. Trošku smutný život, protože vlastně v zimě, když jí, v zimě, když jí tu trávu, oni mají strašně těžký, všechny, všechny zvířata fakt, Arktidě mají strašně těžký život. Hmm. Takže je tam jeden smutný pták, který se tam dostal přes Pevninský most a žije tam, 20, žije tam jakoby 12 měsíců. To je bělokur. To znamená, že jako první polární noc, když moji psi začali dělat hrozný bordel a okolo mě proletěl prostě bílej pták v naprostý tmě mezi ledovcema a sněhem, tak jsem říkal a samozřejmě žere rostliny, aby to bylo jednodušší. Tak jsem říkal jako co, tak je tam bělokur, horský, je tam sop, je tam lední medvěd a je tam polární liška, tak tohle je jeden z nich, to je, to je sop. A strašně těžký život, jakoby většina z nich umírá v okolo 6. roku tím, že mu vypadají všechny zuby a vyhladoví, vyhladoví k smrti. Hmm. Protože žerou vlastně kameny s tou trávou v zimě, kdy se nemůžou dostat jakoby přímo k té trávě a pak jim vlastně vypadají zuby. Ale jako nejběžnější zvíře na, na Špitsberka, který člověk může vidět. Takže se loví? Jo, ale jenom 250 kusů tak, aby se udržovala populace, jo. protože je to, je to lovecká společnost, v 19. a století tam bylo hodně traperů a lovců z Norska, ale samozřejmě loví se jenom určitý počet kusů a jenom určitý stáří. Já nevím, jestli a... jsme to říkali předtím, když jsme se bavili o těch velrybách nebo rybách, nebo já nevím, o čem všem, tak vždycky tyhle ty jsou nějakým způsobem regulovaný v z těch zemí. Ty, ty odběry, že maximálně to může být, já nevím, 1% celkový hmm. populace nebo něco takového. A Nikdo pro... nemá zájem, jakoby by to zvíře vylovit. No. Spíš Právě to... proto my máme tak drahý ten kryl vlastně. Přesně. <laughs> proto... <Já> myslím, že <laughs> o tom asi krylu, je, je těžký. <laughs> <laughs> Ale přesně tak. Ten antarktický kryl je special. Tam další fotku. Můžeme jet dál jestli se dostaneme k týv. Jo, to je, prostě... to, to je prostě... Tak, to je nádherný To je prostě... Ta ani nevíš, kde začíná nebe, kde, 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 Párkrát pár člověk fakt přemýšlí, jako, co se děje. Jo, to jsou nějaký, to jsou nějaký jenom podzimní, kodně můžeme... Ty vole, to je tohle, tohle je super, to je taky podzim. Jak ten... No! Zdravím mýho nejlepšího kamaráda Ondře, který tady vypadá, <laughs> jako vrah. a to je, vlastně, to je, vlastně, hrozně dobrá story, kterou jsem zjistil, že každý z nás říká úplně jinak, ale já, ačkoliv jsem tam byl, ačkoliv jsem tam byl třeba rok a půl, tak jsem neměl vůbec žádný blízký setkání s ledním medvědem. Viděl jsem jich do té doby asi 15 různě na lodích nebo na sněžném skútru, ale nikdy jsem neměl jakoby blízký setkání. A samozřejmě přijel můj nejlepší kamarád, a jeho rodiče, který moc dobře znám a známe se celý život, tak mi jako říkali, hlavně ať ho nesežere lední medvěd. A můžeme zdál. dál, tam je druhý kamarád, který tam byl vlastně se mnou, to je další, to je naše česká komunita, Jirka Zmeš, taky, taky zdravím. A potkali, tohle... jste, medvěda tady, No, takhle jsme usínali a já jakoby, já jakoby vždycky, když jsem, když jsem někde venku, tak jakoby nekalím dám si, dám si tři pivka, nebo něco takového, čtyři, pět pivek, ale nikdy nejsem v opilej. Tohle už je chata, hmm. která je, která je jakoby úplně mimo město, řekněme 20 km od města a my tam buď jedeme s pejskama, anebo tam jedeme na sněžném skútru, anebo tam jdeme prostě pěšo. A je to strašně hezká chata, plus minus 15 metrů čtverečních. Tady zrovna spím s pejskama na zemi, protože to je můj, to je můj Druhý lídr, to je Kary a samozřejmě pán spí na posteli, to je Morona, mm. což je asi nejsubmisivnější pes. A normálně, co bych dělal, tak Kary, ten, co spí se mnou, by byl venku, jako obrana proti lednímu medvědovi. Mm. Ne, že by ho napad, ale když by se bál, tak by začal dělat bordel. Mm. Ale zrovna ten večer, to je nějaký 15. září plus minus, tak zrovna ten večer on hrozně kňučel a bylo to fakt až nepříjemný. A já ho tam nechal třeba půl hodiny a on půl hodiny se prostě dobejval dovnitř a prostě chtěl být vnitř, tak já na té chatě spal 40krát a nikdy jsem tam ledního medvěda neměl. A měli jsme teda od něj vyražený okno v té chatě, ale to bylo někdy z roku 2012 nebo 15. A tak jsem Kariho vzal dovnitř. No a někdy prostě v pět ráno Ondřej, a to jsme si ještě, to jsme si ještě museli vyřešit spolu, začal řvát. Medvěd! A úplně tímhle hlasem. já říkám, ty jsi fakt vocas, ty vole. co jako, čeho jako chceš dosáhnout, jako že mě ráno, že mě ráno by vyděsíš. No a on tam ten medvěd fakt byl a stál na tom v okně. A bylo to, a bylo to, bylo to asi největší rauš, jaký může být. Možná můžeme přeskočit na další fotku. Ty vole, ty vole. To je ještě trošku z dálky, můžeme ho přiblížit. Pěkný, a no, naštěstí byl naštěstí byl najedenej a no, říkali, to vypadá, říkali, no. říkali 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 300 kilo celkem mladý, a, prostě. a ten stál přímo na okně a jakoby pokud se budeme bavit o ledním medvědovi, tak samozřejmě jeden z nejnebezpečnějších pozemních predátorů, který je naprosto nevypočítatelný a podobně hmm. a já měl připravenou pušku, měl jsem připravenou signální pistoli. A vlastně ten Ondřej. Na co se používá ta signální pistole? Signálka, ono je vlastně, ty vlastně nemůžeš zabít ledního medvěda, aniž by se z toho pokusil vystrašit. Samozřejmě to je, v extrém... jako vystřelíš do vzduchu? Vystřelíš, vystřelíš do vzduchu, nebo vystřelíš, vystřelíš na něj. Tam jde o to, že když střívíš na něj, tak ta signálka buď máš jakoby bang, to znamená zvuk, mm -hmm. anebo máš jakoby světlici. Musíš dávat pozor, aby si nevystřelil za něj. Jakmile vystřelí za něj, tak ho přitáhneš k sobě, mm, protože aha. on se poplaší. Mm. To je to samé, jako jsme se bavili o hnědejch, černých a o grizly. Ale protože lední medvědi žijou pod ledovcema, to je mořský savec, mm -hmm. tak hrozně často, a když je nějaký kolaps toho ledovce, tak to připomíná výstřel. Lidi, co zažili, prostě když padá ledovec, tak slyšíš to křupnutí a takhle. Mm. To znamená, že ta signální pistole nemusí být účinná. To znamená v tu chvíli, a to je úplně absurdní story, v tu chvíli já jsem toho Jirku, toho Fousatýho, jsem akorát jediný, co jsem řval Poc and Pants, pán a hrnce. To je, kdybych si mohl vybrat, jestli budu mít pánev a hrnec, anebo signální pistoli, tak si vždycky vyberu pánev a hrnec, mm -hmm. anebo hřebík na tabuli. Jo. <laughs> to, jsem, to jsem vždycky razil, to jsem vždycky říkal svým hostům, že možná hřebík na tabuli, ale když si představíš ten kovový zvuk, který uděláš tím, že budeš dělat obrovský bordel mm. na kovový hrnce, takže první co, ten, ten Jirka, můj kamarád, se probudil a ten byl třeba 20 cm vodněj. A ty šli spát jako v půl čtvrtý ráno, jako že byli fakt jako opilý. Počkej, jak 20 cm od něj? No, protože v té chatě spíš jakoby uh, pod, podl, podl, po, půdorysu té chaty. Mm -hmm. Spíš po půdorysu té chaty a já jsem spal jako na stěně proti tomu medvědovi na tom oknu a on byl přímo pod ním. To znamená, že Ondřej začal žvát. já jsem, já jsem spal vlastně na zemi, Ondřej spal na, na půdorysu naproti, já spal na zemi, tak já jsem se podíval a on byl přímo pod ním. On jako zvednul oči a udělal a viděl prostě v obrovskou hlavu, v obrovský, <laughs> v obrovský prostě pařáty na tom. Ale naprosto chápu mé dvě. <laughs> ne, ale ten, ten problém s mé dvě je takový, že ho znám celý život. A on byl vzrušený. Jemu se to líbilo. A já jsem mu říkal, ty debile, ty se vůbec nebal. A on řekl, proč bych se bál? Byť on do té chaty nemůže. A já říkám, teda samozřejmě zničil tu chatu 6 hodin potom, co jsme odešli, ten medvěd a čekal 2 kilometry zatím. Ale on si opravdu myslel, jako, že ten medvěd nemůže. Ten medvěd, jakmile by se snažil dostat dovnitř, prostě tak, tak, je to, tak je to docela náročný. On myslí, že by jako vyrazil v okno, vlítnul no, dovnitř a... Mohl bych chtít se dostat dovnitř, tam je, tam je to, dostal se tam, dostal hmm. se tam 6 hodin, dostal se tam 6 hodin potom a zrovna mi teďka volá, No, tak už Zdraví, ne, tak zdravíme. to, je, to je absurdní. Ale dostal se tam 6 hodin potom, počkal, my jsme ho vlastně vyhnali, házeli jsme na něj šutry, mm. pánve, měli jsme připravenou pušku, vyhnali jsme ho do údolí, všechno bylo super. Počkali jsme tam asi 6 hodin, protože moje kamarádka zrovna šla jakoby trek do té s hostama, mm -hmm překvapivě, když se hosti dozvěděli, že v té chatě byl lední medvěd, tak se mu udělalo špatně od břicha a ten track nedošli. Takže můj šéf mi pak zavolal, hele, můžete odejít, nemusíte tam čekat. Tak jsme odešli a ono okamžitě se dostal, za dvě hodiny nám volal guvernér, že máme v chatě medvěda všechno tam zničil. Mm. Prostě oni to cejtí, oni cejtí z dechvinu veli na 100 kilometrů. To, to říkal, že oni mají ten akční rádius mm. poměrně velký a to byla nějaká ta příhoda z Lofot nebo odkud to povídal? Mm. Zlofotné. ne, akční rádius byl k tomu medvědovi v zoo. Jo, protože tam ty chudáci v tom akvárku hníjou je nemůžou se ani A z když jsme chytrý, tak tam jsme zkoušeli vysadit tučňáky v roce 1930 z Jižního polu. ale to dobrý nápad. Ten se taky povede, taky Taky vymřeli všichni. Ale abych to dořek a úplně nejabsurdnější story je, že já jsem tam byl jako guide, to znamená, jo, tady to můžeme nechat to je dobrý. Já jsem tam byl jako guide, takže já jsem měl připravenou signální pistoli a pušku, ale ten kamarád byl vlastně, vždycky chodil s guidama, protože vždycky tam máš kamarády a ty se vždycky starali o tu bezpečnost. Hmm. A tohle byl, tohle byl první okamžik, kdy vlastně on si koupil svoji pušku a byl hrozně hrdý na to, že, mám pušku, že má pušku. A byl to první večer, kdy měl pušku. A náboje si dal do pitlíku. A já mám náboje na pažbě tak abych, a já jsem měl ještě půl nabitou, jako že stačí, hmm. že to zarazím do komory a můžu střílet. Přesně. A on je měl v pitlíku vedle. A on jak se zbudil, já to uvidím do konce života, měl postavený vlasy Viděl tam toho medvěda z těch 30 cm a jediný, co začal říkat, kde svůj pitlík, kde má svůj pitlík, kde má svůj, svůj rám. A bylo to, bylo to úplně absurdní. A já jsem ho profackoval a říkám jenom pocen pence, ještě v angličtině, když jsme všichni Češi. A pak vlastně ten můj kamarád otevřel okno a on jak čuchal na to okno, tak ho trefil na nos a ten nos je, kdybyste náhodou někdy byli v přírodě a napad vás medvěd a byli, na tom, a byli, jste na tom, a byli jste hodně špatně, tak se ho snažte trefit na nos, klidně, kamenem nebo čímkoliv, kdybyste byli hodně zoufalí. To je taková ta rada, když jsme chtěli surfovat v Austrálii a oni nám řekli, no kdybyste potkali žraloka, tak mu se snažíte píchnout do oka po palce, <laughs> protože oni to nemají rádi. <laughs> Kdo má rád palec ve voku? Takový žralok, žralok, co plave 30 km za hodinu, ty mě, tak, tak ho trefne oko. No, ale tohle bylo úplně, tohle byl jako nejlepší zážitek, jaký mohl být, protože to bylo úplně friendly, ten medvěd neměl vůbec žádný zájem, ten kamarád jak otevřel, okno tak, ho, otevřel okno, tak ho trefil na nos vlastně a v tuhle chvíli já už jsem měl jako pušku u sebe, ale už jsem měl telefon a fotil jsem ho telefonem. No, no jo, no. 2020, no. 2018, 2019. Ale už jsem v tuhle chvíli, i když vypadá fakt, tady ho můžeme přiblížit, i když vypadá fakt jako naštvaně, tak tady už jsem viděl, že je prostě fakt dobře najedený, a že je minimální šance, že by po nás šel. Vypadá jak náklaďák. Jo, play, je spokojený. Na další fotce bude asi, bude asi sá. Možná předtím tady... před se nějakého jiného turistu. <laughs> jo, no vypadal, vypadal. <laughs> a tady jsou nějaký stopy, protože on chodil vlastně okolo celý té chaty, mm. no a moji pejsci, který by měli být plus minus na obranu, tak spali. <laughs> a od té svojí lídrině, od toho svého vůčího psa bych nic jiného nečekal, ale od toho druhého jsem čekal a byli úplně podělaný, jako vůbec to, to pro toho psa musí být neuvěřitelný pach, jako když se přiblíží takovýhle predátor, to je. Mm. A my jsme z toho měli, my jsme z toho měli hrát už jako interní další story, Mí dva kluci si poslechli, co mají dělat, kdyby se něco dělo a šli spát, mm. oba dva. A ty při ty, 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 já myslím, že jsem někde četl, že mají snad stokrát větší čich, než mají No, zách, jo? no tak medvěd to má ještě xkrát, xkrát větší. Ale oni oba dva šli spát. No tak já jsem spát nešel, já jsem si udělal kafe, šel jsem se podívat, on odcházel tím údolím. No a pak jsem si zopakoval rutinu ze začátku mýho pobytu, šel jsem s puškou na záchod, to je taky standard, no, to se ti fakt nechce, jako bez pušky, jako nejdeš nikam. A prakticky pak jsme odešli po nějakých 6 hodinách a ten medvěd zničil tu chatu, roztrhal to tam celý, zničil další dvě chaty a... a tak to bylo, no. Asi jste mu narušili jeho teritorium a byl nasraný, no. No, asi ho, ale strhnul dánskou vlajku, to bylo jediný, to bylo je, je jediný. To bylo, jediný. to nějaký to rozvračet, rozvračet, byl to republiky, jo. Byl to grónský medvěd, který nesouhlasil no, no s dánskou je, okupací. To jsem řekl republika, ale v dánské království, ne? Jo, jo, dánský království. No, tady jsou... Tady si šel záchod. Fotky do novin. Tady je, to, tady je důkaz, že to... Že by ho asi trefil. Tohle je, je dobrý. Tohle je dobrý na, no, no. 50, si myslím. Tohle je, tu fotku jsem tam dával, protože já vlastně, když jedu na saních a kdyby člověk potkal toho medvěda, tak u saní má dva nejdominantnější psy. Mm. A tohle je Shark a Hazel a to jsou stoprocentní gronský psy. A to je strašně zvláštní plemeno, který vlastně se dostalo do Gronska ze Sibiře, kde bylo, z, a migrovalo s takovou populací, která se jmenovala Tule, jako Inuiti a vlastně ty psy byly křížený s vlkama a pak byly držený jakoby jako čistý plemeno, protože inuiti je pořád využívají a klovu, klovu medvědů, klovu, klovu tuleňů a tak dále. To znamená, že ty psy jsou strašně přirozeně dominantní a hrozně jim vyhovuje ta Arktida. Jsou to, jsou to smečkový zvířata, který, který, žijou na řetězu a měli by hodně běhat. My běháme 7 tisíc kilometrů ročně a myslím si, že je to že je to, to nejlepší, co ty psi vlastně v životě můžou dělat. Ty vole, ani nejedu já v autě, ty ročně. <laughs> to si dobrý. <laughs> a tohle je, to se měli takovou velkou boušku polárních září a vlastně takhle končí tvůj den, když prostě odjedeš těch 30, 30 kilometrů, 40, tak prostě si k ním sedneš, na krmíše a a tohle může být klidně v poledne prostě nebo cokoliv, ale ten vztah, jako tyhle psi ti můžou zachránit život. A fakt se cítíš dobře, že máš ten pes, který ho držím, se jmenuje Šárka, je to čistý mentál. je prostě pes na drogách. Prostě to je já jsem ho vzal jednou na hike a on čil asi 6 kilometrů pozadních. Prostě. Proto tam byly soby a on to prostě nedokáže pochopit. Ten jeho mozek to prostě nedá. Prostě tam je sob. Já to chci sníst. Já jdu prostě. No. S těma nemůžeš jít na procházku, protože oni tě utáhnou, oni jsou zvyklí. To uběhne 80 kilometrů prostě a neustále je to plný energie prostě. Takže tyhle psy byly teoreticky, kdybych potkal medvěda, tak tohle jsou první dva psy, který vypustím, protože by ho mohli zahnat. A ty to je s... máš přímo u sebe vlastně? Já, musím... To jsou poslední psy na, mý, na mých saních. Mm. Mm. A Co pře... no. to, to tam ještě máte za psy, když jsme u toho tématu? Hele, my máme gronský psy, to jsou ty, o kterých jsem mluvil mm. a potom máme jejich mixy. To znamená, že my si sami volíme a křížíme to s aliašským haskiem. Grónský pes je přirozeně dominantní, aliašský hasky už je míchaný plemeno a jsou to psy, které jsou trošku jemnější, ale zároveň víc atletický. Promiň, jak se jmenuje grónský. Grónský pes. Grónský pes. Greenlandic no? dog. Jenom, abychom věděli, jak to vypadá. Hmm. No, takový. My Jsme se tady o tom bavili trochu ještě předtím, než jsme natáčeli. Nebo jak mužná... Jo, tady, když se, když se podíváš na toho psa, anebo klidně můžeme dát můj Instagram, protože tam to bude to vidět. To vypadá trochu jak Maui, no. no, jasně, ale tak je to, je, to, je to aktický plemeno. Klidně, když dáš můj Instagram, tak tam bude Fia a to je na poslední fotce tady. Jan uh, Hvízdol. kdybyste byste se chtěli. A tohle je Fia přesně to na ní vidíš. To je 100% gróňák. Hmm a ta byla vlastně na té poslední pozici, dokud asi v 11 letech neumřela. Ona teda ještě byla chvíli jakoby v důchodu a, a, tohle je prostě typický groňák. Oni mají, oni mají malinký uši, menší uši, aby neměli omrzliny, takže zpří, přírodně vytvořený. Mají silnější srst na zádech a oca sem si většinou přikrývají čumák, to znamená, že vytvoří to kolečko a vytvoří jako zachumlají se, zachumlají se dokola a zároveň mají mnohem pomalejší metabolismus, to znamená spoustu jakoby tažných psů se šlechtí kvůli, kvůli rychlosti, kvůli závodům. Mm. Mm. Tohle jsou psy, které se používali jako pracovní psy. Mm. Bez těch psů by poslední tři tisíce let prostě v Grónsku, na Aljašce a v Kanadě prakticky ty inuiti, ty původní národy nemohly fungovat, protože tak, tam nejsou žádné cesty. To jak ty samojedi, že to je vlastně středí. Přesně tak, přesně tak, na A jsou na Siběři. A oni jsou strašně, tohle byla dáma. Tohle, mm -hmm. byla, tohle byla, fantastická. A tohle je v tom městečku pyramida. To je pyramida, no. To je absurdistán čistý. A ty budovy, když teda, ty budovy, ty jsou normálně jako přístupný, nebo je to tam zamčený, nebo jak to je? Je to zamčený. Jo. A určitě nechoďte do těch, který jsou nepřístupný. Uh -huh. Nikdy jsem neřekl, že byste tam měli jít, ale my jsme tam šli. A Dobře, se svolením. Se, se, se svolením. Musíte koupit vodku barmanovi a když koupíte vodku barmanovi, tak řeknou, že vás neuvidí. Ale tam je spoustu absurdních, absurdních příběhů a ty špitsbergty museli být strašně divoký v nějakých 70. 80. letech, kdy prostě tam žili prakticky jenom norové, nebyl tam žádný dohled. Tady vidíme třeba, když kamarádi, kamarádi z České polární stanice někde, někde, se lovili tuleni, anebo tohle je v Pyramidenu, tak mají, tak mají medvěda přímo, přímo z lodě. A to asi nelovili tuleně, to měl jenom z lodě. Mm. Protože Češi, Češi, to neloví. Takže to jsou jenom kluci z polární stanice, kteří se probudili na lodi a, a měli tam ledního medvěda z okna. Mm. Takže, takže dobrý, ale ten pyramiden, já tam měl právě kamaráda, který je jeden z nejlepších jakoby výrobců nebo spod výrobců diamantových prstenů ve Skandinávii, kdyby se se chtěli kouknout na Svalbard Diamonds, nechci to nějak promovat, ale je to hrozně hezký. Hmm. A oni tam jezdili s Birgerem Amundsenem, což je pravnuk jakoby Roalda Amundsena a jezdili tam někdy v 85. noce. A vlastně jediný, co ty rusové neměli a co hrozně potřebovali, byly dvoj, dvojkazetový rekordéry, to znamená, že oni měli muziku, mm -hmm. ale nemohli si ji nahrát, to znamená, že si ji nemohli pustit. Mm. No a ty kamarádi jim to vždycky přivezli, dostali dva agenty, kteří se o ně starali, dostali každý litr vodky, tak se tam s nimi pěkně opili, v igelitkách dostali vlastně motorovou pilou nařezanou běluhu, jako mm. jakoby velrybu, která byla v té době strašně drahá v Norsku a zase odjížděli zpátky, to znamená, že to musel být ten, ten kraj je tvrdý sám o sobě, ale v těch 70-80. letech to muselo být úplně bez dozoru šílený. Je divoký pekelý, západ. Těžký divoký sever. Divoký hmm. A tohle, tohle chceš, tohle prostě děláš. Večer mají být záře, tak si sedneš na sedneš si, sedneš si na sněžný hmm. skútr a prostě jedeš někam. Tam si dáš třeba jenom kafe. Pojď. Jak se ti, ti uh, stávalo, prostě, když máš třeba celou noc? Já když jsem byl třeba na Islandu v listopadu, mm. v prosinci nebo v, jo, v lednu, jak je tam skoro celý den tma, mm. na Islandu ty je, je níž, takže tam prostě slunce, jo, sorry, slunce vyjde třeba v 11 na hoďku mm. a vyjde, jako, že se trošičku ukáže a pak se mm. spadne. Ale ty tam vlastně nevidíš vůbec nic. Ne, my tady je hrozně nepříjemné vstávat do toho mm. ránu, že jo. My tady dva a půl měsíce máme prakticky, prakticky úplnou tmu. U nás se říká, že prakticky ten tvůj život musí být úplně stejný, jako když by tam to světlo bylo. Hmm. To znamená, že ty jdeš na běžky, ty jedeš s pejskama, na sněžený skútr, na hike, na oběd, ty prakticky nevnímáš tu tmu. Jediný rozdíl je, že máš vlastně, že máš vlastně tu lampu, hmm. tu čelovku, ale hlavně říkáme, že jsi nesmíš spát díl jak 8-9 hodin. Hmm. Jakmile začneš spát dvanáctky, tak se v tom prostě utopíš. A jediný, co jdeš dělat, jdeš prostě fyzicky pracovat. A čekáš, až se to rozsvítí. Hmm. Další. další jo, to je ta naše chata. To je, tohle je pro mě asi. jako mám ty kontrasty. Ještě tak... tam padá ta hvězda. Jo, je tam střelená je. trošičku. Jo, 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 jo. Ale to, co já mám jakoby rád, mě vůbec nevadí luxus, ale, ale chata bez tekoucí vody z polární září uprostřed Arktidy, kde si prostě otevřu flašku šáňa, který nestojí plus-minus nic, stojí tě hodinu v práci, tak je pro mě takový ten hezký luxus, jako že si užiju úplně tu divokou přírodu a dojedu si tam, dojedu si tam s Pejskama. Tohle je vlastně. Já jsem byl, po první sezóně jsem byl v Africe a pak se koukám na rozvrh svých prací, jako v lednu a koukám, že tam mám třídenní expedici 14. prosince. A říkám, tak se úplně zbláznil ten šéf. Protože 14. prosince prostě na tři dny je úplná tma. Mm. Tak jsme mm. si to dali na tři dny a to je třeba i ta další fotka. A prostě tři dny jsme měli nejluxusnější počasí. Nebyl žádný vítr, mm. byla čistá tma odjeli jsme i víc, než jsme, mohli, než jsme měli odjet. Měl jsem jednoho hosta ze států vojáka americké armády, takže úplně vyrovnaný. Hmm. A křížili jsme stopy ledního medvěda kousek, kousek od fjordu, který se jmenuje Temple Fjord. Tam, kde pan Šťovíček, jeden český guide, zastřelil medvěda a hrozně se a hrozně říkal, že to vlastně nebyla jeho chyba, ale o tom si asi přečtěte. K tomu mám já trošku jiný názor. A Prostě jsme jenom tři dny a vy nocí s tou smečkou těch psů. Hmm. Bylo to strašně dobrý. Bylo to strašně, absurdně dobrý. Takhle, no, ten normální den, jako, <laughs> takový... <laughs> další den v práci. Další den, tohle ne v práci, tohle je výlet, ale... <laughs> ono, je to, ono je to strašně, je to strašně dobrý. A je to hřišťátko. Je to playground, prostě. Je to... Člověk by měl být připravený na všech, takže samozřejmě satelitní telefony, satelitní pípáky, lavinové věci. Být opravdu připravený na to, že že něco se může stát, ale můžeme jít Jo dál. No. A takhle to vypadá, když tam máš teda ty lidi na těch. Chceních, jo, tohle, tohle je vlastně na ledovci, to už je léto. Vepředu je můj nadpes, který na mě kouká, jako co se děje. A. Jo, to je morna. Tady máme ty medvědí psy, to je Hazel a Shark a vepředu je lídr klidnej. Dobrej. Víš co, kdyby jsi tam měl, kdybys tam měl spoustu jiných psů, tak třeba jdou zpátky, točí to a čuchaj. A hmm. ona je prostě jenom královna, na kterou se můžeš spolehnout. A jestli můžeme si všimnout tady toho, jo, no klidně, toho lana, když se no. přiblížíš saně. Ano. To jsou prostě dva lidi, který já si vemu na svoje saně. A když se koukneme na to lano, tak to se vlastně používá jako brzda. Já ho můžu hodit na tu lyži hmm. a teďka jsme měli, jsme měli dost nepříjemnou situaci, protože já jsem se vlastně vrátil z Antarktidy a byla to moje třetí zima. První zimu jsem se hrozně bál, hmm. druhou zimu už jsem byl dobrý a třetí zimu jsem říkal, jestli 100% užiju, Je hmm. to bude boží. Ale ono to bylo docela blbý s medvědama, protože jsme ho asi čtyřikrát ve městě během prosince a já jsem přiletěl z Antarktidy asi 6. 6. prosince na Svalbard. No a 8. prosince jsme měli medvěda na saních. A právě jak to nikdy není na 100%, tak můj kamarád nejstačil zastavit, tak ten medvěd vlastně čuchal desetiletou holčičku třeba z deseti centimetrů. A v tu chvíli už nevíš, v tu chvíli už je to jenom o tom, jestli mu hrábne nebo ne. A protože neměl čas na pušku a neměl čas na pistoli, tak vlastně udělal tu nejlepší věc, kterou mohl a vzal si tohle gronský lano, což si vlastně děláme sami, si vlastně motáme ty provazy tak, aby jsme je mohli použít jako brzdu. Má tam milion užití prostě. Když někdo ztratí saně, což se děje den denně za tebou, tak když ztratí saně a ty saně tě předjíždějí, tak ty tu provazovou brzdu hodíš na jeho liži. A je to zpomalý a pak je můžeš zastavit. A nebo tím prostě zbiješ medvěda, no. A to byla úplně absurdní situace v naprostý tmě, protože já jsem začínal jakoby výpravu. A... Pohodě? Jo, jo asi jo. Lavin tam něco... Dobrý. Já jsem, já jsem začínal, já jsem začínal výpravu. A teďka akorát mám speciálně nastavený Facebook na naší skupinu guideů. Mm -hmm. A v té skupině bylo jenom... Polybear on the brink no one's out. To byl ten kamarád, který měl vyšší pozici než já, jakoby takovej, takovej předák. Takže jakoby lední medvěd, lední medvěd na kopci, nikdo nesmí ven. Mm. A to já už jsem měl připravený psy, tak jsem jako poslal hosty pryč, že nikdo nikam nejde. A nejlepší, jako ten náš humor, pod tím se napsal, zeptal kámoš, jako potřebuješ něco? A on píše jenom whisky and hack. <laughs> A on vlastně ho dostal až na saně, na těch saních, vlastně ten medvěd čuchal tu ho očičku a ono prostě pětkrát přetáhnout přes čumák, mm -hmm. přes čumák, tím provazem. byli v norských novinách, v norské televizi, prostě úplně jako nejbližší setkání, jaký můžeš. A samozřejmě, ale jako potom, když ho vyhnal, tak za sebou měl další troje saně, no, takže mm. naštěstí, naštěstí, na, naštěstí na posledních saních byl další guide, no a pak jsme tam toho medvěda měli třeba pět dnů, no. hmm. Takže to bylo, to bylo fakt jako extrémní, kdy jsme ráno, ráno jsme vzali vojenskou termovizii, můj šéf, a projížděl prostě tři hodiny údolí v naprosí dně vojenskou termovizí. Pak jsme měli, byly vysílačky, byly, byly další tři sněžní skutry jakoby v údolí, no, a my jsme dělali túru, no, a a když byl problém, tak přijel kamarád se sněžným skútrem a říká, hele, ten medvěd je tři kilometry, no, tak jsme to otočili a jeli jsme dál. Takže, no. Tak jak to poslouchám, tak tam si fakt jako hodně hlídáte, kde, jako jaký medvěd je spatřený a hodně se podle toho řídí provoz asi celý té vesnice nebo města. Jakoby řídí, ale ty nikdy nevíš, kde ho potkáš. To se řídí až od té chvíle, kdy jako ho někdo potká. No, a zrovna, zrovna, tady guvernér ho jako zahnal do jediného údolí, kde se jako dělají výpravy se psím spřežením, hmm. a to údoví nemá východ, takže my jsme jako věděli, že tam je. Yeah. My jsme akorát nevěděli, kde. A zrovna teďka ty konzervační snahy jakoby norskýho státu vyšly dost, vyšly dost špatně, protože zabili dva medvědy. Mm -hmm. Jenom během ledna zastřelili. Jak to? A no tak první medvěd možná můžeme zkusit najít i na internetu když vygoogluješ polar bear, bear Svalbard december 2019 hodně můžeme zkusit vygooglovat měli jsme čtyřkát za sebou jsme měli ledního medvěda přímo na hlavní třídě hmm. a ono jak je to a ono jak je to větně po, po, polar bear Polar, polar. Polar, bear, Svalbard. Town, jo, Svalbard. Můžeme se. Bear a tak. No, ne, to je ten český. To, to je ten velký smutný, těžký, jo, polar, Swalbart. Velký, špatný. Možná, když dáš video, ale měli jsme ho prostě na hlavní třídě, jo, to tady asi, to tady asi nebude. Mm. No, to je jedno, ale měli jsme ho na hlavní třídě a byla byla dost velká panika a byla tma. do toho, jakmile ti začne prostě padat. Je to zima, je to prosinec, hmm. takže pořád padá sníh, jakmile ti do té tmy začne padat a trošku foukat, tak vlastně nevidíš vůbec nic. Hmm. A najednou lidi začali nosit pušky a najednou to začalo být jakoby nebezpečný už tím, že vlastně ty lidi třeba neví, co dělat a ty náboje, když vystřelíš, tak ty byli byly připravený střívat na dva kilometry. Takže ten náboj prostě poletí. Mm. Kdyby ho náhodou někdo netrefil. Tak ten medvěd čtyřikrát přišel, a po pátý přišel na Silvestra, kde bylo hodně opilejch lidí ve městě a tak dále. No a oni po pátý, když ho ani ohňostroj nevystrašil, tak se ho rozhodli střelit. Mm. Akorát, že na DNA vyšlo po 14 dnech, že to byl jiný medvěd. Nebylo. Takže minus jedna. A ten medvěd, co ten můj kamarád, co ten můj kamarád potkal na těch saních jako zbyl, tak ten se vrátil do města asi týden potom, tom, já jsem myslel, že si užiju už klidnou sezónu po tedy, Aha, já jsem měl během týdne, to tam byla ještě moje Eliška, moje přítelkyně a já jsem myslel, že si užiju už klidný týden a my jsme měli čtyřikrát medvědy během, během týdne prostě v Kenelu a to už pak nemáš klidnou sezónu, prostě to už mm -hmm. pak každou túru prostě připravuješ, jezdíš jako s, z z nabitou puškou, z což jako vždycky nedělám, to dělám spíš jako když je, když je špatná viditelnost nebo něco obdobného, ale hmm. už jako ti to nabourá tu psychiku hmm. a už si to tolik neužíváš, už jsi mnohem víc, mnohem víc připravený jako řešit něco, co třeba vůbec nemusí přijít, ale už ti to nabourá tu psychiku. Hmm. A ten druhý se vrátil, ten druhý se vrátil teda do města a oni ho chtěli uspat a to se jim nepovedlo a umřel taky. Hmm. Tak tohle je minus třicítková klasika, horká Myslý. voda, horká voda v termosce a, a, a rychlá zemrdu. uzávěrka. Tohle je jakoby nejvzdálenější bod té naší expedice, takže většinou já mám vlastně za sebou v nějakých, teď mám venku asi 28 psů a 6 hostů a tohle je vlastně zamrzlý ledopád a už je to, je to dobrý, je to, je to krásný. Te hm. kary. Curry, chili, wasabi, garlic. To je celý, to je celý, celý vrch koření. Smraděši. A, a jakoby, no. Tohle děláš, tohle děláš místo televize. Tak vy jste měli na Islandu taky dobrou, co jsem koukal. Jo, jo, jo. Tam byly taky takovýhle samozřejmě. Tak, a to by, jako, ale tady zase té je výhoda, že ty to tam máš jako v podstatě, to můžeš mít celý den, že Když mm, jo? Dobra, jo, jo. Dobrá aktivita solární. Mm, ale my jsme zase moc severně na polární záře. Island mnohem lepší, hmm, je protože pravda. protože je to přitahovaný vlastně zemskou osou a je to spíš v okolo 66. Hmm. a 68. rovnoběžky a myslím vlastně 78. To znamená, ale jo, jako dobrý. Jak, jako, ale na, jsou tam skoro, často, ano. že jsou tam jo, jo, skoro jo, jo, každý jo, jo, den, ne? Jo, jo. Může jo, být, jo. Jakmile, jakmile je jasno, Pak tak Jo, určitě, jakmile no je jasno, tak je to hodně. Já nevím, jestli jsme to tady někde nezmiňovali, ale prostě na Islandu, když Islandjani, když za nima, to vidíš poprvý, že mm. tak zajímavě přijde, že hele, venku je, viděte. A, mm. a, a ježišmarja. Je, jako je, každý den. Jako, to je jako, kdyby jsi přišel, já nevím, sem v Čechách na podzim a řekl venku prší, no, tak mm. prší, no. Nebo že v letě, že tady, že tady je řepka. No. To máš řepka. Vy <laughs> jsou na tý Ale... No, řadka, jsem na dně. <laughs> Kateřina Kristelová, já moc čtu noviny. Šatám <laughs> <Já, laughs> tu jeho kniha. Já podle mě moc čtu noviny. Ale viděl jsi na Zelandu Glowwormy? Jo, viděl. Ty červy? Ty, v, v tom kanále? Nebo jo, jak jo, jo, říkal, v, v, jeskyních. Já jsem v jeskyni, no, no, my Jsme jeli takovou lodičkou o, v jeskyni. V taupu, v okolo taupa, jo, na, středním, na středním severním ostrově tak to je důvod, proč lidi jako věří, věří v báje a pověsti, protože ty polární záře prostě jako jen tak to nevysvětlíš. No mm. Jako samozřejmě teď je to vysvětlený vědecky. A když to viděli v 16. století, mm. v 17. v 18. tak nevěděli. Ty jsou nádherný, ty běži. No, tohle je morona. To je nad pes. <laughs> no a tohle je přesně konečně, teda jestli se někdo chce koukat na fotky, tak už můžete. Jo. Protože už se za ně nestydím. <laughs> a Takhle vypadá, takhle vypadá polovina, polovina února na Svalbardu, kdy na Špicberkách, kdy vlastně to slunce se jenom pohybuje, jenom se pohybuje po obzoru, takže to vytváří ty nádherné červánky a pokud se povede den, jako se povede tady, což můžeme jít asi další fotky. Tak jenom pro, ty, pro, těch pět lidí, co nás ještě poslouchají bez, bez videa, <laughs> tak to nebe je úplně modro růžovoučký nádherný. Jo, je to je To je to, je to, to, je to jak CJ z nějakého filmu. Ale. Mm, je, to, je to krásný. Tak James Bond? Ne, nebo kde to byl? Jo, jo je, to opravdu, je to opravdu hodně fotogenický a samozřejmě, když na snowboard, tak s puškou. A, ne, nevím teda, co by Robert, to je kamarád ze Slovenska, nevím, co by dělal, kdyby byl na tom snowboardu a potkal toho medvěda. Jako mak, maximálně. ale pár scén jsem viděl v takový bondovce teďka byl hrozně dobrý video já vám ho potom ukážu je taková holka a vezme si sluchátka a hrozně si do toho zpívá na, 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 a rozjede se takovou aktickou plání Aha. a teďka za ní ten lední mervit a, a snaží se jí doběhnout Aha. a ona ho vůbec nevidí a hmm, je to ufe, možná je to nějaká fotomontáž ale <laughs> no tohle, tohle je nejvíc. esence štěstí jako to tam nemůže být. Asi tohle je jakoby takový výstup takovým velkým ledovcem, kde jsme jeli vlastně přes Morénu, přesto kde ten ledovec končí a jakoby vyplavuje, vyplavuje ty kameny a to bylo nádherný. To se mě, no. Odka. Jo, jakmile přijde léto, <laughs> tak jedeme, tak, je, tak, jezdíme na lodích. Co se, co se dělo teď? No, to není léto úplně. Co se dělal teď, když přišla teda ta korona, turisti přestali jezdit. Co, mm. co ty tam ty tady říkal, ale co ty pejsci tam dělali? Hele, my jako firma, která má vlastně 300 psů, tak jsme okamžitě všichni začali dobrovolničit, takže můj šéf, který je šikovný, a já prostě ty lidi mám strašně rád, tak řekl od téhle chvíle máte zadarmo veškeré vybavení, satelitní telefony, saně, aho, psy a tak dále ale propůjčujete si to za to, že se o ně budete starat. Takže v tu chvíli nám plus dal naší smečku a my jsme mohli dělat, co jsme chtěli. Měli jsme chatu, měli jsme veškerý vybavení, měli jsme všechno krmivo, prostě jako mašerský sen. A nebyli tam ty otravní turisti. <laughs> <laughs> Jakože si si mohl jezdit jak chtěl, takže jakoby pro nás, jako pro průvodce na Svalbardu byla ta, byla ta korona úplně prostě božská. Lidi hmm. dělali tripy, který nedělali předtím a a bylo to strašně. Bylo takže to strašně. stejně jste museli ty psy zapřáhnout. A ještě, jsme, je ještě jsme byli na norský podpoře. A my jsme je právě zapřáhali jako každý den. Měli jsme prostě tabulku a do tabulky jsme dávali, protože to byla plná sezona, hmm. takže do tabulky jsme prostě psali kolik psů, který uběhne. Mrož, si největší nebezpečí na kajaku, je tam hodně lidí, hmm. je tam hodně lidí, co jezdí na kajakách v létě na mořských, stejně jako na Antarktidě. Mm -hmm. Ten je vycpanej. Tuleň Fousa, ten je Hot dog. Hot seal. <laughs> je tam dobře čiluje. Jo, jsou vyčilený. A ono o těch tulení, u těch tuleňů je to, u těch tuleňů oni loví v noci, takže ono to vypadá, že jsou hrozně jako líný, ale oni ve skutečnosti nejsou. No a ta příroda je prostě... Já nevím. Je to... Je to nádherný a to koukat, no. Jo, a... je, to, je to dobrý. A ten medvěd ma... jako není, že z cestu posledních devět let, tak to nebudu moc mluvit asi o té chatě, kde jsme toho medvěda měli jako z půl metru. To je naše městečko, no. Hmm. A to nebudu mluvit o tom, že jsme toho medvěda měli půl metru od sebe, ale vidět ledního medvěda v přivezeném prostředí... Oh. Je tohle, je, tohle, je, právě půlnoční slunce, to je, první, to je první, den polárního dne, <laughs> shit, kdy, kdy, vlastně to slunce nezapadá za v obzor. Mm. To znamená, že teďka už to slunce bude jenom pokračovat, pokračovat po obloze. A kdy, kdy to tam začíná orientačně, nevíš? Hele, 10. dubna. Jo. A poslední západ slunce je třeba 9. dubna. Mm. Třeba tenhle rok, on se to mění plus minus na, v půlce dubna. A poslední den bez západu slunce je třeba 24. srpna, takže čtyři měsíce na prostý tmy. A tohle tam, tohle tam, lidi dělají, to znamená, že tohle je chata firmy, pro kterou potenciálně budu pracovat příští rok. Ta, to je rodina norská, která je tam asi 40 let tam žije a prostě starý děda přijel na sněžným skútru, Babi s druhou tam přijeli na psech, prostě 20 kilometrů, tam si dají grilovačku, tohle je v jednu v noci. <laughs> tohle je v jednu v noci, jestli se můžete podívat na fotku, je to půlnoční den. No, vypadá a... to, jak při záporu slunce v létě, to... kolem 8. Jo, je to pěkný. A to slunce už jde, takhle, takhle, takhle to slunce jde třeba 6 hodin. 5 hmm. hodin. A no, to jsou. Je ňomík. To je multipes. <laughs> Ne, ale to je přesně tím světlem. jako lavy, lavy fotí. Tak vidíš, jak to světlo prostě nedokážeš dostat. Lep. A tohle je třeba o dvě hodiny díl. Hmm. To je třeba, jo, no, třeba ve tři v noci. A já jsem si tam dal jenom kafe, a tadyhle jsem seděl, protože jsem neměl vůbec co dělat, protože nebyli žádní turisti, hmm. takže jsem dělal nějaké fotky pro tu společnost a tady jsem vlastně jenom čilil na té na sedačce. Hmm. Bylo tam spousta mořských ptáků, už protože pomalu začíná, začíná jaro nebo léto. No to neuvěřitelné. Já myslím, že na Islandu tím, jak je to níž, nebo i ve Švédsku hmm. a v Norsku, tak tohle to půlnoční světlo je kolem června. Hmm. Bych se ono se to, Ono se to zase blíží, protože máš Midsummer Eve, hmm. o, který my tady moc ne neslavíme, o, třeba v Baltských zemích, ale ve Skandinávii je to jako velká událost. Hmm. 21. června, myslím. Jo. Jako polovina, polovina o, léta a potom se to podle té rovnoběžky se to buď prodlužuje, nebo, ne. nebo zkracuje. Kámo, tohle fotka je úplně neuvěřitelná. Jo. jo, jo. A to je to světlo, to jsem říkal. Na co jsi tam musel čekat hrozně dlouho? Ne. <laughs> to mám celý den. Ne. Já čekal na tu loď, no, protože právě. jsem, já měl kontakt to s, s tou firmou, co dělala ty lodě, víš. <laughs> to jsem čekal. No a tohle už je Pyramiden. Je. Je. Tak absurdní historka pro ty čtyři, co to poslouchá ještě. <laughs> Tak ta puška, křenovka, křenovuka, domácí tinktury, s láskou z Arktidy, takže domácí vodečky. Tady máme polární lišku. Krásný. Jo, my jsou. No ale rusáci jí krmí, samozřejmě, proč by tam tak byla. Hmm. Takže i krmí pro turisty. Ale ten příběh s tou zbraní je docela zajímavý. Tady je to krásně. To je můj, to je můj kamarád Honza, který který dělá geodeta a dělal ho třeba v Iráku a podobně, hrozně, hrozně zajímavý člověk. Ale tady to můžeme říct, takže ta puška, kterou nosím, vlastně, což je úplně absurdní, je z roku 1938 a vlastně když jsem jí dostal, tak měla na sobě ještě svastiky a já jsem měl babičku v koncentráku asi od, ro, od jako pátého roku života až do jedenácti přes celou válku a tam měla moji maminku, takže v sobě mám asi nějakou židovskou krev, což jako ve střední Evropě je plus minus normální. A když tady na sobě nosím tu náckovskou pušku, tak jsem vlastně nějaký židovský potomek, který nosí jako náckovskou pušku z druhé světové války v komunistickém KGB městu, městě na 79. rovnoběžce. Takže mi to přijde úplně absurdní. Prostě na Nordkým ostrově. Jo, no, tohle je super. Jsou to krásné jako fotky, no. no. Ještě k tomu 21. červnu, já se vybavuji, a nevím, jestli to je zrovna ten den, ale to, jak jsi říkal, že ten Midsummer, jo, jo, tak na Islandu a mám pocit, že i ve Švédsku a v Norsku jsou golfový turné, který se zahajují o, no, půlnoci. Že začínají o půlnoci, no. A to je vždycky jenom jednou ročně to speciální turné, který se tam dělá. Já jsem ho nikdy nešel, jo, ale jako vždycky jsem chtěl, a pak jako to nedošlo. A oh, tohle, je. to je Fia. To je ta gronská, gronská dáma velká. A toho psa vlastně vodížku je tomu, že že ten medvěd cítí toho psa a ten pes by měl cítit toho medvěda. Mm -hmm. A čím víc gronský, čím víc dominantní. Většinou lepší je čubinka než pes, mm. protože psi hrozně tahají. Čubinky jsou vyrovnaný a mají víc jakoby ochranářský a to chápání. Jasně. Nebo jsou víc ochranářský celkově. To jsou ty. Hezký, hezký vyhřejvaný chodníky z roku 1970. Já jsem si právě říkal, čím to vyhřejbali, o tom, když je tam ale uhlí, tak... Oni měli uhlínu. Hmm. Protože na Islandu jsou taky vyhřívaný chodníky, ale tam mají geotermální. Tam mají geotermální. To hmm. Ale tohle bylo spíš, jako to bylo fakt úplně, podle všeho to bylo prominentní město. To úlet prostě. No to musel být úlet úplnej. To jakoby, no. A tady jsem přidal pár fotek jenom z mobilu, když se letí na špicberky. Hmm. Takže vlastně těch 60%, 60% jsou ledovce a z toho letadla je to strašně krásně vidět a vždycky, když jsem tam letěl, že jsem tam letěl několikrát, tak jsem se cítil jako, že letím domů. Hmm. A ty lidi tam dělají strašně krásné věci. Strašně fakt jako ideální den člověka je prostě vypadnout někde, kde není nikdo hmm. a tam být jako jenom v klidu. Oh. vole. Ta je velká. OK, no. to je dobrý. První medvěd pro ty, co A ještě se posunem k té no. Antarktidě. Ty jsi to tady párkrát zmínil. Co, hmm. co ty máš tam jakoby v plánu? Nebo ty jsi, jaký byl tvůj výlet na Antarktidu? Já jsem vždycky. Vždycky jsem snil, jakoby. O Antarktidě hodně asi, a pak o Himalájích, hmm. který úplně nevyšel tím, že ten Nepál byl. Hmm že z toho Nepálu jsem musel utéct po tom zemětřesení. A jak už jsem říkal několikrát, tak já prostě posílám maily. To znamená, že hned první rok, co jsem přijel na Svalbard, tak jsem byl otravný. Tohle je třeba lední medvěd v přirozeném v mm, prostoru mm. hodně. A jakmile jsem přijel na Svalbard, tak hned první sezonu jsem žádal o práci na Antarktidě, druhou sezonu jsem žádal o práci na Antarktidě a prostě to vyšlo. Byl jsem tak otravný, že jsem vlastně tu práci dostal a dostal jsem tam práci historika a expedičního guida. To znamená, že jsem se staral, že jsem se staral o lidi a zároveň jsem měl v angličtině přednášky jako v, takovém velkém sále, mm -hmm. řekněme divadle nebo něčem takovým. A o skvělý je to, je to něco neskutečného, a hlavně vidět, vidět ty zvířata v tom jejich přirozeném prostředí a samozřejmě jo, byl jsem tam na malý zaoceánský lodi, takže, protože mám rád slovo kontext, tak samozřejmě to není úplně čistý, ale... Myslíš z pohledu ekologie? Jo, jsi... z pohledu ekologie, jako by Greta by, by mě nepochválila, ale myslím si, že ta firma, pro kterou pracuju tak dělá všechno pro to, aby se nějakým způsobem posunula a děláme hybridní motory, mm. kterými se snažíme dostat trošku dopředu a hlavně je tam, je tam skupina mladých vědců, kteří jsou fakt nadšený a ty věci, které dělají, tak prostě dělají rádi. To znamená, máme, máme, spoustu mikroskopů, a chytáme, chytáme kryl a snažíme se lidem vysvětlit jakoby dopady toho, dopady toho globálního oteplování, který je naprosto jako nevyvratitelný. Ale samozřejmě, když mě někdo bude chtít napadnout a řekne mi, ty mi tady říkáš o globálním oteplování a přitom si jako na velký zaoceánský vodě a přiletěl tam, nebo jako na malý zaoceánský vodě a přiletěl tam letadlem, tak jako by svým způsobem má pravdu. No. Ale bohužel v téhle době tam prostě nedoběhnu a neodplavu to. Žádná Greta tady není, nebo Není, dobrý. A já jí mám zrovna rád, ale, ale tak to je, to se dostali do nějakých politicky nevhodných témat. To je hrozně hezký, když takhle jezdíš těma fjordama, to je třeba březen hmm. a jsou různé struktury toho ledu, je to prostě neu, neuvěřitelný. Pro co mají rádi vzory, což jsem já, což je asi vidět, <laughs> tak pro lidi, co mají rádi vzory, tak tohle je prostě vizuální aktický porno. Prostě my, my jsme letěli s kámošem uh, z Japonska zpátky my jsme letěli kolem hranice Finska a Ruska a když jsme koukali právě dol, tak všude byly kry a to bylo poprvé, co jsem to viděl. To je fakt jako úplně nádherný to vidět takhle jako z, vej, z velké vejšky. Tak. Jo, je to, je to super. Jako když jsem letěl přes Gronsko do Kanady, tak už jsem věděl, že prostě vlastně tohle, tohle je dobrý a když jsi byl teda poprvé na, na sedmém kontinentu, na posledním kontinentu, jaký to byl zážitek? Když jsem byl, no, to je strašný. Protože, <laughs> ne, to je vtip, uh, my jsme dostali při první, při prvním tom našem, tom našem tripu na Antarktidu, abych to ještě upřesnil, já jsem doletěl do Montevidea a z Montevidea jsme vlastně jeli po východním pobřeží Jižní Ameriky, jsme dojeli Až dolů do Patagonie. Potom jsme jeli na Falklandy, a potom jsme jeli poprvé na Antarktidu. A... a docela dlouhá trasa lodi. Jo, tak. jo, jo. To bylo jako kolik týdnů. Tohle, tohle za 11 dní. Jo, ok. Ale pak jsme jeli ještě, ohňová země Antarktida, jsme jeli ještě čtyřikrát, takže já jsem byl nějakých 65 dní na lodi. Hmm, hmm. A... a poprvé, co jsme tam byli, tak jsme chytli ruskou skupinu. Jako nic proti Rusům, ale hmm. jsou velmi teritoriální, kteří s sebou měli největší vlajku v Guinnessově knize rekordů a roztáhli, snažili se roztáhnout na Antarktidě vlajku, která měla 80x240 metrů. Vole. Ta vlajka měla asi 95 kg a oni se prostě hrozně snažili ji roztáhnout na Antarktidě. Já no proto viděli z Marzu, ne? Tio. Já vám to pak ukážu na Instagramu. Je to... A já tam měl, já jako říkám proti ruským občanům nic, ale proti tomu, co se tady dělo od roku 48 hodně a já na to prostě nemohl, a já na to prostě nemoh koukat a my jsme teda nemohli to udělat na Antarktidě, ale nakonec to udělali na jižních Shetlandech, což jsou vlastně ostrovy nejblíž od ohňové země. A já jsem říkal, hlavně mě tam nedávejte. A já jsem tam průvodcoval, výlet na sněžnicích. Hmm. Takže já jsem okolo té obrovské ohyzdné vlajky. A to ještě, uh, Antarktida je místo, který je nenárodní. Hmm. Tam prostě hmm. žádný vojáci nesmí mít zbraně a zároveň je to prostě nenárodní, nenárodní jakoby kontinent. No a oni samozřejmě tam museli ukázat, že... Že, že tam. Ve velký medvěd, že velkému medvědovi nelíná srst, takže já jsem říkal, hlavně mě tam nedávejte, já jsem měl asi čtyři hodiny na sněžnicích a pořád jsem viděl tu ohiznou velkou vlajku. Jo, tohle je sranda. To je dobrý tam, tak ty daj bojská. A co jsi, co jsi tam viděl, já jsem tam tučňáky viděl, tam... Jo, šest druhů tučňáků, belryby kosatky. Vlastně říkáš, že, že, tam hrozně moc No, jasně. <laughs> Ty <Tědy> jsou pěkný. Roghopr, pinguin Omlouvám se, nevím to v češtině. Je to mazák. Je to mazák. Myslím, že tohle, jsou, tohle, jsou, tohle, jsou, Falklandy. Tohle. So. to se ti to nevíze. Zase. počítač. Ale jako tuč nějaký bych tuč nějaký bych podával jako antidepresivum, to je, <laughs> to je prostě strašně dobrý. A když říkáme, když říkáme expediční guide, tak Špinsberky lze brát jako expedičního guida. Hmm. Antarktidu v té formě, v jaký dělám já, nebo v jaký jsem tam byl, tak jako expedičního guida brát nejde. Jsou tam většinou starí lidi starí lidi, a plus minus se o ně člověk stará, je to luxuska, hmm. je tam nahoře výřivka, jíme luxusní hmm. jídlo, prostě děláme pro ně přednášky a spíš je to... Taková je to plavba. Hmm. A to je teda to, co máš teďko v plánu, že budeš nějaký dobu dělat? Já mám strašně rád zvířata v tom přirozeném prostředí a hrozně rád bych je jakoby fotil, hrozně rád bych se stal fotografem, protože já tam byl jako historik a oni, je to jednoduchý, u nás se rekrutuje třeba 50% průvodců na těchto lodích, se rekrutuje ze Špicbergu. Hmm. Protože je to norská firma, a plus minus lidi, co ví, že mám tři roky, tři roky práce s těma psama v té společnosti, ve které jsem pracoval, tak oni jako ví, že ty lidi by měli být, a to nechci, aby to znělo hloupě, ale jako by extrémně schopný, protože když člověk jako jede na lodi a dává přednášku anebo. Veze 8 lidí ve Vánici prostě do habitatu ledního medvěda, tak je to dost velký rozdíl. Hmm. To znamená, že já jsem nedělal plus-minus na pohovoru, když mi řekli, že ví, že, jsou, že jsem z téhle firmy a že jsem tam dva roky, tak mi automaticky řekli, že mě přijímají, hmm. protože to znají. To znamená, já bych hlavně to, co bych chtěl nejvíc, project co nejvíc v světa. A, a na těch lodích, kromě Antarktidy, my jezdíme Aljašku, děláme. Děláme Zemi Františka Josefa na hmm. vlastně na východ od, od hmm. Špicberg. Děláme Grónsko, děláme Island, Patagony, Arktickou Kanadu a plus minus mě ty zámořské objevy v těchto, v těchto oblastích strašně zajímaly. Hmm. A proto, proto jsem způsobem mě to hrozně lákalo a hrozně bych tam chtěl. Hrozně bych tam chtěl fotit ty zvířata a chtěl bych tam být jako fotograf, hmm. protože mě to bavilo. Hmm ale nejradši bych byl s pejskama, ale teď si dám aspoň rok nebo dva pauzu, protože je to strašně, strašně fyzicky náročný. Hmm. Jako to, jak teď říkáš o tom Norsku, tak to asi docela vysvětluje to i s tím, jakoby, jakoby v souvislosti s tou Antarktidou, protože já tuším, že ten mezinárodní pakt je, že nějakých těch kolik 20 zemí nebo kolik se hmm. domluvilo, že si tak jako v úzovkách rozdělí tu Antarktidu, hmm. jo? Antarctic Treaty, no, asi a... 1958, jsem no, myslím. A je tam mezi nimi mají Norsko. A právě když jsi zmiňoval ten kryl, tak teď mi to vlastně jako dává smysl, protože jsou asi jenom tři firmy nebo jenom pár firm mm. na světě, které jsou jakoby, mají takovou tu certifikaci lovit tam ten kryl. Ten kril. A jedna z nich, mně se právě líbilo, že, ta norská, že to mm. dělá norská firma, nevěděl jsem proč, jo. Mm. A to je asi z tohohle toho důvodu. No, že... Jo, my jsme, měli, my jsme měli i Norský polární institut jakoby na palubě, kde jsme vlastně předváděli, jak jak ty plavby děláme mm. a co je úplně nejabsurdnější, když, jestli se můžeme kouknout na tuhle mapu, tak vlastně ta firma Hurtigruten, což je jakoby rychlá cesta se to jmenuje, to je jedna, jedna z největších norských cestovek, mm. tak byla založena vlastně v roce 1893, aby byla schopná zásobovat přístavy v Norsku, kterých je 28 mm. a nebyly tam silnice. Takže v roce 1893 ta firma byla založena. V roce 1896, takže tři roky potom, za, co začala fungovat, tak převezli prefabrikovaný hotel na Špicberky a ustanovili výletní, výletní plavbu na Špicberky. To okay. je ab, absurdista. Mm. Jako když si vemeš ty podmínky, jaký tam jsou, to, co tam děje. Mm. Tak od roku 1896 oni vlastně začali plavit takzvanou sportovní cestu a Fritztof Nansen, což je předchůdce Amuncena, tak vlastně jeho kormidelník to prostě. Ty založíš biznis, aby si něco dělal, začne ti to fungovat. Hmm. A ty vymyslíš prostě nejabsurdnější prostě věc, kterou můžeš dělat. A víš proč to budeš dělat? Budeš to dělat, protože jsi nor. A to já se nesnažím je nějak glorifikovat nebo dělat z nich něco, ale oni jsou fakt v objevitelé. A... a třeba Jižní pól byl objevený kvůli tomu, že Amundsen byl dost chytrý, aby si sebou vzal pomocníky. Hmm. A to byly ty grónský psy, ty, se kterými já jsem pracoval. A Britové, tam byl vlastně Scott a Shackleton, tak ty se na jižní pol vlastně nedokázali dostat, protože oni nedokázali prostě si poradit s těma pejskama. Ty psy je neposlouchali. Oni mysleli, že je takhle postaví do řady a že ty psy běží. Hmm. Ne, vůbec. A Amundsen vzal ty grónský psy, když si to jenom vemeš, jakoby z Grónska, dotáhnu je vě do Osla, ale vlastně norskýmu královi řekl a vzal si peníze, že pojede na severní pol. Mm. Ale ten byl dobitej, takže on se rozhodl, že pojede na jižní pol. Takže on vzal ty hůňatý, jako máte maujího vy, obdobnej ty psa, vzal je na palubu a devět měsíců s ním jel na jižní pol. To znamená, že přes rovník, to znamená přes tropy a všechno. Měl 99 psů, když dojeli do Rosova moře, na Antarktidě, na 78 jich, tak z 99 psů měl 119, který mohli tahat. S tím, s tím psem to neudělal nic. Oni prostě, to je tak odolný pes, který prostě to dal na té lodi 8 měsíců a prakticky hned začal tahat a to je i důvod, proč se jakoby Amundsen dostal na jižní pol, protože on prostě vyrazil s 52 psama a Dojelo jich, do, zpátky se jich dostalo 11, ale to je standard, jak prostě, jak prostě ty Inuiti se chovali k těm psům a ten Amundsen to okopíroval. A ty Norové byli vždycky objevitele a mně se to hrozně na té na firmě i na těch videch se mi to líbí, My to mají rádi. To je zajímavý, že jsem nevěděl. Hmm. Ale tak jako ty Norové jsou v tom jako, jak říkáš, no. Jako uměli pochytit to, co dělají ty, ty původní kultury jo, jo. A, a využít toho. Věděl, kudy tak... běží zajíc, <laughs> jak říká Dominik. <laughs> <laughs> tak jo, máme tam ještě něco, ty jo, nějaké fotky, nebo něco zajímavého. Já bych tady z těch témat, co tady jsem měl poznámky, tak jsme pravili úplně všechno. Já myslím, že je to dobrý. Ale... Ducharská, story. Jo. ducharská story. Máš jako ducharsko? ducharskou... Povídej. Absurdní. Ale je to úplná blbost. Okay. Máme, máme dvě postavy. Můj otec, který nikdy nevěřil na nic, co je mezi, nebí, mezi nebem a zemí. Mm -hmm. Moje matka, která věří ve v, prakticky všemu. Jako prostě je tam něco, jsou tady duchové... Klasický setup. Klasický, setup. Klasický setup. A první, co se stalo tak moje máma začala dělat keramiku někdy před pěti lety nebo takhle a měla takový dva andílky nad dva andílky nad dveřma. Tak když tam byl můj otec, což je největší demagog a popírač všeho mezi nebem a zemí, tak ten, i on teda říká, že ten anděl prostě z té zdi, jeden z těch dvou, prostě vylítnul třeba tři metry. Jako pryč a rozflákal se. Den potom, máme takovou speciální, speciální poličku. Tak z ní prostě se skákal hrnek. Takže matka zase předci, duchové, všechno se tady děje. A během toho my jsme se vrátili, vlastně s mojí Eliškou jsme se vrátili z Malty, což je jako fantastická historie, že jsem guidoval fakt ty a na tak, ty největší zimou by byla na Maltě. To je <laughs> strašný. Nejezděte, nejezděte na Maltu v lednu. Jsou to kamenný doby bez topení a fouká tam a je tam hrozná zima. Hmm. A my jsme se vrátili z Malty a já, jak nikde nebydlím, plus minus, tak jsem jim prostě lípnul magnet na topení, protože prostě je mi to jedno. Lidi mají jakoby... Moje máma má přehled vo všem a všechno dává na správný místa. Mně je to úplně jedno, přehled nemám a dávám věci kam chci. Tak jsem jí prostě dal ten maltéský domek, co jsem si koupil jako magnet na letišti, hmm. tak jsem jí ho prostě lípnul, hmm. lípnul na topení. No a to bylo, a pak jsem odjel a to bylo během toho týdne, kdy lítali andělové a padaly hrnky a moje matka najednou zjistila, že tam prostě někdo dal magnet. A tam nebylo Malta, to byl prostě maltéský domek, bez názvu. Hmm. Říkal, no tady jsou duchové. A normálně chudáka mýho otce donutila, omlouvám se mami a tati, normálně mýho otce donutila vzít kudlu velkou a jít na toho ducha do sklepa. A mě to strašně mrzí, že jsem tam neměl kameru. Protože mě když to, někdyž to říká, no tak, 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 oni nám se je magnety, koukej. A a pojď. A normálně, normálně můj otec, což je, což je, jeden z nejracionálnějších lidí a máme jakoby velký barák a jeden z nejracionálnějších lidí, který prostě znám. Tak ho ta šílená matka, která tomu věří. A ty, ale ty, ta keramika fakt vylítla. Neptejte, neptejte, se mě proč. Tak ho fakt donutila, že šel do toho sklepa s tou kudlou. A já si říkám, a co jsi tam šel? Ty jsi šel probodnou ducha, co vám dávám magnety na topení. <laughs> což, je, což, je, úplně totální, hmm. totální absurdní <laughs> jako od začátku. Šel tam, no. A to je to fakt chlap, je to inženýr. <laughs> Hoď, kde ti lidi najdou? Já asi stejně, jako jsem tě našel poprvé já, a to bylo na Instagramu, kde jsem hmm. viděl ty krásné fotky jo. a ty zvířátka a, asi jo. a, a ty pejsky a všechno. Jan Hvízdal. Jan Hvízdal na Instagramu. Máš je webovou stránku, tu máš jo, v biopopisku, koukám. To je v biopopisku. A teď jsou tam docela hezký. Há, no, ty Hinek Hampl yeah. mi za mnou přijel na Špicberky, který ho bych chtěl pozdravit. A je to strašně šikovný kluk. Tak mi natočil video, který je pro mě důležitý. Mm -hmm. Ani ne kvůli tomu, jak vypadá a jak je dobrý, ale je to pro mě strašně hezká vzpomínka, kterou budu mít do konce života na ty Pejsky. To je super. A ještě vlastně. Zdravíme Hamplíka, jo, kolega. Jo. Lavin říkal, že nestojí za nic, no tak já jsem říkal, že to nebylo tak dobrý. on fotí sračku, co si může povídat? <laughs> co si byl... On je bloger víc, on byl strašně naštvaný, když jsem mu pořád říkal, když jsem ho představoval. A this is Hinek, He's from Czech Republic and he's very famous wedding photographer and blogger. <laughs> Počkej, cože? Říkal jsem, tohle je z České republiky a je to hrozně známý svatební fotograf a blogger. <laughs> to, strašně štvalo. Ale možná ještě jsem chtěl říct, plánujeme teďka, co bychom vlastně chtěli dělat do budoucna. Hmm. Tak jsem se sešel s klukama. Já když, když něco chci dělat, pro mě většinou není hranice to, že nikoho neznám. A tak tam byl Hinek Hampl, který mi jednou napsal na Facebooku, já bych rád přijel na Špicberky. A já říkám, můžeš spát na zemi? On říká jo. No tak přijeď a buknu si letenky. Hmm. To samý Michal Balada, skvělý fotograf, se kterým teďka budu spolupracovat, Krásné fotky, landscape. A to samý kamarádi, kteří mají firmu, která se jmenuje Dekonta, je jedno, všichni spali u mě na zemi, a pro mě to spaní, jako já jsem každý, kdo mi řekne, chtěl bych za tebou přijet, tak já, když ho neznám, tak řeknu, přijeď. Nevadí ti, že budeš spát na zemi? A kdyby ten člověk řekl, no já nevím, tak řeknu, no tak dobrý, tak ono asi bude pršet, tak to nech. Ale ale když ten člověk jakoby, řekne, jo já přijedu, tak v tu chvíli pro mě není hranice, mm. že prostě někoho neznám. Já si myslím, že lidi jsou, jakoby dobrý. No. A stejně tak já prostě jsem se nějak dostal na Separation Films, který dělají pro Red Bull a pro ČT, a jsou to strašně šikovní kluci tady stroje. A tak jsem jim napsal, že bych chtěl udělat nějaký seriál, blablabla, bla, bla. A najednou během týdne jsme dali obrovský brainstorming a se Stanley Adámkem, s Michalem Nedbalem. A vlastně jsme zjistili, že chceme žádovat nějaký grant a chtěli bychom, chtěli jsme natočit nějakou dokumentárně dramatickou sérii. Mm -hmm kde vlastně celý můj život je plus mínus o utíkání od té moderní společnosti a nějakým způsobem vyzývání sám sebe jako k tomu, aby si dělal, co by tě ani nenapadlo, že můžeš dělat a co vidíš jenom v televizi. Hmm. A my bychom svým způsobem pro mě už ne, že by to nebyla výzva, ale už jsem na to jakoby zvyklej. Takže jsme teďka požádali o grant na dokumentárně dramatickou sérii, která by byla z takovýchhle extrémních destinací. Takže Špicberti, Mongolsko, Gronsko hmm. a možná Jakutsko, Sibiř. A vždycky bychom to ladili třeba tím, že by tam byl člověk, který o něčem takovým uvažuje, ale pořád je v tom kanclu. Hmm. A my bychom ho konfrontovali s tou divokou přírodou a konfrontovali bychom ho s tím životem v těch podmínkách. Hmm. A samozřejmě tyhle arktický a antarktický, jakoby destinace, tak je to vizuální porno, je to prostě, je to prostě strašně krásný. Tohle je Lemer Channel, když tu fotku rozklikneš, nebo všechny ty tři landscapy, nebo čtyři. Ty, jo, a, teď jsem, a teď jsem si vzpomněl na video, který jsem ti chtěl ukázat, ještě než jsme začali natáčet. A teď už to asi nedáme. Až si ukážu po natáčení. Tak já se na to podívám. <laughs> a to video, který jsme tady pouštili na začátku, to je to video, o kterém jste si mluvil? Jo, okay. na, IGTV, na Instagramoví televizi. Máme to video, a je to co na pro mě YouTubeu dělal na a je to i na YouTube. Jo, okay. Okay. A kdyby někdo měl to, kdybyste někdo měl nějaké otázky, a to je další věc, to je další věc, o který jsem vlastně nemluvil, tak já jsem jednou psal, když jsem vlastně byl u těch sámů, u těch laponců, mm -hmm. tak jsem jednou dával na jednu skupinu traveling is for free, spirit is the currency, mm -hmm. něco jako, že cestování je zadarmo, a že to tvoje nadšení, ten duch, je prostě ta měna, kterou platíš. Tak vlastně, kdybyste měli nějaké otázky, Zéland, Kanada, Evropa, Norsko, Špicberky, tak se k můžete ptát. A pokud vás to v té kanceláři fakt jako sere, tak s tím něco udělejte. Já to říkám vždycky, protože já tam nemůžu být. Hmm. To je možná nejlepší poselství. Jo, a pokud vás to tam baví, tak s tím ale nic nedělejte, buďte spokojený. To jako není o tom, že každý musí. Každý by měl dělat to, co baví. Jo, že? přesně tak. Tak a... jako umím si představit, že jsou taky lidi, kteří se na to podívají, řeknou si, že to je nádherný, ale že by jako asi nechtěli v té žim, zimě a ve tmě žít. Jo, ono to a... bolí jako. Ono to, to není jako lehká. Jako... <laughs> ono je udělat takovouhle fotku bolí, protože strašně mrznou ruce. A... Ono to zní romanticky, jo. Že jo. ale jako ta realita je samozřejmě těžká a pokud vás baví, já nevím, že jo, prostě Nevím, sluníčko. Jo, jo, tak, nebo tak, prostě to chápí, podneví, jo, tak to Tak, prostě, tak do Tajska, že nebo já nevím, buďte tady, jestli na dovolení, to je v pořádku. Hlavně nevolte komunisty. Jo, tak to, na tom se skvělně. Ježíš, uděláme ten komunistický speciál? Asi jo, <laughs> ale nevím s kým, ale. Já mám už typ. Pan tak Filip? No, Počkej, myslíš, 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 myslíš že agenta Farmera nebo jak to ne? Přesně tak. S Burešem by to tady mohli natáčet, hele. Hmm. Politický no. přesah není. Komu už se nevolte. Komu už se nevolte, SPD taky ne. SPD taky ne, a i to se povede na Spitsbergy. Já, já jako o tom, já už jsme to zvažovali hmm. už předtím hodně a vždycky nás tak jako odrazovalo, prostě Jo, že to je prostě trošku složitější, že to je trošku volavel hmm. veš, než, než hmm. Island nebo Fiery, než Norsk. Já vám to připravím, nebojte. jak to vymyslím. My, ta my to tam máme dobře. To mám teda nastavenou jako poslední kontinent pro sebe, jo. takže hmm. já potřebuji ještě Nějaké, Jižní je Ameriku a hned to, potom... Je to... To jde spojit. No právě, to se mi na tom A co jsem koukal, tak hodně lidí dělá to, že tam... Že tam někde z Argentiny letí letadlem, teda tam mm. přestanu, nevím, jak to probíhá, mm. ale přijde mi to tou lodí, mi přijde jako zajímavější. Jo, tak ono Dejk jako jakoby Dejkovou úžinu si chceš prožít. Mm. To je jako skvělý. Mm. On zahvízdal všude na sociálních sítích. Já jo. na sociálních sítích, najdete. A děkujeme, že jsi přišel. Já Bylo jsem skvělý. Moc vrát, že jsem tady byl. Moc díky. Mějte se hezky. Měj se. Čus. Tak čávaj, se daří. Čauko. Čau. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam a nebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako Broadcast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, a to zákulisní info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.